Přátelé, vítám vás dneska některé už podruhé. Měli jsme takový trošku technický problémy, potřeboval jsem přesunout Lana Wakea na první komp, kde ho budeme i streamovat, i hrát zároveň. Protože mají to tam nějak zvláštně vyřešené, že jsou v grafice zapojený prostě víc kabelů nebo víc monitorů, tak to tam trošku blbne. Nicméně, to vůbec nevadí, vyřešil jsem to jako vždy, přátelé, protože tady tu hororovou akci chci s váma zahrát. Venku se nám pomalu stmívá. Čaj mám připravený, SMSky pod dekou, ready to play. Takže udějte si pohodlí a jdeme na to. Tak jako vždy, přátelé. Tak, předtím než začneme, tak si pojďme trošku jenom popovídat o tom, jak na tom ta hra je. Tohle je druhý díl. První díl nám vyšel vlastně před 13 lety, hra Alan Wake. Někteří z vás by nemuseli znát ten příběh, tak vám ho tu v rychlosti připomenu. A tak vám jakoby shrnu, co se dělo v tom prvním díle. O čem vůbec Alan Wake je? Alan Wake je spisovatel, který má v prvním díle krizi. Neví, co má psát, a tak se rozhodne s ženou vyrazit do Bright Falls, což je město, které je ve Washingtonu, takový městečko v přírodě. Tam se vlastně ubytujou na takový chatce, která je uprostřed jezera, a tam se jim to všechno zkomplikuje. Alanovi unesou ženu, Alan se dozví, že to jezero tam má v sobě určitou temnotu, která je schopná proměňovat věci, které jsou třeba napsané v knížkách, v realitu. Zůstane v tom městě, bude hledat tu svoji ženu. Obyvatelé těch Bright Falls jsou najednou, ne úplně všichni, ale většina je pohlcená temnotou, takže jsou z nich takový prostě agresivní jedinci. A Alan se snaží najít zpátky svoji ženu. Zajede ho tam vyšetřovat postupem času agent FBI, který se jmenuje Nightingale, na kterýho narazíme tady v té hře. Spolupracuje tam s různýma lidma a snaží se z té situace nějak dostat. On potom zjistí, že v té chatce už byl vlastně jednou jeden spisovatel s jeho ženou, který tam umřeli. Ten spisovatel se jmenoval... Já jsem si to zjišťoval, když jsem byl v autě teďkon, a samozřejmě jsem to zapomněl. To znamená, že Adam zjistí, že už tam jeden spisovatel byl, který tam zjistil taky tu samou věc, že v tom jezeru je temnota, že tam prostě je nějaká temná síla, která to tam ovlivňuje, a zkoušel napsat nějaký způsob, kde by se oba s ženou zachránili. Ale nevyvážil to ten příběh, takže tam oba dva umřeli. On tam napsal vlastně to, že tam vznikla erupce sopečná na tom místě, kde je to jezero. No a Alan Wake teda, když zjistil, že je na tom samém místě, kde už byl před ním nějaký spisovatel, který tam zažil tady ty věci, tak se pouštěl z té jeho chyby a chtěl zachránit aspoň tu svoji ženu. Takže sepsal konec, kde vlastně se jeho žena dostane pryč z té temnoty, z toho jezera, z toho zajetí, ale vymění si místo s ní, takže tam místo ní šel Alan. To znamená, že tady v ten moment my víme to, že Alan Wake byl před 13 lety ve městě Bright Falls. Ztratila se mu tam žena a potom zmizel on. S tím, že jeho žena se vrátila zpátky. Takže jsem vám chtěl jenom takhle úplně v rychlosti, jenom tak připomenout, o čem byl první díl, abyste byli trošku v obraze. No a teď už se do toho budeme pustit. Můžeme si ukázat, na jaký to budeme hrát obtížení, přátelé, na jaký to budeme hrát nastavení. Máme 4K rozlišení, render 2K, DLSO a jinak všechno na max. Ray tracing je vyplay, protože bohužel je tu zase udělaný ten ray tracing, takže pokud nemáte ty nejnovější grafiky, tak nemá cenu to zapínat, protože to veme strašně moc FPSek a já třeba osobně si to radši prostě zahraju ve 4K na nejvyšší detaily. Jak už jsem vám říkal, dneska už jsem to jednou streamoval, ale byly tam taky technické problémy tím, takže to teď začneme kvůli tomu znovu, ale my jsme byli na začátku, takže to nevadí. Ale chci říct to, že jsem dneska vychytával, jak je ten obraz světlej, jak jsou tam ty barvy, a podařilo se mi to nastavit víceméně skoro tak, jako to je v HDR-ku. Takže bude ten obraz, jako je to víceméně v HDR. Což je dobrá zpráva. Tak jo, takhle asi všechno. Ještě bych měl říct, že toho Alana Wakea jedničku jsem nedohrál, protože si mě tenkrát ta hra neudržela. Přišlo mi to takový jakoby už od půlky nudný a to story pro mě nebylo dost zajímavý. Takže doufám, že ta dvojka bude zajímavější a že budeme schopni se do toho dostat mnohem víc. A už z toho začátku to vypadá, že by to tak mohlo být. Takže tak, ještě měl potom Alan Wake trošku takový spojení s Remedy v datadisku, ale tam to nebylo jakoby nic, co bych vám chtěl vysvětlit, bylo to tam takový komplikovaný, i takový divný, to si myslím, že nám když tak vysvětlí v té hře sami. Takže tak,
Jsme připraveni, přátelé, všichni. Budeme to rád na těžkou obtížnost. I když jsem slyšel, že jsou tam ty souboje celkem těžký, tak to nevadí. My si s tím nějak poradíme. Navíc ta hra by měla mít kolem 20 hodin, tak si to aspoň trošku natáhneme. A budeme si to moc užít trošku déle. Tak jo, napadá vás ještě něco, přátelé? Všechny vás tu vítám ještě jednou. Zopakovali jsme si příběh Alan Wake 1. Ukázali jsme si nastavení. Já myslím, že můžeme jít na to. Ještě si pojďme říct s překladama. Na tu hru bohužel nemáme češtinu. Žádná čeština není ani zatím, že by se dělala. Já se s vámi kouknu. Ale když jsem se díval dneska přes den, tak tam nebylo nic, žádná zpráva o tom, že by na to někdo dělal češtinu. Tak jsem tady lupnul ještě na Google, jestli se neukázala třeba od Skví nebo od někoho, ale bohužel, češtinu nemáme. Tím pádem, přátelé, já nám budu překládat ty hlavní věci, nebudu překládat úplně každou větu, kterou tam řeknou, ale že byste si to fakt jako přáli a že by vás to napsalo víc. Ale budu nám překládat samozřejmě ty hlavní věci, budu nám překládat ty případy, budu překládat to, co ty postavy říkají, abyste rozuměli samozřejmě tomu hlavnímu story a o co tam jde. Tak, doufám, že máte všichni čas, že máte všechno udělané, přátelé, a můžeme se jít společně vnořit do příběhu druhého Alana Wakea. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. To vypadalo, když měl ten Alan za sebou krev a že mu to světlo propalovalo čelo, viděli jste to? To bylo totiž podobný, jak v jedničce umřel záporák. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Kdyby třeba hra moc řvala, tak si řekněte. Nebo kdybyste chtěli přidat můj hlas, víc na hlas. My jsme teď u toho jezera, přátelé, v Bright Falls. Máme ten ostrůvek, tak tam byla ta chata, kde byl Alan Wake v té první hře, jestli se nepletu. Nebo tady někdy na tom jezeře byla ta chata, kde byl. A teď z toho jezera vylez nějaký borec. My se za chvilku dozvíme, kdo to je. Já jsem si ji zjistil, kdo to pořádně je, abych vám mohl dávat nějaký kontext k tomu. A když jsem to dneska streamoval poprvé na tom druhém kompu, v tom 2K, tak musím říct, že ten rozdíl je obrovský. Mezi 2K a 4K, obrovský. Já bych fakt vždycky asi ten ray tracing radši vyměnil za vyšší rozlišení. Týpka si prohýdnout nemůžeme, protože on se nám hned otočí.
God. Mně se ten jejich začátek hrozně líbí, co to mají udělaný. To je dobrý nápad. Úplně to na mě mělo i trošku Death Stranding vibe, jak jsme vylezli na té pláži. Já už jsem tu scénu viděl a stejně jsem se leknul znova, ty vole. Tyjo, na začátku hrajeme za takovýhle chudáka, co? Ty úplně měl lítoborce. Dokážete si představit, že byste se probrali tak, že vylezete z nějakého jezera. Nahý, vole, uprostřed lesu. Já nevím, proč v některých hrách dělají tady ten mlíkovej déšť. Ten se mi nikdy nelíbil. Takhle to nikdy v reálu nevypadá, že jo? To vypadá, kdyby pršelo mlíko. Ty jdou po nás, chlapci. Běž! Oni řekli, že oni jsou kult stromu a že dávají pozor na, že dohlíží na noc. A vyřešili ty samý lidi, kterými jsme viděli, jak na nás svítili tou baterkou.
Hey, kiddo. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. Tady vidíme naší první hratelnou postavu Ságu a jeho kolegu, který vám může někoho připomínat. Podobou sama Lajka a hlasem Maxe Payna. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Když si říkal, že je rád, že jsme s ním na tomhle případu a že bychom se měli ujmout velení a brát jeho jako takovou podporu jenom. Nothing that would cheer anyone up. Here we are, Cauldron Lake. Time to get to work. My jsme sem byli zavolaný kvůli několika vraždám, které se tady dějou v okolí. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Saga říkala, že tady měl být zástupce, který nás měl dovést tomu případu. Že tu vidí auto, ale žádnýho zástupce. Koukneme se na tu mapku. Worth memorizing before we get swallowed up by the trees. Já mám hroznou radost, že tu máme jako toho parťáka, toho samého herce, který namluvil Maxe Payna. Protože jak má ještě podobu sama Lajka, tak máte pocit, jak když máte prostě za parťáka mladýho Max Payna. Předtím, než se mu staly ty všechny hrozný věci. To je super. Hey, over here. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson, I'll be leading this case. Říkáme mu, že my povedeme ten případ. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that Tohle je ten zástupce. Slyšíme ve vysílačce, jak ten se ptá, kdy přijedou ty divný, ty postranní federálové. Down at crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Tak řekneme, že chceme nějaký info, briefing. What can you tell us about the crime scene? I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, inside. Říká nám o orgánech, které byly vyjmutý z té oběti. Okay. Nějaký svědci? Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. Jediný svědci, který vlastně vyrušili, tak že je vzali zpátky do města. To byli ty nejspíš turisti.
lidi, kteří nepatří do toho města. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell him I'm here waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Tak teď se jdeme podívat na myšlenkový palác. The mind place. Sága tohle místo má jako, že jsme uvnitř její hlavy, kde si můžeme srovnávat různé důkazy, promýšlet si to a tak dále. Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. The facts are on the board. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. Tak, tady máme info o tom případu, na který nás tam zavolali. Cauldron Lake Murders. Vraždy ohledně toho jezera Cauldron. Tak jo, přátelé. Tady máme zatím ukázaný oběti. To znamená, že tady s tím čtvrtým, to je čtvrtá vražda. Všechny oběti se pohřešují od roku 2010. Nebo všechny oběti byly nahlášený, jakože se ztratili v roce 2010. Nemají žádný jiný společný prvky. Ted Lane je zubař. Měl bodná zranění, byl nateklej a měl odřeniny na zápěstích. Wendy Davisová je učitelka, taky nateklý tělo a obrovská rána na hrudníku. Percy Wolf je vlastník obchodu. Taky odřeniny, bylo mu vymutý srdce a měl na sobě zvláštní tetování, které byly udělané po tom, co ho zabili. Vražedná metoda. V těch vraždách jsou malý rozdíly. To, že jsou ty těla nateklý, je jenom u některých. Ale nezpůsobilo to jejich smrt. Tu smrt vždycky způsobilo to trauma na tom hrudníku. Sága tady nejspíš zmiňuje to, že byly ty těla vystavené té vodě až po tom, co byly zabitý. Tady vidíme nějaké fotky těch odřeninách na nohách. Tady máme hlubokou ránu na tom hrudníku. A pak jsou všechny těla nateklý. Radku, díky za saba. Tak a tady máme profil vraha. Zatím máme jenom stopy, tady ty stopy. První je, že jim dělá ty tetování na ty těla. Druhá, nebo to spíš fakta. Druhý fakt je, že ty oběti nemají spolu absolutně nic společného. A taky tu máme třetí fakt, že ty zranění toho hrudníku spíš připomínají řezničinu zvířat. Jo, když třeba pitváte zvířata, nebo když prostě z nich chcete něco vyndat, když chcete třeba vařit. Takže to jsou informace o našem případu. Jo, jenom pro zopakování, tady ta kancel má představovat ságy mysl. Kde ona se může různý věci ohledně těch případů promýšlet. Jo, a píšou nám tady, že to, že budeme v Mind Palace, že budeme přemýšlet, že to tu hru nestopne, takže si máme dávat bacha na hrozby, co budou v okolí. Parťákovi se nelíbí ta příroda. Tak běžíme, ať jsme tam ještě dneska. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Saga se ptala Caseyho, proč jí svěřil to velení, a Casey řekl, že je nejzkušenější z těch detektivů mezi nima a že prostě
On by byl jenom přítěž. Tady máme nějaké články. Co to je? Chaos u Cauldron Lake. Jo, nic důležitého, nic spjatého s vraždou. OK. Má krásnou atmosféru ta hra. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. Whoa. Mirror pick. Okay. Tak popoběhneme, pojď Casey. Ať jsme tam ještě dneska. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Saga říkala, že to není tak špatný město, kde Damn. může být člověk zavražděný. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Teď se baví o tom, že jestli ty místní dali přes to tělo třeba aspoň nějakou plachtu nebo něco, aby to nezničilo důkazy. A když si říkal, že jestli jo, takže kupuje kafe. Hey! Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. So, FBI, huh? That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? He's joking. Let's just see this body, shall we? Shall we? Now this is the scene of the crime. We found him on the table. And we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay. Let's start by examining our guest of honor. Jestli říkal žádná Does plachta, this že fit mu the dlužíme MO of the kafe. previous murders? Body is positioned on the table. Ritualistic. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Saga říkala, že se objevilo nový tělo hned, co dorazili do toho města. Protože oni je zavolali kvůli těm 3 předchozím vraždám. A jen co přijeli, tak to je 4. Tak, tady nám vysvětluji, jak se skládají k sobě ty fotky, jak ty důkazy. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Odření na zápěstích. Incise stab wound. Chest cut open. Heart removed. Hrudní trauma, vyjmuté srdce. To srdce to zůstalo, nejspíš proto, jak je Killer vyrušili. left the heart right next to the body. Tak, tady nám psali, že si můžeme pokládat ty fotky na ty otázky, tím, že se nám to takhle spojuje. Heart removed from chest. Strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders.
Saga se baví o tom, že to rozhodně se shoduje s těma předchozíma vraždama, že to má ten společný vzorec. This makes 4 murders that we know about. A potvrzuje, že jsou zatím teda 4 vraždy, o kterých ví. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here. Multiple people were here. Multiple killers? Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Stojan na kamerku převrhnutý. Someone was drinking beer. A chladáček. They spent time here, waiting. To znamená, že máme potvrzený, že to bylo víc lidí, ne jeden. Přiřadíme fotky. Footprints indicating multiple killers. Quite the party. Tak, zeptáme se, jestli identifikovali tu oběť. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. On říká, že se jmenuje Nightingale a že přišel do toho města před 13 lety. Until now. Nightingale. A Nightingale, přátelé, byl ten agent, který vyšetřoval Alana Wakea v tom prvním díle. Protože on si myslel, že za tím vším, co se tam děje v tom městečku, stojí hlavně Alan, že jakoby on ten špatný. Takže Nightingale byl agent, který vyšetřoval našeho Alana Wakea v prvním díle. OK. Proto oni říkají, že je to před 13 lety, že se tady objevil. Robert Nightingale? Je zvláštní, že na 13 let potom zmizel a teď vylez z jezera, co? Brothers in arms. Oh, and sisters. Zeptáme se Caseyho, jestli ho znal. So you knew our victim. Nebo jak to, že ho znal? Didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to Ptáme se, co se stalo s tím Nightingalem, co ho FBI propustila. Casey říká, že chlastal, že byl paranoidní, že prej honil nějaký duchy a ztratil se, než se ukázal tady. No happy ending. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Saga říkala, že je zvláštní, že všechny ty oběty jsou prostě z toho roku 2010. For now at least. A že se tu muselo stát něco, Not sure. co to město chce zapomenout. Need to think about Dodal it. Casey. A když jsem to poprvé streamoval, tak jsme došli sem někam. A já jsem pak zmiňoval, že si myslím, že začali lézt z toho jezera, nebo že to vydalo toho Nightingale, protože ty kultisti museli něco udělat. I had to review the clues. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Tak tady jsme předtím našli. Bedínku. Ty otevřem. A creepy twig sculpture? Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing. Tady se najdeme důkazy vevnitřného otevření, tam jsou takový 3 symboly. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. Tam bylo napsáno v tom dopise, že si máme umýt kuře.
Že si máme umýt ruce, vzít kuře z ledničky a odpočinout si. Že si máme umýt kuře, vole. Tady je napsaná nějaká konspirace o tom, že ty lidi, co tu bydleli, tak jim bylo jasný, že pod tou hladinou toho jezera něco je. Ale oni moc neuvažovali nad nějakým nadpřirozenýma jakoby silama, ale spíš si to tu představuje jako nějaký přístroj. Tady mají i nášrtky. To je tu popsaný. A říkali, že ty lidi, kteří jsou na tom ostrovku, mají tlačítko k tomu spuštění. Tím asi myslí ten klikr toho Alan Wakea z jedničky. Tak, nic víc tady není. Tak si otevřem bednu. Tady je napsáno, že se nemáme brát nic, pokud nepatříme ke stromům, k tomu kultu. To my si vememe, když nepatříme. Tak, tady musíme předložit ty nové fotky. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Mě by strašně zajímalo, co se 13 let s těma jako lidma děje. A ten zůstal naživu, že to jezero vyplivlo po 13 letech. Na tom to asi bude, no. Jo, počkej, vlastně sem to musíme dávat. Kde je napsáno, jestli to bylo promyšlené nebo spontánní. Díky tady těm dvou fotkám, díky těm důkazům víme, že to bylo promyšlený, naplánovaný. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Jsem resetnu druhý komp, tak vás chvilku neuvidím. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Sága říkala, že se musí dostat do hlavy té oběti. Že musí myslet na to, na co mysleli oni. Aby mohla spustit další dedukci, intuici. Už vás vidím. Tak, jenom sekundu. Nastavím, ať se mi komp nahází do úsporáků. Tak, to bychom měli. Mám tu někoho, kdo se už díval dneska přes den, když jsem to streamoval poprvé? No, ještě furt den, ještě se nám nesetmělo. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Sága přemýšlí, jak skončil tady, když byl pohřešovaný 13 let. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Nightingale řekl, že
on je tam taky, v tom jezeře. A že do jezera nemůžete vstoupit, dokud to on nesvolí. Jestli nemyslí Alana. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. OK. To je strašně zajímavý důkaz, když vole se oběť vynoří z jezera, ty vole, naživu. Tak, v goalech máme, že máme zkontrolovat Lakeshore. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Tak a ještě jenom jedna úprava. Ta hra je pěkně krásně ostrá, tak já si v control panelu tu ostrost trošku sundám. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, I'll just wait here. Tak a my jdeme teda k Lakeshore. Ale ještě asi něco u tohohle máme. Nebo ne? Ne, už jdeme k Lakeshore. Jdeme kouknout na pobřeží. I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. Vyčhat, jo? Sága teď jenom shrnovala to, co jsme zjistili. A Casey přemýšlel, co tady ten týpek mohl dělat jako nahej tady v tom ročním období. Což Sága samozřejmě také ještě neví, říkala. Tady žila čarodějnice Cauldron Lake. A máme rád bacha, protože její duch by mohl pořád strašit tohle místo, jasně, jasně. Jsem myslel, že to bude třeba něco na sebrání, ale nic. Možná později. Tady jsou rozházené ještě nějaké věci. Jo, to je deník, ale jenom nějakých teenagerů. Ten týpek píše, jak ještě neřekne nějakýho, cože jí má rád. Nic important.
Jsou baterky, jo? Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Manuskript fragment, jo, jsme si sebrali. OK. To je něco na sbírání, dobře. Can be used to upgrade weapons in the mine place. Jo, tak to je na upgrade, jo. Autofire. Zásobník o 50%. Když dáme 2 headshoty, tak... tak stanneme nemáka, že ho jakoby omráčíme. Čekaj, já mám 1? Jo, takhle. Kurva, jo, takhle. My musíme sebrat 12 nebo 8, jo, takhle, jasný. OK. Tak, jdeme zpátky za kolegou. Good to see you still in one piece, Anderson. Forest can be a dangerous place. I'll look around. See you in a bit. Take your time. Can't go any further. Water's too deep. OK, jsem chtěl kouknout, aby tu taky nebylo něco schovaného. A witch with no heart. A strange echo of owl murder. Jo, no. Čarodějnice, co nemá srdce. Lost, Anderson. Jo, tak to je jenom napsaný, že prostě to je příběh o nějaký čarodějnici, kterou obvinili z toho, že někoho prostě očarovala. A oni šli utopit do jezera. Ona se pak vrátila. Zabila šerifa, utopila ho v jezeře. A vzala mu srdce, který dala do krabičky. Díky tomu si ho potom mohla vyvolávat, aby vykonával pomstu za ní. Ok. Takže oni chtějí někoho vyvolat nejspíš tím, ale ono v tom něco společného bude. To je fakt jak Dnes trending, ty vole, ne? Ty černý stopy úplně. Tu řešil Nightingale a nemůže se tam dostat. There's a piece of paper on the ground. Tam je napsáno, že oběť byla jeden z jejich vlastních. Já, co jsem se tady ztratil, Robert Nightingale, před 13 lety, no to nejde přečíst, no. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the... A page full of text on one side. Not a printout.
written with a typewriter, old school. Že ta stránka byla napsána na psacím stroji. Like a manuscript. Page of a story. Že je to manuskript, stránka z příběhu. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? A jakože oběť byla jedním z nás jako z těch FBI agentů, jasně. A tam byl vidět Alan, který to píše. On říkal, že to bylo pro ty agenty takový pozvání a že ho nemohli odmítnout, i když věděli, že by je to mohlo nakonec, že by jim to mohlo ublížit. I should profile Nightingale about this page. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Že mu dala něco do toho hrudníku, OK. Tady si to můžeme přečíst. Jo, a to jenom jakoby, to už jsme si řekli všechno. Yes. OK. Manuskripty, profily, weapon upgradey, ale to prostě neuděláme, dokud jich nebudeme mít hodně, jasně. If only the rest of the bureau knew what a softy Casey is. Tak, to se váže k tomu, odkud ta oběť přišla. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Takže se budeme podívat zpátky za tělem Nightingale, co má uvnitř sebe. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. A tam je otázka, kdo je tam zanechal. OK. Takže to je všechno. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Sága říkala, že si myslí, že bylo něco umístěno dovnitř Nightingala. A že řekneme těm zástupcům, ať ho odvezou do márnice. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative to do what? Akorát tady se jako špatně, tady přece nebudu procházet všechno, ty vole, ne. Každý kousek lesa.
Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what Co vy, přátelé, líbí se vám taky z toho, zatím máte pocity. Já zatím ani nemám pocit, že bychom hráli Alana Wakea. Mně se jako líbí to vyšetřování, ale chtělo by to už nějaký, ať se něco začne dít. Třeba ten začátek byl hodně zajímavý. Tady to vyšetřování to už takový, chce to další tempo. Tady nic, tady nic. Jdeme back. Důležitý věc už určitě máme. Nebo... Jo, tady už jsem si otvíral tu bednu. Tak, já myslím, že tam budeme psát sami, tak spíše pošlem do bánice, to je víc profesionální samozřejmě. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Nám říkal, že korona je mimo město, dokud neskončí festival Srn. A Saga řekla, že to udělá sama, že to je v pohodě. Že se sama postará o vyjmutí toho předmětu z těla. Tak máme vzít zadní cestu. Takže tudy, jo? Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. No, tak to je tudy po cestě. Mám vždycky pocit potom, že někde něco vidím, ne? Já jsem moc nedával pozor do prdele, kde on říkal, že je to zkratka. Jsem se spíš kochal grafikou. Od branky nějaký. Jo, já už vím, teď my jsme tam vlastně běželi. Jo. Dobrý. Tam poblíž té chatky s tou truhlou, nebo s tou bednou, jak tam byla. To znamená, že to nám nejspíš potvrdilo, že Alan je pořád v té temnotě. Pořád je uvězněný tím jezerem. A tam on píše ten příběh o nás, o těch agentech, že jo? A proto my jsme tady teď. Jdeme tady dobře? Nejdem, vole. Počkej, já potřebuju. What's the far's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. No, tady byla ta krabice, jasně. Ne, nebyla. Jo, byla. A ta branka?
Ta bude tady, ale ještě se chci podívat. Tady jsem nebyl. No, další krabička. Dobrý, tak ještě jsem sem zašel. To znamená, že oni to budou mít vždycky u nějakých takových prostě points of interest. Jasný. Ve Vyžhat jsem byl. Ještě něco tady. Jo, tamhle to branku myslel, jasný. No, aspoň jsme si sebrali tu krabičku. Tu potřebujeme ty upgradey. No a myslíte si, že mě to pustí i sem? Já ještě prohlídnu. Když to hrajeme na těžkou, tak by se nám to hodilo. Tohle to nás dovede... Ne, to už je blbá. To už je blbá cesta. Ještě se mrknu tamhle. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they've seen much stuff this gruesome. Mortar Falls. A lunchbox again. Já to věděl, přátelé, já to říkal. Já to věděl, že to tu bude. A tady jsme asi přišli, co? Nebo... Jo, tam nás ještě nepustí. Dobrý, tak jo, tak já běžím. Ještě. Tak se můžeme vrátit. Tamhle odsaď jsme to museli přijít. Jo, počkejte, se může jako takhle projít celý, jo, ty vole. A to asi ne, my se sem budeme 100% vracet, takže já jdu back za parťákem. 3 krabičky jsme si sebrali, to stačí. A ty zvítej back. Jo, to je dobře, já jsem taky zprovoznil streamek na prvním kompu. Hele, jenom jsem slyšel, že je to prej až jakoby frustrujícně těžký.
Tady jsem taky nebyl. Kurva, já jsem nebyl na tolika místech. Jenom tak zkouším, co dodělat, to nejde. Jasný, no. Tak počkej, já teďko... Jo. Sure. The North Side slasher. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. Ještě se podívám kolem. Ale asi nic. Tady už jsem se díval, jenom double check, jestli někde jsem nepřehlíd, třeba někde v růžku, na poličce. Dobrý. Jdeme za parťákem, jdeme dál. Tudy nejdu správně. Je to tak. Tak jo, tak se mějte, zástupče. My valíme. Good to see you still in one piece, Anderson. Forest can be a dangerous place. Otvíraju. Ty detaily těch vlasů. To mají dobrý. There's another lunchbox. Let's go. Tak to jsme možná i sebrali všechny, co šli tady v té oblasti. Taková lavička na Big Chili. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Tak jdeme. Jsou zase dvě cesty, ty vole. Jo, jedna vede na parkoviště, tam budeme nejspíš auto. I'll be back in a second. Roger. Tu jsem deník nějakého turisty. Nic spojenýho s vraždou? Si možná sundám tu sensku jenom malinko.
Tady jdeme do káry. Asi všechno. Here we are. A možná ještě trošku tu ostrost. Tady to mají fakt pěkně ostrý, tyjo. To čumím. Většinou to DLSko právě dělá to, že to je pak taková rozmlžená ta hra nepěkná. A tady to mají kurva dobrý. Proto já si to většinou vylepšuju tady tím zaostřením. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Tak, máme zpátky do města a potkat se se šerifem v jídelně. Dobrá, dobrá. Ještě jenom kouknu, jestli to není nějaký finální lunchbox pro nás. Ne, už nás nenechají dál. Dobře. Tak jedem. Na to, jak můžou být lesy jako nudný prostředí, ne v reálu, ty jsou super, ale jako ve hrách, tak mi přijde, že jsou tady udělané jako pěkně. Líbila se mi ta atmosféra toho lesa. Ale chtělo by to, aby se to nějak rozjelo, ty vole. Nemůžu dostat z hlavy ten manuskript. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Dobrá, krásně. Taky nenápadný městečko, jak kolik zla v něm je, co? No přesně, je to soulovka, takže bude těžká, jasně no. Ono zase je blbý, když se dělají pak ty hry podle souhra moc těžký nejsou, takže to zase chápu. Navíc teď už to prý není tak hrozný, ono to bylo při vydání jako horší, víš, jestli to hraješ teďkon, tak to už tam dali patch, který to tak jako by trošku zlepšil, ale na vydání to prý bylo jako masakr, no. Tak já si jenom dodělám pití, hned jsem tu.
Dneska budou k večeři, přátelé, domácí burgeríky. Nemůžu se dočkat. Nebo domácí, takový napůl domácí. Ale výborný. Tak. Just how much coffee have you had today, Charlie? Myslíte, že budou taky tady bedínky? Že tu teď budu muset sbírat jak idiot po celé mapě? Počkej, já se nejdřív musím tu mapu najít. Tady té oblasti, co? Ne? Jasný. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Tak jo, koukejte se mnou, já to rychle oběhnu. That concludes our debate on whether pets should be allowed at this year's bake sale. For those of you just tuning in, you're listening to the Pat Main Radio Hour, brought to you by Davis Family. Kam asi nebude nic důležitýho, co pro nás. And boy, what an eventful day here in Bright Falls. Tak to je krása. By now we've all seen the To si pochutnáme dneska večer. shop in town, and I'm sure you're all asking the same question I am. Did they bring all this darn rain with them? Deerfest is right around the corner, and we're all crossing our fingers for sunshine. So I reached out to our top meteorologist for a Já se taky keci, mě zajímá. Tapio, are you there? Yes. Great. And Tapio. Co vy, pane? Tak, vypadá to, že žádný lunchboxy, takže na pohodu. Mně se strašně líbí ta atmosféra. Já doufám, že to rozjedu v tom příběhu, ale... Mám, že to tady tím trošku jako zdržu, ale tak... So sleepy. Just a few more days. Take care now. Ty lunchboxy asi nebudou takhle rozházený. Ty budou třeba v těch lesích, nebo? Rest easy, buddy. A proč má Saga takovou potřebu hladit tady ty jeleny na těch trofejích? To už je druhý, který ho napohladila. Jo, tady mají ty vraždy, hele. No dobrý, já jdu zpátky za parťákem, jdeme se potkat s šerifem. Zkoumat budeme potom. Ať se nám rozjede to story. To mě totiž zajímá. To má, že napuštím na telce, jak jsem na to kouknul, když jsem šel kolem a není to zase taková ztráta kvality, když nemáme tu střihovou kartu jako v tom druhém kompu. Myslím, že se na to dá koukat. Aspoň to můžu hrát s HDRkem ve 4Kčku. Man, it is sweaty in these suits, isn't it? Welcome back, Charlene, Anderson. are you as comfortable as I am? You don't think the amount of hot caffeinated beverages you downed has anything to do with it? I don't know what you're talking about. Hell. Tak pojď. Oh, dear. Tamhle máme diner. You. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another.
I'm Agent Saga Anderson. This is Hele, Agent Alex Casey. to mi připomíná toho herce, no. And let me just say I'm happy you two are here. A nejspíš to je on, protože i ten hlas má stejný. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Call for Light was fast off. Let me guess. Missing. It's around 2010. A co mě teď chtějí? The fence was built just after. Yeah, that's exactly right. Něco z notes říkala? Jo, v té jídelně. Tam jsou ty svědci, které je vyrušily, jasný. Tamhle. Have some pie. I'll take your mind off things. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Se ptali, jestli jsou něčeho obviněni, že by rádi šli. A my jsme jim řekli, že ne, že jenom máme na ně pár otázek. Řekneme jim, proč tam byli vůbec. Oni nejspíš řeknou, že byli prostě v přírodě, ale tak třeba má nějaký důvod. Jiný. Čagostovič, hele, nevím. Myslím si, že ne. No, že nedělali nic špatného, že chtěli prostě nějaký detaily a tak dále. Na fotky a na obrázky. Já myslím, že ne, hele, protože oni jak tam mají jenom jeden mod, ten grafický, jakoby, že si třeba nemůžeš vybrat, jestli to máš ve 30 fpskách na lepší grafiku nebo na horší v 60, tak si myslím, že ne, no. I když jako přál bych to hráčům, co mají stage na 4. Mohli by to udělat, věď, ale obávám se, že asi ne, no. Tak, řekněte nám, co jste viděli. So what did you see in the woods? Předtím nesednu aspoň? He was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. Ten týpek je dobrý. Jak je vykulený. Tady ty věci asi chcete vidět, abych vám překládal, ať tomu hezky rozumíte. No, oni nám potvrdili to, že ten týpek vylez z toho jezera, že na sobě neměl nic. Divně po nich něco volal, ona si myslela, že byl na nějakých drogách a že potom viděli ty satanisty, no. Oni jim říkali satanisti s nožema a tak dále a že prostě tam dělali nějaký rituál. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. Ptali jsme se jich, proč si myslíme, že to byl kult nebo nějaký jako spolek. A oni, že kvůli těm maskám a nožům. A kvůli tomu, že říkali, že to je kult stromů. The whole thing was terrifying. That's all. Jsou docela pěkně udělaný ty NPCčka, vypadají celkem reálně. Ten týpek, když nám to popisoval, tak vypadal dost jako vytěšně, to se mi líbilo, to byl dobrý detail. Takhle nám vždycky označí žlutým i co máme novýho, jasně. The Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing.
My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. Vlastně, že se vloupali do té kabiny a tak dále, tam do toho okolí prostě kvůli knížce, kterou ona píše. A ona píše nějakou knížku o Alanovi, protože zmiňovala, že Alan naposled spadnul do jezera a už ho nikdy nikdo neviděl. Teď už to bude 13 let, co ho nikdo neviděl. Stejně právě jako toho agenta Nightingale, který vylez z toho jezera. The cult of the tree. What are the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Že ona něco našla. Přívěšek, který patřil jednomu z těch kultistů. Ale podle čeho by to mohla vědět? I need the necklace Tammy found. It's evidence. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. A že to je důkaz, že nám to má rád. Told you not to keep that thing, Timmy. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear folk. Ono to totiž, přátelé, bude tak, že se na to nesmíme dívat jako na detektivní hru. Oni to používají, aby nám řekli ten příběh. Takže ona, že budeme nějaký takovýhle intuice občas, že prostě najednou zjistí, jak to je. Tak tohle to není L.A. Noir, že jo? Ta hra není detektivka. Oni nám tady tou verzí prostě chtějí odkryvat ten příběh, takže proto tam budou možná některé věci, které by asi jen tak detektiv nevycucal z hlavy, ale prostě je to forma říkání toho příběhu, což není vůbec špatný. Saga Anderson. As I live and breathe. Něco mi říká, že to je ta samá sevilka, ze kterou se viděl i Alan. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. A řekla nám, že si myslela, že už nás tu nikdy neuvidí. Po tom, co se stalo hroznýho naší holčičce. To nevíme, co se stalo. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible Ale Saga ji nepoznává. A ptá se, co se stalo té jeho dceři. Její dceři. Ona se utopila. Tvoje dcera? That's so weird you don't remember. To je divný, že si to nepamatuješ. A jak víš, že mám dceru? I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Já už vím, co tohle je. Ty blokuješ svoje traumatické vzpomínky. To vidím v televizi pořád. A teď nám volala, ne? V autě, když jsme jeli k tomu případu? To ale možná... To bude zapeklitý tohle. To byla docela divná, co, Rose? So, Rose, help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? No one's suspicious. But soon enough, there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Practically everyone will be wearing one. Good to know. On mi říkala, že za chvíli budou nosit všichni ty srnčí masky kvůli tomu festivalu těch srnek. OK. Ještě něco? Já se radši podívám tady. Protože tam můžeme přijat přece ten přívěš. Jo, tady můžeme dát taky. Jo, ne, to bylo vlastně všechno v tom lese.
We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. Takže máme potvrzený, že kult stromu je za všema těma vraždama. But it's my first cult case. Exciting. Saga je nadšená, že má první případ ohledně nějakého kultu. To bylo dost takový teda chladný. Tam umírají lidi, vole, ona je nadšená. Ale já chápu, jak to myslí. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. Tak. To bychom měli. I need to know more about the cult of the tree if I'm going to shut them down. Saga říkala, že se potřebuje dozvědět víc o tom kultu, jestli je chce dostat. Jaký typ kultu? Tak, tady máme ty jednotlivý důkazy, shrnutý, že kultisti nosí ty masky jelení. Jasně, symbol, jasně. OK. Asi všechno teda. This mug always cheers me up. No to worst mám. Ne, nejhorší máma, místo best mám, jasný. Dobrý. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. No, pojďme do té málnice. Kouknout, co měl ten Nightingale v sobě. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. Jsme se ptali šerifa, jestli o tom kultu něco slyšela, on že jenom takový ty povídečky, že když je někdo v noci v lesích, že je ten kult dostane a tak. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Jsme se bavili o té číšnici tam. Jak to, že říkala, že se nám utrpěla dcera a on říkal, že Rose občas mele kraviny. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. I'll be right with you, sir. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Just here to Anything you pay need, my ticket. just let us know. We appreciate the support, Sheriff. Třeba nějaký náboj, nemůžu tady si něco vzít? Agent? Officer? No ale. No
speeding happening here, I see. Sir, some patience, please. Ty koblihy? Jaká pičovina, že někdo krade toaleťák. They locked up an innocent man. Dobrý, tak nic. It's not opening. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. You've only had a tour guide, also. It's bear season. Oh no, a bear. Help. Co to je, vole? Tak mě třeba Maxe Payneovi ty televize s těmi různými příběhama. Odkud znám toho týpka, co je v té telce, ty vole? Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right. I'm Ilmo Koskela voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine, and I'm here to give you the tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and To je nějaký herec, já jsem určitě viděl v nějakém filmu nebo něco. that is true, Janko. Ta podoba je mi prostě úplně povědomá. Recently become fenced off by the government, and that's why at Koskela Brothers Adventure Tours we say, fuck the government. We have bolt cutters. Oh wow, you think of everything, and we'll take you anywhere. Hiking through the scenic Elderwood National Park. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Bird watching at majestic Mirror Peak. The tour of a lifetime is just one phone call away. Book now to get a 9% discount on this. Já furt přemýšlím, odkud znám toho herce do prčic. Ty ve, odkud ho znám, ty vole, úplně to mám na kraji někde tam v té mysli. Z nějakého Seroše, nebo? Nebyl vám taky povědomý? Do prčic. Si nespomenu, ale znám ho 100%. Ale ty vole, vůbec nemůžu vzpomenout, kde jsem ho viděl, v čem jsem ho viděl. No to nevadí. No tady už jsme byli. Kde jsem toho herce sakra viděl? So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week. But you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Mají ho krásně detailně udělaný, tu grafiku. A to prostředí. Vizuální stránka se mi té hry zatím fakt líbí. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. No to potřebuju ty bolt cutters.
Tak nějaký náboje. Tím to asi neodevřeme, jasně. Můžu třeba piklokovat tím? Ne. Okay, let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. Já se nejdřív ještě podívám tady kolem. Jestli tu nemáme něco na sebrání. Must be locked from the other side. What was the cause of death? What other clues can the body give me? The body shows signs of being submerged in water post-mortem. Jasně, tohle člena, takový to jsme viděli. Na tom srdci je tetování. No, co je tam napsaný dokonce. Writing? How'd they manage that? This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Defensive wounds. He put up a fight. Aha. They did leave something inside his chest. Miss you, kiddo. I'll be home soon. Je zajímavý to s tou dcerou, co? Remaining. Mom may be gone, but whenever I read this, I feel like she's still here. Oh dear, I am a tourist. Já jsem si vzpomněl, odkud znám tohle herce, ty vole, pak. The mile-high strangler case. Proud of that one. Time to see what Nightingale's body can tell us. Think. Čeká, to se bude dát do jiný zase složky, ne? Doesn't look right. Rituální písmo, jasně. Looks inverted. Heart can't have been marked before removal.
Ale tohle to nebyla příčina smrti, vole. Ale dobře to je. Ale jakoby vážně se to k tomu. Tak. Same type of page we found at Cauldron Lake. To je další manuskript. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. Štěliv říká, že našli spoustu takových stránek. Že je to má. No, wait. Sheriff? What the hell? Show me the clicker. Didn't see her. Could not see into bright light. I'll make you pay. To se docela rozdělo. He's coming. No weapon. The page set to get into the light. Tady tu stay in the lightu. Jasně, máme zůstat ve světle, aby se nás nepřátelé nevšimli. He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Go! A kde je ta zbraň? Tady. Vanished. To píše ten Alan, no. A zase to mění podle toho, co on píše.
He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? Ale to, že jen tak zmizí, to mi přijde takový... Somehow we need to make sense of this. Jen tak zmizí, no. Musíme to brát tak, že prostě se tu zhmotňují ty věci podle toho, co ten Alan tam nejspíš někde píše. Nebo psal. Co se stalo tomu šerifovi? Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Jestli říká, že by to rád schodil na nějaký třeba chemikály, že si něčeho nadechali, ale že jasně, že tohle to bylo nadpřirozeno. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to... Ale že jak se mohl zvednout tam odpolat, ty vole. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. There's one of the pages on the floor. These pages are important. Breaker dropped one before he disappeared. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Jo, ale podle mě ji prostě používá jako, aby mu pomohla s něčím. Nebo aby ho našla. Jo, to je ten song, jasný. Tak, to patří mezi cíle toho kultu. Že měl napsané věci na tom srdci a na tom těle. Doesn't look right. Tak. Máme zjistit, kam Nightingale šel. To máme zjistit v tom paláci, jo? Jo, počkej, ne, oni myslí v reálu, jako by kam, no teď on zmizel, ne? Jako kam zmizel, máme zjistit, jo? Ty vole, chudák strážnice tady. It won't open. A nebo počkat, ještě něco možná tady v tom profilu, ne? Tak nic novýho není. Takže máme prostě hledat tady.
can't be opened on this side. What? Oni se to bavili o tom, že ten Nightingale zmizel, tak... Ale jak asi s tím kam? No tak nejspíš mohl zmizet zpátky do toho jezera, ne? Ale vole, já tady už nic jako nemám dělat. Jo, tady ještě fotka další, no tak ty jsem si nevšiml. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Saga říká, že tady po ty, co se dějou, samozřejmě není žádný racionální vysvětlení. Stránky, které předpovídají osud toho, co se stane, týpek, který je mrtvý a vstane a jde ostatní napadnout. No, into the overlap. It doesn't budge. Tak to se asi nejspíš objevilo něco tady, ne? Počkej. Profile someone. Jasný. Saga was back at Cauldron Lake. He was there too. Nightingale was, but wasn't a taken, a creature of darkness. He was beyond her reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, a tarp thrown over top, drowning everything beneath it, a flood of darkness, soaking into everything, spoiling it, rotting it. The page called this area an overlap. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult, required precise steps, a ritual. Saga would learn how. Stop the monster before he killed again. Her job. He'd be inside, waiting for her. Jo, takže musíme jít na místo, kde se jakoby překrývá realita s nerealitou. Tomu oni říkají overlap. Je třeba udělat nějaký rituál, aby jsme se tam dostali. Saga na to musí přijít a musí zarazit Nightingale, než někoho ještě sundá dalšího. OK. Takže mám jakoby na mapu a označit si jakoby to jezero, nebo? Tady není moc jakoby jasný, co má ten hráč dělat. Teď vole. Musíme mít prostě profil někoho dalšího, ale tak...
The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Musíme vždycky udělat interakci třeba s tím parťákem nebo něco, aby se to We need to head posunulo. over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. OK. Já mám za chvilku véšku, přátelé. Čáko z věšku? Tak to uděláme tak, že abych se mohl chvíli najíst, tak si pustíme shrnutí toho příběhu z Alan Wake 1. Já už jsem vám to tak jako převyprávěl na začátku, ale jak to vidíte detailně, tak koukneme, jestli to má někdo česky udělaný a pustíme si shrnutí příběhu té první hry. Tyhle nadpřirozené účinky. Dobrý, tak jdem. We heard gunshots. Y'all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. Ale jako na to, že už hrajeme 2 hodiny, tak mě docela mrzí, že pořád nemáme Alana Wakea. Jsem se ještě dostat, nemůžeme to podat až později. Jo, na to, že hrajeme Alan Wake 2, tak zatím nemáme žádnýho Alana. A ono to je asi tak, že ona ho nejdřív musí prostě najít, než za něj budeme asi hrát. Tady to už jsme všechno procházeli, tak jdem. Hey, how you doing? My client has been held here long enough. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. My víme, že ty stránky píše Alan. Nejspíš, aby si pomohl, no. Ale něco mi říká, že tady taky musí být nějaký boxy, sakra. Já jsem je určitě přehlídnul. So what's good here? Any nice restaurants? I'm a bit of a foodie. Well, hello. Ale že bych chtěl tady teď prolezat každou místnost. To úplně jako ne. No a jdem ke Cauldron Lake. Teď nám nebudu nic prohledávat. Počkej, akorát tady máme káru. On je dost možný, že se s ním setkáme, nebo že ho najdeme v tom overleapu. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. Teďkon to Casey říkal, že ten Nightingale naháněl spisovatele Alana Wakea. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet.
After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Že některý ty kultisti dělali rituály, protože chtěli jakoby dostat zpátky toho Alana Wakea. Že ho brali jako něco jako profeta prostě. Jako někoho special. Kdo byl vybraný tím jezerem. Srdce. The page says nightingales in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. Saga přemýšlí o tom, jak je možný, že ten spisovatel těch stránek ví, co se stane. A že nic moc tady nedává smysl. No. Když jsi říkal, že je rád, že on tohle ten případ neřídí. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted area signs. Hello. Do a damn. Saga Anderson. Are you two supposed To je to on be z té here? reklamy, ne? Z té televize. I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Nebo ne? Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater, Saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Ulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Federal Bureau of Control, ta byla z toho Control, ne? Z té hry. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this Jo, takhle, takže to je zajímavý hodně tohle, ale v tom bude těžký se vyznat, jo. Jak tam bude spojené několik věcí, ale tohleto monitorovací zařízení patří té společnosti, která byla ve hře Control. Ona tady něco monitoruje, tu aktivitu toho nadpřirozeného, protože tím se oni zabývali, že jo. A on nám nemůže říct nic, že jo, protože je všechno klasifikovaný, jenom šel opravit ten přístroj. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't gnaw right through a garbage can.
Okay, we're done for now. Yeah. What the hell is this? What'd you find there, Stephen? Nothing. Ty Just vypadají something that shouldn't krásně. be here. It cools my ass. Tak, přátelé, mám tady véču. Tak si to na chvilku stopneme. A jak jsem říkal, mohli bychom si teda pustit to shrnutí příběhu toho předchozího Alana Wakea. Ať to máte i vy, jakoby pořádně v hlavě a můžete dělat ty teorie a různé spekulace se mnou. Hele, takže... Snad tam to udělá někdo v češtině, jo? To nevypadá. To nám v Česku fakt ani jeden člověk neudělal rekapitulaci příběhu, jo? Tak to je škoda teda. No, tak v angličtině, no. Ale tak aspoň uvidíte, co se tam děje. Aspoň uvidíte, co se tam dělo. Já bych nám to dal česky, ale prostě vole, nikdo to česky nemá. To je škoda, co? Tady bych věděl, jak jsem udělal nějakou rekapitulaci a z toho aspoň, co je na netu, no. Nevadí. Tak, budou tu spoilery, jasně, týpek tam bude říkat, o čem to bylo. Tak jo, já se rychle najím, přátelé, do 10-15 minutek, tady s váma. A mezi tím si pustíme vysvětlení toho příběhu, který se stal v té první hře. Anglicky určitě aspoň trošku umíte, tak pozorně poslouchejte, ať to můžeme rozebírat spolu, co se tam děje. Tak já jenom sundám webku, než se najím, pak jdem zase back. It's 2010. A man named Alan Wake is driving rather fast round a winding road, and all of a sudden he hits a man standing still in the road. Shocked, he gets out to find the guy dead, looks around, but when he looks back again, the guy's... Jo, já vím, no, to víš, viděl jsem to, bylo takový smutný video, bylo mi jich trošku líto. Vzal to pro nějaký nový tým, tak aspoň, že tak. Gone. He comes to his senses and heads to a lighthouse. As he's heading down the road, he's attacked by a strange shadowy figure. He runs at him and Alan has to run away. Receiving a gun and a flashlight from a mysterious figure in a diving suit, he has to defeat the shadow people with light and shoot them to kill them. He has to run for his life towards the lighthouse as what seems to be a dark wind or a tornado is eating up everything in his path. He gets to the lighthouse and then he wakes up. It was all a dream. Alan, who is a best-selling crime fiction author, and his wife Alice, to nebudeme řešit letos, už jsme to tu rozebírali doskrát. Called Bright Falls in Washington. A break which už mě ta konverzace nebaví. Alan through his 2-year-long writer's block. Alice drops Alan off at a diner to pick up a key from a local mechanic named Carl Stuckey. However, when he gets there, a strange woman approaches him and tells him that Stuckey can't make it and hands him a key and directions to the cabin they rented. They go to the cabin located right smack bang in the middle of Cauldron Lake. Alice wanted him to try something new, so she arranged to have a typewriter put into the cabin, and she mentions a doctor called Dr. Hartman, who helps creative people overcome their difficulties, and Alan freaks out, overreacts, shouts at Alice, and leaves the cabin. All of a sudden, Alice screams and Alan investigates. However, Alice is gone, seemingly having been dragged into the lake. Jo, tady jsou záběry, jak mu zmizela ta jeho žena. Určeno jí to stáhlo do toho jezera, nějaká ta temná síla. Ale když tam za ní skočil, tak on se probral v autě. Jak Silent Hill, co? Trošku podobně. The mysterious figure drops a manuscript to Alan's feet and he reads the front page, Departure, by Alan Wake. Kdyby se šel jaký přátelé, tak dobrou chuť. Which Alan had no memory of writing was in his hands in front of him. He soon finds that what is written in the manuscript is coming true. Along the way, finding more manuscript pages from this book that he has seemingly written himself, he manages to make it to the gas station to use a phone. He calls the police, but when he mentions his wife, Alice has gone missing while staying at the cabin in the lake. To má typek dobře udělané, jak nám ukazuje přímo ty momenty v té hře, když se o nich baví. To je bomba. Doesn't even exist and hasn't existed since the big volcanic eruption of the 1970s.
Officer Breaker has Alan checked out by a local doctor at the police station. Alan lies about his symptoms and the doctor tells him Sheriff Breaker wants to speak with him. She has charged his phone for him and he gets a phone call. It's a man who claims to have Alice and he tells him to go outside to check an old junker. It's Alice's driver's license. The kidnapper wants to meet Alan at a place called Lover's Peak and he'll hand over Alice in exchange for the finished manuscript for departure. He then receives a call from his agent Barry who has arrived in Bright Falls. Later on, Alan meets the kidnapper at their agreed meeting place. Alan briefly sees the mysterious old woman who gave him the keys to the cabin and the kidnapper, and after confessing that he never even had Alice, he and Alan are thrown into Cauldron Lake by a dark tornado of some sort. Alan, to his bewilderment, wakes up in a lodge under the apparent care of Dr. Emil Hartman, the doctor that Alice mentioned when they arrived at the cabin. Hartman claims that Alan is suffering from a psychotic break and that the bizarre goings-on are simply imagined up by Alan. Lo and behold, the mysterious dark force attacks the lodge and Alan manages to escape with Barry's help, but not before he finds out that Hartman was the one who ordered the kidnapper to Doufám, že ukáže toho Nightingale, já jsem zvědavý, jak vypadá. Alan and Barry start to learn what is actually happening and the mysterious dark force is called the Dark Presence. Já jsem původně myslel, že z toho jezera vylez tenhleten. The Dark Presence is trying to use the lake's apparent power to get out. The Dark Presence had grown strong enough to influence the residents of Bright Falls to attack Alan. Alan and Barry get drunk, but Alan has a vision of himself writing Departure the week before. Alan realizes that the Dark Presence took Alice and is holding her beneath the lake in order to manipulate Alan into writing so that it can escape. Vidíte to, to je to samé místo, které jsme viděli teď ve hře, jste si všimli? Přesně ten stůl s těma oknama s tím psacím strojem. Alan and Barry are arrested by an FBI agent called Nightingale, who locks them up in the Bright Falls Police Department. However, the agent reads one of the manuscript pages, realizing that what he is reading is happening right now, and before he can react in line with what was written on the page, he is dragged away by the Dark Presence. Sheriff Breaker, who did not believe it was a real threat, is now convinced by the Dark Presence's existence, and she helps Alan and Barry reach a lady named Cynthia Weaver, who seems to know all about the Dark Presence and its dangers. She takes them to the well-lit room, which contains an old light switch called the Clicker, which possesses some sort of ability that can defeat the Dark Presence. Alan leaves to defeat the Dark Presence. Alan encounters the mysterious old woman and defeats her with the Clicker. Alan jumps into the dark place, sacrificing himself so that Alice can escape, and she... To budu stopovat, ať vidíte ty reference. Ten Clicker, tak to je to, co hledal ta mrtvola. On, když se zvednul ten mrtvý týpek teďkon v té málnici, tak se ptal, podle mě, jestli si správně pamatuju, kde je ten Clicker. Takže on scháněl tohle z toho zařízení. Nebo zařízení, je to vypínač, který má prostě takovou nadpřirozenou moc. Emerges back into reality again. Alan sits down to complete departure, but is himself now trapped in the dark place. The game then ends. There are of course two DLCs which add to the main story. In the first, The Signal, Alan finds himself in a surreal version of Bright Falls, but realizes that he is in fact still in the dark place. Alan is directed to follow a signal through a phone in order to try and guide himself through the dark place. He encounters some TVs which show himself, but a version of himself which is more maniacal and disturbed by something. This version of himself calls upon dark forces and taken to attack Alan. Alan finds out that he himself is the reason that he is in the dark place. That the character on the TV screens is simply an irrational version of himself consumed by fear. Alan destroys the TVs but realizes that he is still in the dark place. And then in the second DLC, the writer, Alan discovers that Irrational Al is still controlling the dark place from the cabin, and Alan must fight back control to stand any chance of escaping. Alan arrives at a lighthouse despite being accosted by Irrational Al and reaches the cabin. Forced to fight off illusions of Barry, Alan enters the cabin and finds Irrational Al on the floor, but the two merge together when Alan touches him. Realizing that this irrational version of himself came about from the fear of not being able to escape, he realizes that he can't just carry on fearing that and sits down to write a new book called Return. So let's look at our protagonist. As we know already, Alan Wake is a best-selling crime fiction writer who, when the game started, was suffering from 2-year writer's block. We learn through... To byla ta Severka, jak jsme se s ní dneska bavila. To byla určitě ta samá, protože ona má taky napsáno do ústary. Was suffering from 2-year writer's block. We learn through sections in the game that as a kid, Alan was afraid of the dark, so much so that his mother gave him an old light switch named the Clicker. Ono to totiž bude tak, že ona podle mě četla nějaký ty stránky od toho Alana a on má napsanou tu ságu v tom příběhu, takže se jí ta dcera utopila nebo něco takového. Proto si myslím, že je ta Rose ta číšnice taková zmatená.
which had the power to banish darkness. Despite not really knowing his father, Alan was given the impression that it belonged to him. This helped Alan overcome his fear of the dark. It was as a child that Alan became best friends with Barry, who of course would later become his agent too. Later on in life, after having his first story published, Alan got a job being a writer in the series on television called Night Springs. His script, which he wrote for his audition, depicted a secret organization called the Federal Bureau of Night Springs, an organization which investigated parallel dimensions. This launched Alan's career, and he wrote a 6-book series called Alex Casey. Alan was actually a violent man and drank heavily. He later met Alice and they got married. After Alan gets writer's block, this leads us to the events of the game, and Alice and Alan head to Bright Falls. This is one name that comes up a lot in the events of Alan Wake. So, who exactly was Thomas Zane? I mean, Thomas Zane byl ten předchozí spisovatel, jak jsem vám o něm říkal. Co byl v té chatě před Alanem. He wrote these poems with the help of his lover and his muse, Barbara Jagger. This relationship is what inspired the song by the old gods of Asgard, the poet and the muse. This was until Barbara, despite allegedly being a strong swimmer, drowned while swimming in Cauldron Lake. His assistant writer was none other than Dr. Emil Hartmann, who mentioned the legend that the lake itself had supernatural power attached to it and that Zane could just write Barbara back into reality. He was successful, but Barbara brought back something we know as the Dark Presence back with her. This Dark Presence possessed Barbara, and feeling like his Barbara was still dead and that this was not the real Barbara, Zane cut her heart out, seeing only darkness within. Fearing what he had done, ta ženská, co tam byla, tak zhmotňovala to zlo, tu temnotu z toho jezera. Write himself and the island out of existence in an attempt to reverse everything. This is likely what leads to the volcanic eruption event, which is referenced by Sheriff Breaker at the end of chapter 1. Zane, like Alan, is trapped in the dark place, but how did he get there? Well, because Zane wrote everything involved out of existence, he too became trapped. However, Zane decided to leave behind a shoebox with his belongings inside in the real world, as a failsafe of sorts. In this box, the clicker, which we see Alan use to defeat the Dark Presence. At one point in the game, we see that Alan mentions he had the clicker since he was a kid, and also that Thomas Zane wrote about Alan's childhood. This leads us to believe that these events were written into reality by Thomas Zane himself, and this also heavily implies that Alan's life is purely a work of fiction, driven by the writings of Thomas Zane. Anyway, Zane put on a diving suit, dived into the lake and into the dark place beneath it. He sacrificed his own physical body to the Bright Presence, which is the presence which helps Alan at points in the game, and after reciting another of his poems, his spirit, along with Barbara's, continued to live in a parallel world that he had created together in peace. Still massively confused? No worries. So Barbara, as we know, is the woman in black, but what is her role in all of this? So remember that Alan somehow lost a week of his life with no memory of what happened, only to realise that he'd written an entire story in that time? Well, Barbara tricked Alan into writing what was essentially a horror story. She told him that if he did this for her, he would get Alice back. The story latched onto the power of Cauldron Lake and allowed Jagger to take over the entire town, in the process turning residents into mindless, dark-filled entities called Taken, which roamed the town and the woods. The Dark Presence did try on 3 occasions to enter the real world and I guess take over the world, but failed. Once with Thomas Zane when he brought a possessed Barbara back to the surface, once with the old gods of Asgard, and once again with Alan Wake. Alan, being a pretty sharp bloke, caught him to the fact that Jagger was lying about letting him have Alice back, so Alan wrote Thomas Zane into the story to help him and protect him against the Dark Presence. This is why Alan is able to use a flashlight to defeat Taken and objects possessed by the Dark Presence. He is harnessing and drawing from the power of the Bright Presence. A little complicated, but stay with me. As we already know, this lake houses the entrance to the Dark Place, which we also know by now is a supernatural location. An altered reality, which is basically where reality and fiction blend together. In the game, we can see that Cauldron Lake was considered by Native American tribes to be a gateway to the underworld. It essentially allowed creative writers or artists to bring their work to life, therefore blending reality and fiction. Even the water in the lake seemed to be special. At one point in the game, Alan and Barry get drunk off of moonshine, which uses water from the lake as one of its key ingredients. Seeming to clear the mind of the consumer, it allowed Alan to completely and clearly recall the week of which he had no memory of. The Dark Place is essentially a mirror of the real world above, much like Silent Hill's alternate reality.
It's alleged that many dark entities exist in the vast expanse that is the dark place, and two of these are both the dark and the bright's presence. It seems that the dark place needs to maintain an order of balance, so to speak, which is why Alan was forced to exchange himself for Alice's freedom from the dark place, and why he is now trapped there. As mentioned, Alan then tries to write a book called Return to try and influence his escape. Whether or not this is a success, we don't know. What seems to be true though is that an entity needs a face, or rather a body, to possess in order to carry that influence and the darkness into the real world. Previously it was Barbara Jagger, but after her, well, it's very, very possible that Agent Nightingale, who, remember, got dragged off by the dark presence, is the new Jagger, as seen at the end of the game. This shows us that if you beat the dark presence, you beat the game. Tohle je Nightingale a stalo se mu to, že ho vtáhla ta temná energie. A taky on tam zmiňoval ten týpek spoustu zajímavých věcí. To, že my můžeme ubírat těm monstrům tím světlem a tak dále, tak je to způsobený tím, že my čerpáme sílu z bright presence. Jakoby ze zářivý prezence prostě, nějaký jakoby síly. Taky říkal, že ta temnota zkoušela ten svět pohltit už 3krát. A zmiňoval, že samotná voda v tom jezeře je nějaká speciální, protože Adam, když ji vypil, protože ona byla jako ingredience v tom z jedním těch nápojů, co pil v prvním díle, tak že se byl schopný vybavit přesně, co se stalo týden zpátky. A že ten Nightingale by mohlo být jakoby nový stvárnění té temné energie, jako byla ta Barbara. Is the new Jagger, as seen at the end of the game. This shows us that if you beat the dark presence, you don't really defeat it, you only really defeat the vessel that it resides within. One final thing that caused a lot of confusion at the end is when Alan states it's not a lake, it's an ocean. No a teď týpek říkal, že když zničíte tu temnotu, tak zničíte jenom tu nádobu, ve které zrovna je. A ta Sága, ta naše agentka, říkala, že ten Nightingale jí připadá jako nějaká nádoba. Tak to nám do sebe hezky zapadá, co? Now, some people think that this means the vastness of the dark place, an endless void maybe. Not just confined to the size of the lake, but maybe global, or even larger than the actual universe. Some people think that he's simply just referring to the size of the task ahead of him. Referred to by some as Alan Wake's evil doppelganger, it's implied that Mr. Scratch was created by Thomas Zane. We mentioned earlier that the dark place needs balance. For example, Alan sacrificed himself so that Alice could be released from the dark place. Even at the end of American Nightmare, Mr. Scratch is defeated. To jsem strašně rád, že jsme si pustili ten recap, protože tady ty věci já jsem vůbec netušil. Já jsem si pouštěl recap pro vás, který jsem vám to říkal, tak to byl nějaký 15-minutový. A tohle to nám dává kontext ke spoustu věcem. This game is more widely considered a spin-off rather than a straight canon. One thing that is mentioned by Thomas Zane is that he states that Mr. Scratch is the one whom Alan's friends will meet on the other side, but what does this even mean? It's made clear that Mr. Scratch wants to open the gateway for the dark place in order to let out all the... Jo, tak já mám burgeříky výborný, co u vás kuřátko, povedlo se? Tak se airfryeru asi jo, ne? It seems that Mr. Scratch was born purely out to mám za chvíli v sobě. Já už jsem měl hlad, ty and a representation of how people viewed Alan. For example, remember that Alan had a violent disposition and he drank heavily, and this is often how he was portrayed in the media, even sometimes attacking the media. They speculated about his writing in the Alex Casey novels, and people started to suspect that he wasn't really a stable individual, and this explains the unstable nature of Mr. Scratch. But this malicious being wasn't all Zane's doing. Ještě potřebuji, co to bylo za herce. Já se to furt nemůžu vybavit. 2019 z té televize. The urban legends, for example, people's opinion on Alan, dictate the characteristics takže se kuřátko vyvedlo. But we will dive more into this in a few minutes. This means that Zane didn't create this copy of Alan to be intentionally malicious, but Mr. Scratch was made to be this way based on other people's perceptions of Alan. No oni teď totiž nabírají na zimu, ne? Ty kočky, jakože jí víc, aby měli víc prostě tuku, aby je to jakoby hřálo, ne? Že mají tady v tom období prostě zvýšený to jezení, no. This could be how Mr. Scratch was created. Mysterious indeed. Anyway, the dark presence possessed Mr. Scratch in a way that was similar to how the dark presence possessed Barbara Jagger. According to what can be seen in American Nightmare, Mr. Scratch was able to travel back and forth between the dark place and the real world
purposely allowing people to see him for a brief moment in order to strengthen this urban legend. Specifically Alice Wake, who was so confused by what she was witnessing and experiencing, and as a result contacted the Federal Bureau of Control, which leads us on to our next point. So we previously mentioned that Alan, writing his audition script for the TV series, depicted a secret organization called Federal Bureau of Night Springs. Now those of you that have played Control will be aware that the Federal Bureau of Control was that secret organization. In 2019, 10 years after Wake went missing, Jesse Faden, who is the director of the FBC, enters a closed sector of the FBC after being summoned to it by an apparent apparition of Alan Wake. Basically, the Bureau was investigating an altered world event in Bright Falls and Cauldron Lake after being alerted to this event by Frank Breaker, Sheriff Sarah Breaker's father. You see, Frank used to be an FBC agent himself, and this is explored further through a comic book series, but I'm not going to dive into that for this video. After Emil Hartman's attempts to use Alan to manipulate reality for his own gain, Hartman was confronted by FBC agents who took all of his research on the subject and took away his medical license. According to the game, Hartman dove into Cauldron Lake in an attempt to study the Dark Place, but ended up being possessed and controlled by the Dark Presence himself. At some point, Hartman was contained at the FBC, but escaped, forcing the FBC to abandon and shut down that part of the building. In Control, the antagonistic force in that game is called the Hiss. And basically the Hiss overpowered Hartman and the Dark Presence. The two entities merged and Hartman became a different kind of entity who was eventually defeated by Jesse. Anyway, despite it being in the same universe as Alan Wake, Control is a different game, so we won't go too far into that. One thing that is very interesting in the Altered World event DLC is that Zane appears as Alan. I mean, we know that Zane isn't really Zane, it's just Zane's body possessed by the Bright Presence, as discussed earlier, but it seems possible that this is Mr. Scratch just messing with Alan's head, as he seems to be more malicious than we know Zane to be. Oh, but who knows? So it seems from the off that Agent Nightingale has a chip on his shoulder and a real hatred and disdain for Alan in particular. In the game, we come across his motel room and it seems that he's been doing surveillance in the town for a while. But why is he so mad? Well, one theory that's floating around is that Nightingale arrived in Bright Falls with his partner and Alan killed him off earlier on in the manuscript, so Nightingale suspected Alan was responsible and wanted revenge. But was Nightingale even real? Did Alan make him up? Certainly possible. Well, as we mentioned earlier, there has to be a balance in the Dark Place. Alan can't just simply write himself an escape because there is nothing to replace him in the Dark Place. Remember that Alan had to dive into the Dark Place so that Alice could be released. You aren't able to just write what you want. So even though Alice escaped the Dark Place thanks to Alan's sacrifice, it's mentioned in Control that she's suffered memory loss and possibly doesn't even remember the Dark Place at all, and likely doesn't know that Alan sacrificed himself for her. She probably just assumes that he's missing, and bear in mind it's been 10 years, so we don't really know what happened to Alice after the interview in Control. This game is so hard to speculate on purely due to the fact that because Remedy are so secretive about, well, everything, there are so many theories floating around on what is actually going on. Some of which include that Alan is simply just asleep, another is that there's an Inception type of situation going on here, which is that someone else has written a story about a guy called Thomas Zane, who has in turn written a story about Alan Wake. A story within a story, if you like. But yeah, it seems like after 10 years, Alan is still stuck in the Dark Place, hoping and waiting for a chance to escape. I guess we'll need an Alan Wake too, given that there are still so many questions left unanswered. It's very likely that this will be the enactment of the return story that Alan is writing in order to But anyway, that is it for this one. I hope you did enjoy this video. If you did, remember to leave a like on the video and subscribe to the channel. Leave a comment down below about what you thought and your theories on the game. But for now, take care and I will see you in the next one. Tak jo, tak to jsme použili docela dobře. Pauzu na jídlo. Hlavně jsme si i zjistili celkem důležité věci ještě. A máme kontext k víc... Máme větší kontext k tomu. Super. Tak.
Jo, víte, co mi ještě, přátelé, nedá? Vrtelo by mi to v hlavu. Já musím zjistit, odkud znám toho herce, co tam je v té televizi, protože ty vole, to mi úplně prostě, to mi nedá spát, ne. No jasně, to je ten, co nám mluvil Pejna, ale já potřebuji vědět do prdele, kde je ten herec, ty vole. To fakt prostě tam nezjistím to, jo. Jeden tady z těch. Nebo to jsou jenom jejich hlasy? No, tenhle ten, jasně, on hrál krásnou vlastně ve Vikingách, já už jsem si sakra říkal, já jsem si ho prostě nemohl vybrat, a říkal jsem si, ty nebyl ve Vikingách. Jasně, jasně. Peter Frenzen, je skvělej, to je super herec. Já jsem prostě úplně poznal ten jeho obličej, že jsem ho někde viděl. No jasně. A on hrál tohodle. No jasný, tady odsaď ho znám. Já jsem si říkal, ty odkaď, kde jsem ten ksicht viděl. Tak, dobrý. Tím pádem máme všechny záhady vyřešený. Nebo jako víte, jak to myslím. Tak, můžeme jít na to. Já se napiju, dám si pojde cigárko. A pokračujeme. Jo, díky letes, díky, děkuji ti. Nevím, co se stalo, proč se to asi, jak jsem tady psal nějaký... Tak. Super. Tak jo. To znamená, že tohle je jeden z těch strojů z kontrol, co patří té jejich vládě. To vyšetřují ty paranormální jevy. Ukaž, co je vevnitř. No. Nic důležitého. Ale jo, jak to mají ten starý tech jejich. Takže fajn her, odtaď si ho pamatuju. Jestli. Tak jdeme, Casey, jdeme. Jdeme. I ten jeho hlas mi to právě připomínal, já jsem si říkal, ty vole. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Casey přemýšlí, co se tam mohlo stát a všimnul si, že již nám chtěl dát šerif další ty stránky, že zmizel v ten moment. Takže se ho buď něco jakoby snažilo zastavit, aby nám dal ty stránky, nebo se ho snažilo něco zachránit před Nightingalem. Taky mu to moc nedává smysl.
crime scenes drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of a nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Monsters? Overlaps? Rituals? What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around. Learn what this ritual is. Saga říkala hodně toho rituálu. A Casey se zmiňoval, že aby tím nechtěli dostat jakoby nějak do toho jejich světa. Protože je divný, že by měl detektiv dělat rituál, aby se za někým dostal, ale tak tady v Bright Falls tady se nedá nic dělat. After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Ale je to furt hrozně tmavý, co? Ta hra je hrozně tmavá. I tady u mě prostě ty vole furt tmavá. Ale krásná. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you. Tak, Saga řekla, Casey má ještě jednou projde místo činu, což se teda divím, jestli jsou tady stopy ty vole Nightingale, tak se divím, že tam chce jít sama, když jsme viděli, co on umí. Povím jasně, že tady na mě někde vylítne, já se poseru. Vyhodím ten hamburger hned, vole, druhým chodem. Když jsem asi nepolezu, já jdu po těch stopách. Tam nahoře už jsme všechno prohledali. The tracks lead into the water. Where'd he go from here? Ty vole, já jsem se let! To ti do prdele. Presence. Nightingale isn't far. To mě úplně chytlo off guard, to jsem vůbec nečekal. Jo, viď? Jsem rád, že se začne něco dít, to je moc dobře. Mně nevadí, když má hra jakoby protáhlejší úvod, aby dala nějakou atmosféru a... Ale už to chtělo. A moc se mi líbí, jak mají tu oblast zatopenou. To je taková hezká variace, že nejdeme úplně po tom samým. Jenom voda, co? Jak to hezky změní. What is that? Seems like it's reacting to the light. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. No.
flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. Mě to nenechá jít, jasně. To už jsme si četli. Jenom koukám, jestli není třeba nějaký další lunchbox. Jestli jsme nepřehlédli. Takže zpátky. This is the witch's hut. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. The fuse box is missing a fuse. Oh. I need to find one to turn on the lights. The page described the hut being lit and mentioned a fuse. My ji musíme rozsvítit, takže tady zatím nic, takže já musím najít nejdřív ještě pojistku. Přece jenom tu světlost, ono je to tmavý asi být má prostě takhle moc, no. Já tam mám dost jako napraštělý tady. Ať to HDR jako pěkně z toho kouká. Tamhle vemem pojistku. Už to má úplně jiný vibe najednou, co? Ten les, ty vole, jak je noc. Ty, já půjdu dovnitř, oni po mně vyběhnou, já se budu muset jít schovat tam k tomu světlu, mě to je úplně jasný. Žádné slovo o pojistce. Nikde žádná pojistka, jo. Tak počkej, já taky najdu nějaký fuse box nebo něco takového. A proč tady u toho kávovaru ten symbol?
Počkej, mám jít do paměťového paláce, jasně. Ty vole. To bychom měli. Potom manuskript. The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Našla to v lese. Inside the witch's hut. Something rushed through her. A presence. Familiar. She couldn't quite place it. Something long forgotten. She tried to hold on to it, but it was already gone. Inside, a bright light. Saga felt safe, like nothing could hurt her here. There were objects that stood out to Saga as if the light had manifested them, pulled them from the darkness. A shift in reality, heavy with hidden meanings. A coffee thermos, a shoebox, a mop and a bucket, a poster on the wall, and in the cabinet, another manuscript page. Ty bak, toho bylo dost, ja? I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold, like a doorway, leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? Tak, v manuskriptu bylo napsáno, že jsme našli tu pojistku mezi hrampáním v lese. This carving looks fresh. Počkat, on ještě říkal něco s tím... s krabicí odbo. S kávovarem. Počkej, to ještě bylo něco tady, to bylo ještě něco v tom. Plakát na zdi tam taky říkal. Tady je kávovar, ale nic to jako... Nic to nedělá. Vystřelit zámek nemůžem. Tak se podíváme do toho... Počkej, tady máme různý otazníčky, ty vole. Pevnitř v tom baráku. A jeden je za zamčenýma dveřma, ale jeden je normálně tady. A co, sakra?
Chápete to? Někde za mnou. Nebyly to ty důkazy třeba? Hej, to mě vyndavají, hoši, to já pak tady polezu jak debil, vole. Třeba tady u toho? Ne, tady u toho není nic u dopisu. To byl podle mě ten důkaz na tom stole, ne? Ty vole, tak to je teda divný. No nic, jdu dál. Tak já se podívám tady. Tamhle se mrkneme. Takže se budeme furt držet po té cestě. Tady by se hodila nějaká minimapa nebo něco. Ať si nemusím furt otvírat, to je to ona. A budu nám trošku šetřit baterky, to vypadá. Tady si pěkně hraju s tím, že když tam ty stromy nejsou, tak je to celkem ještě relativně světlo. Ale jakmile se přiblížíme do těch hustějších míst, tak už tma. Jo, takhle, no. Hezký, no. Tak to bude tady u toho stanu možná. Já hledat pojistku, to je jako nuda za mě, no, trošku. No, jako dobrý, no. A tohle to vede kam? To vede úplně... Jo, to jenom obejdem. No ale napsal, že jsme to našli mezi junkem in the forest, vole, no tak... Hleda, že bych ještě tady něco? Ne, všechno máme. Všechno máme progresnutý. Tudy půjdeme. Jo, zpátky k tomu General Storeu, pak to máme doleva, doprava a půjdeme kouknout tam k těm stanům. I když co by tam dělala pojistka, ty vole, jako zase, jo.
No. Trochu nuda. Trochu nuda. Ještě jenom si pojďme poslechnout. On řekne junk in the forest, jo. The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Among the junk in the forest. Inside the witch's hut. Something rushed through her. Tak ještě kouknu do toho, kolem toho obchodu. Tam třeba bude nějakou hromadu s bordelem tam budou mít, nebo něco takového si myslím. Tak ještě mrkneme tam. Jsem mohl asi tou zkratkou, ale nevadí. Another one of those lunch boxes. Ale. Ale pojistka nikde. Tak zkusíme ten stan, tam jsem ještě nebyl. To je tudy, ne? Jo, akorát musím takhle. A tady doprava. Ty krávo, to je nudex, ale fakt jo. Co je? Prdele, nějakou pojistku. Ach jo. Nevím, no. To by mohl dát trošku víc zřejmý, co? Já doufám, že takhle nebude celou tu hru, že budeme hledat pojistky a nějaký sračky, ty vole.
Tak počkej, nepsal se to třeba tady? Že bych to nějak překouk. Nebo pojďte nic. Tohle se za mě moc nepovedlo. Už se začínám fakt nudit, už to trvá dlouho, ještě jsem nehrál ani za Alana. Co se to děje? No tak, prdele, vole. My first ever prank on Casey. A true classic. Tak já si ještě poslechnu ten manuskript. The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Saga stepped inside the witch's hut. Something rushed through her. A presence. Familiar. She couldn't quite place it. Something long forgotten. She tried to hold on to it, but it was already gone. Inside, a bright light. Saga felt safe. Like nothing could hurt her here. There were objects that stood out to Saga as if the light had manifested them, pulled them from the darkness. A shift in reality, heavy with hidden meanings. A coffee thermos, a shoebox, a mop and a bucket, a poster on the wall, and in the cabinet, another manuscript page. Takže zkusit to světlo zesílený. Jo, že to je jo, u toho. Jo, tak dík, ty vole. Já tady to tak nemám rád. Takýhle nudný, vole, questy ve hrách. Já zase nemám rád, když jakoby za vás ta hra dělá všechno, když vám říká všechno, kam máte, když s vámi jakoby zachází jako s hlupákem, to je taky na prd, jo. Ale zase, když vám neřeknou jako nic, žádnou indici, tak to já bych tu běhal po lese jak kreten. Jo, když Alan řekne v tom manuskriptu, Poljsku našla v bordelu v lese. Tak co já, vole, v bordelu v lese, tak vole, kurva. Zpožděnej chat? To víš, jak streamujeme na tom prvním kompu, tak... Tak asi malinko. Tak, tady se mám otočit. OK. This fuse is busted. Jo, ale ta je prasklá. What? Co to je za zvuky? This one looks good. People should really stop littering though. To bych si nevšiml, no. Já jsem se koukal kolem té budky, ale prostě neviděl jsem to tady. Tohle to je ten deník, jasně.
OK. Si můžeme saveovat, jo? Jasně. Making progress. Že on je trošku blbý, že nám prostě to mě sralo i na té jedničce, že nám tohle jakoby trošku říká, co se stane. Ne úplně vždycky, ale trošku nám vždycky spoilerou dopředu, co se stane. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Stačí pozdechnul se celý. Witch's ladle, towering over Saga, watching her and the witch. The image of the witch in the sign. Nightingale's heart, a cold, dead lump in her hand. Her definition of sanity had changed since she arrived in this town. But she trusted the pages. Was forced to. Saga addressed the witch. She squinted to read the first part of the ritual words. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. The words she had read on the page. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. This was the key. The tree was the threshold. No, tak já potřebuju zpátky to srdce, ale teda. My máme přečíst něco z toho, co je napsáno na tom srdci, potom přečteme něco z paměti, to nám tam Alan napsal, a máme to srdce prostočit skrz nějaký symbol, skrz nějakou díru. Ale jako... Tak a teď musíme najít zase toho týpka, co šel do té bažiny. Ne, co šel takhle přes to. Jasně. Tady šel do té vody. Jako abych byl upřímný, už se začínám trošku nudit, už je ten úvod na mě dost jakoby zdlouhavej. Pořád bez Alana, bez soubojů, vole, furt tady lezu, něco hledám. To je takový jako suchý trošku. Ach jo, tak ještě jednou. Witch's ladle, towering over Saga, watching her and the witch. The image of the witch in the sign. Nightingale's heart, a cold, dead lump in her hand. Her definition of sanity had changed since she arrived in this town. But she trusted the pages. Was forced to. Saga addressed the witch. She squinted to read the first part of the ritual words. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. The words she had read on the page. I brought you the heart, witch.
Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. This was the key. The tree was the threshold. Yup. Already got the answers to these. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Tak no, to je to, co jsem říkal. Ty slova na tom srdci, jasně. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Jo, takže jsme to pochopili správně. Jak jsem byl u toho, u té cedule. A to srdce zmizelo z té málnice, kde by mohlo být teď. To znamená, že jdeme na profiling. Já bych chtěl zase nějaký strach, nějaký horor, jako to bylo na začátku. Já bych se chtěl bát. I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? Just close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. Jak by se tam vzalo? To srdce má být v tom General Store v ledničce, ale jak by se tam vzalo? Proč je tam? Vždyť to srdce bylo naposledy normálně v důkazové místnosti, ne? U policajtů, tak jak se teď vzalo to srdce v General Store v lednici? I need to check the general store for the heart. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. Tak, v lednici. Ty píčo, já jsem se lek, ty vole. Jelen. Oh! Ty píčo, mám co jsem chtěl, vole. Už se bojím. Yes. Occultist. A monster. Like Nightingale.
The text on the heart is clearer now. Legible. Ten text už se dá přečíst najednou? OK. Sounds literary. But what does it mean? Doesn't make sense. The wave crashed on the far side of the mirror. I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. Saga říkala, že věděla, že to tady bude podobně jako ve snu. Makes total sense. Větší inventář. Počkat. Saga edged toward the broken door, her gun ready, flashlight aimed ahead. Nightingale said it would be here. The Cauldron Lake General Store was overgrown, left to rot. Saga thought about the cult of the tree. They had been here, waiting, planning a gruesome ritual murder. Meanwhile, they played cards in the general store, like it was just another late-night poker game. Saga stepped closer to the door. Had the animal broken it? There was a loud crash. Saga found herself face to face with a cultist, a hulking figure in a raincoat. We watch in the night, wild eyes behind a plastic deer mask, an axe in his raised hand. Jak to bylo jenom o tom, co se stalo vevnitř, co jsme někon zažili. Dobrá, takže to máme. Můžeme letět. Casey, there are cultists in the area. They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have the worst sense of direction. Any city in America I can get through drunk and blindfolded. It's these damn trees. Okay. I'm en route to Witch's Ladle. I need to perform a ritual to open the overlap. This case just keeps getting weirder. But it is exciting. Počkej, já musím vlastně zpátky, že jo? A to jaký bloudím jak blázen. Proč se nemůžeme dostat tady dovnitř? To je jedno. Takhle, musíme najít ten nápis.
No co je, pičo? Fko, Fko, Fko. Jo, já to mám uložen tady. Jo, když jsem vzal to srdce. Jo, tak to je v pohodě. Ale možná ještě musím sundat tu grafiku, ty vole. Není to fakt tak dobře optimalizovaný, no. Já doufám, že jdu dobře. Ne, nejdu. Which is hot. Tak. A teď teda dolů. Jo. A jak to mají udělat s tím? On už je omráčený, takže já můžu ikon rozstřílet prostě. Good job, Saga. Now keep moving. Akorát mám jeden náboj. Hele, Black Tea. The wave
Určitě na to serou ty výváři. A je to těžší a těžší. Ne, jakoby, než to tam dá, kdyby ti měl říct na to svůj názor, tak je to humus. Je to díky tomu, že prostě oni chtějí, aby si skupoval pořád ty nejdražší karty. Jo, jakoby ty hry jsou prostě udělaný pak tak, aby to prostě jelo dobře fakt jenom třeba na těch špičkových kartách a prostě... Je to ten hnusný směr toho systému, víš, jak chtějí prostě... Aby si měl co nejlepší hardware, no. A ono to ještě většinou je takhle, že ten hardware nejlepší taky není úplně ideálně optimalizovaný kolikrát, jo, takže... Nevím, no. A to mám ray tracing vypnutý všechno, protože ray tracing je tady v té hře udělaný taky jenom na ty nejnovější karty, aby ti to jelo s ním a prostě jinak to je o ničem. Takže to je ta doba, no, prostě. Ale už by měl začít ta hra nějak jako líp. Už bych si zahrál po 3 hodinách, vole, po 2 za Alana Wakea docela rád. Ale já si myslím, že teď se s tím setkáme už. Mít signál asi nebudeme, jako. Logan? Logan! Where are you? A tady slyšíme tu dceru. Fuck was that? Logan's back in Virginia. You're imagining things. Jo, jakoby, mně se zatím ta hra líbí graficky, vizuálně, ale jako... Už by měli ukázat, o čem to jako... Co to bude, protože zatím jenom hrajeme za agentku, hledáme nějaký stopy, zatím je to jako docela nudio. Bylo tam pár dobrých momentů, líbil se mi ten začátek, ale jako... Ať už to na nás rozbalí, protože... Když to je takhle celou dobu, tak to je dost suchý teda. Snad ne. Jsem zpátky, ne? No. Ty vole, takže tady chodím bludíš... What? Tak co? Co tady, vole, po nás chcete? Tady jsme přišli. Tady je to jezírko. Co dál? Mě totiž začínají prostě ztrácet, já se začínám fakt už hodně nudit na tom jejich úvodu, už prostě je to dlouhý úvod. Furt nějaký hledání blbostí, vole, co tady? Co tady, vole, mám běhat v jezírku?
Něco v paláci, nebo... Ne? Máme ho najít a... zneškodnit ho. Jaký máte vy názor zatím na tu hru, přátelé? Co na to tím říkáte vy? Tady jsme s vole začali, jo. Já kouknu, jestli jsme tu něco ještě nepřehlídli. Jo, ne, to je schválně... Jo, What was that? Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is moving. Like a nightmare. Furt ty stránky, vole. Witch's ladle, towering over Saga, watching her and the witch. Saga fights Nightingale with light. A to už bylo, to už bylo. Tak ještě nám neukázali jako všechno, viď? Ale jako ten začátek mi přijde teda zdlouhavý a docela nudný. Jo. He's here. Nightingale. Trapped. Who escaped? Danger. Who is that? It's like they're coming in over a bad signal. Nightingale's badge. Set to find the light switch. Show me the clicker. Se mi líbí, jak kombinují ty dvě prostředí, to je pěkně udělaný.
Ty vole! Teda ten souboj systém mi přijde dost klanky. Ty vole. Navíc já nemám náboj, jak ho tam pošlu. Co to je za systém, ty vole? Že se mi zastaví, proč si nemůžu prostě, vole, dát nějaký quick item nebo něco? Ježišmajera, vole. Já doufám, že je komba dobré, já se na něj docela těším. Ale tohle nevypadá dobře. No tak já si běžím do tu munici. Co to je za systém? To musím držet jako, jo? No, okej. A teď, když se chci vylečit, tak musím takhle. Vyhýlovat se. Není absolutně nic vidět na té kameře. A teď to nejde držet. Ty vole, přátelé, to vypadá ale hodně špatně, tohle. Tohle to mě úplně děsí, to vypadá hodně špatně. To snad ne. Co to je? Co to je?
Tyba, tohle se vždycky lehnu fakt hrozně. Get away! Get to safety. To bylo jako ono. No tak jdeš? Oh! Dobře, dobře, jdeš. Jak tohle funguje? Jak tohle ten systém funguje? Držet nemůžu, když mačkám. No, tak mě konečně pustí, vole. Jež. No nevím, teda. To je hrůza zatím. To jestli má být jakoby boss fight v uvozovkách, tak ty vole, to... To nevím.
Teď jsme zase tady. Teď zase pro Amodera. To bylo hrozný. Who are you? What is this? Who are you? Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. I can hear you. Cauldron Lake. Yes, I'm at Cauldron Lake. Where are you? How to escape. In danger. The dark presence. Danger. Thanks. Got it. Hey! Are you okay? No! It's my fault! They got out! No, konečně Alan. To prdele po 3 hodinách ve hře, vole. Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. He's changed the story. The dark presence. We must stop it before... Easy now. First things first. What's your name? My name is Alan Wake. I'm a writer. I've been... Wake? Where did you come from? You've been missing for 13 years. 13. On si ji představil a tak dále. Ona mu řekla, že chyběl 13 let. Aspoň, že už jsme ho našli. Where did you go? All of a 48 trofejí za první vole část. Flooding just disappeared. Crazy forest. Is this who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Alex Casey? How? Am I still... Is this the dark place? No, it can't be. I got out. Yeah, the PI from your books has the same name as me. Great. Moving on. It's a bit of a hike to the car, Wake. Just get your bearings, then we'll head out. Jo, tak to určitě je Resident lepší, ale tak tohle to si nehraje na ten žánr, co je Resident. Jako tvrdili, že to je survival horror, ale... Take your time, but you should know these woods aren't the safest. Yeah. It's getting dark. Ale uvidíme dál, to já nad tím lámat nebudu, ale jakoby přijde mi teda, že tohle to bylo třeba trapný, mi přišlo, no, s tím. S tou mrtvolou. To byla hrozná nuda, jo, prostě utíkat si do bedínky pro náboje, vystřílet je do něj, nasvítit na něj a udělat to 6krát. I wonder if there's any connection to the overlap to Nightingale.
Navíc bych byl rád, kdyby nám vysvětlil nějak to zjevování těch lidí, že oni se tady jen tak zjeví, lidi zmizí. To je takový jakože... Aby to měli vůbec nějak vysvětlený, aby to nebylo jenom prostě, vole, napsaný jen tak z prdele, jo. Prostě když jen tak lidi mizí a objevují se, to by přece chtělo něco jako... Tak oni řekli, že máme prověřit předtím zatopenou oblast. A to mysleli jakou? Tuhleto, ve který jsme teďko, jo? OK. Protože mě se to zatím líbí moc graficky, ale jinak jakoby... I třeba ten týpek, co dabuje tohohle agenta, Max Payne náš, tak mi přijde, že ten dubbing je suchý takovej. Že prostě, jo, jakoby... Přijde mi takový jako... Ne, že to úplně prožívá. Jo, mně přijde spíš, že mluví jak nějaký třeba učitel v jídelně prostě. Jo, že je takový jako... Ale třeba to zmíní ještě, až se to vyhrotí. To vyšetřování té vraždy na začátku nebylo vůbec špatné, to se mi líbilo, ale jakože takovýhle chození, blouzení, hledání, vole, pojistek, jo, to úplně nemusím teda. Ale chápeme to teda tak, že tam byl Adam uvězněný v té temnotě a tím, že jsme zabili toho Nightingale, jsme ho dostali ven. Což... Potřebuji nějak pochopit proč. Protože Nightingale se dostal do temnoty první, Alan Wake šel za ním. Jo, já už to možná chápu. On to ale napsal tak, aby ten agent vylez z toho jezera, jak jsme za něj hráli na začátku. Tím pádem měl v sobě něco z toho, z té prezence. Ty kultisti mu potom vyndali srdce. My jsme s ním udělali rituál. Vstoupili jsme vlastně do toho overlapu, do místa, kde se protíná realita s nerealitou. A tam díky tomu, že jsme zabili toho Nightingale, tak se z toho dostal Wake ven. Jenže když je overlap, místo, kde se protíná realita s nerealitou, tak jak to, že v té márnici, kde žádný overlap nebyl, mizel, vole, jak to, že zmizel seržant, prostě zmizel, vypařil se, teleportoval se. To je takový... Já jsem pro dobrý story, takže jakoby nechám si to pořád vysvětlit, ale jakože aby to nebylo jenom jakoby divný a zvláštní, bez nějakého jako, bez nějaký myšlenky, bez nějaký jako hluboký, vole, nějaký message nebo něco. Navíc teda mi přišel ten, jakoby ta soubojová část mi přišla fakt hodně nešikovná. Takhle se to hraje dobře, když někde chodíte po tom lese, když něco zkoumáte, tak to vypadá prostě krásný je to. Ale při tom souboji to bylo takový suchý, no. Zvlášť ten systém jejich prostě vystřel pár nábojů, běž do bedínky, seber si další náboje, jo, to je takový... Počkej, tady už půjdeme zpátky k autu nejspíš, ne? Jo, nebo teďko, že mám prozkoumat nějakou oblast, ale jako... Jo, tady? Manuskript? The reality-changing influence of the dark place flowed like water flowed, like fear flowed, down the path of least resistance, eroding the weak spots until they cracked. In places where reality was more yielding, where story told and retold, imagination sparked and fear ignited again and again, had softened the walls of reality. Sights of violence and tragedy,
where truth was laced with fiction, where a work of art proposed an alternative narrative, something people could suspect to be true, something people felt strongly about, something they feared. The stronger the connection between the belief and emotional response, the better. The darker, the better. A ghost of a witch ripping a man's heart from his chest. Two brothers murdering the neighbors and hiding their bodies in a well. A young woman haunting the flooded bunker where she drowned. Bedtime stories, folktales, urban legends connected to a specific place. These were the sites where the overlaps came to be. Jo, on tu vysvětluje, že to funguje tak, že místa, kde se staly třeba nějaký nehody nebo něco takového, kde prostě pořád zůstávají ty duše a ty energie, takže to jsou místa toho overlapu. Aha, tak to by dávalo smysl, proč jakoby se mohlo v té márnici stát něco nadpřirozeného. To je to, co jsem právě před chvilkou zmiňoval, že by to chtělo nějak vysvětlit. No, dobrý. Dobré, OK. Takže proto v márnici mohl zmizet šerif, mohla tam stát mrtvola a tak dále. Prostě protože to je místo, kde taky odchází energie, že jo? I když v márnici už jsou dávno pryč ty energie, vole. Ale třeba to některým trvá těm duším, než se dostanou, takže jako tu márnici ještě beru to. OK, to dává nějakým způsobem smysl. No a ještě tady něco? Já mám pocit, že tady bude ještě nějaký lunchbox. Tady bych měl najít. Ale asi ne, co? Tam byl jenom ten manuskript prostě a čus. Asi jo. Jdem dál. Já už bych si rád zahrál za toho Alana, tyjo. Protože ty záběry, co ukazovali v těch trailerech, tak on byl v nějakým takým, nevím, nějakým městě neonovým nebo něco takového. A už je to fakt dlouho, co hrajeme za ságu. Ale dáme něco. A locked box. Is that the cult of the tree symbol on it? Notes and ammo. Looks like they're tools of the trade. The cult doesn't see their victims as people. Ono se nám to asi odškrtne, až tam najdeme všechno, co? To znamená, že jsme tu ještě něco nechali. Tady už se vracíme back. Nebo ne, vole, jak mám vědět, co byla předtím zaplavená oblast? Ještě tady to asi k tomu. Až k tomu overlapu. Jako já, když ten jeden týpek hodnotil, tak říkal, že
To podle něj klidně může být hra roku, jo. To teda nevím, ty vole, jestli se ještě někdy podívám na něco od tohohle člověka, na nějaký video, protože to ani náhodou, vole. Je to takový strašně jakoby zdlouhavý, prostě nic moc extra se tam zatím neděje. Jo, teďko nevím, jestli jsem prozkoumal všechno, protože mi to ještě neočkrtlo ten quest, takže se tam jdu ještě podívat. Aby jsme měli ten option hotový. Ale jako... Už mě sága docela nudí, holka. Já myslím, že si třeba pojedeme na ty různý místa těch vražd, budeme to tak třeba zkoumat, jo, tohle, ale... Uvidíme, no, já vůbec netuším, co tam přijde teď. Taky nevím, jestli nám očkrtnou, až budu mít tady všechno objevený, no. Jakou otázku můžu mu položit? Ne? No. Dobrý, takže nám asi neřeknou, jestli jsme to prozkoumali všechno nebo ne. Že furt tam máme goal investigate previously flooded area. Think. Figured all this out already. So this goes here, and that goes there. Nightingale goes missing for 13 years, shows up murdered, and then turns into a monster. After I stop Nightingale, a rider who's also been missing for 13 years turns up. What's the connection? What kind of case is this? Tak, máme to už to? Ne. Investigate previously flooded area, vole. Dobrý, tak já mám dost tady lezení po pláži, už jsem jí ty prolez 3krát, ničeho jsem se nevšiml, takže jdem dál. Oni tady stojí, nic si neřeknou. Já doufám, že ten play za toho Alana bude fakt dobrý, protože... Mimo ty hezký grafiky, jako z toho nejsem nějaký extra unešený, že bych z toho byl z toho story, nebo prostě... Čau Václave, čágo, čágo. Co byl ten druhý vůbec? Take car back to Bright Falls, jasný. Ale proč teda? Co jsem tam měl ještě kurva najít v té flooded area?
No to jdi do. No já nemám ammo jako. Co mám udělat, když nemám munici, jako to se posrali, nebo? Já jsem utéct. Dobře. Když mám běžet zase zpátky k autu, jo? Trošku škoda, no, já nevím, jakou areu myslíš, že byla dřív zaplavená, teď už není. Já vím, že když jsme sem přišli, tak tady byla voda, to jo, ale jakože... Prostě nevím, a už jsem tady tu oblast jako dost prolez. No já starám asi na 2K, protože ta optimalizace je fakt v prdeli. A to je hnusný. Ach jo. Mě teda Alan Wake zatím jako přátelé docela zklamává. Mimo toho, že se na to hezky dívá, tak jako... Tak nic asi, vole, no. Počkej, nemám tady ještě něco třeba? Nice talking to you too. Ty s náma nechtějí mluvit. Čágo Stramheim, čágo. No nic, tak se jdeme podívat tady nahoru, když tu slyšíme tu sirénu. Máme hodně nábojů. Jo, to nic není, to má jenom prostě, jenom je tu siréna. Warning. Activity detected. AWE.
Event in progress. Cauldron Lake. What's an AWE? Alan Wake a něco. What exactly does the FBC do? After New York, when I started looking for our friend here, their name came up. I pushed them for any files they had on him, but got stonewalled. They have a reputation of showing up for weird shit. They have a presence here, and now we find our writer. How about that? Dárem. A nebo ještě počkejte, co jich to mám takhle? No, to vypadá furt dobře. Tak. Jasně, tady máme auto a tady už jsem asi všechno jinak prozkoumal, ne? Jo. Dobrý, tak jdem. Furt nám to neukázalo, že máme splněno? Ne. Nevadí. Mr. Wake, we're taking you back to our field office in Bright Falls. You can freshen up there, and then we'll talk properly. Že ho berou do jejich kanclu v Bright Falls. Že se tam bude moc odpočinout. Don't freak out. Dad shouldn't have even texted you. Logan? No one texted me. What's going on? I'm totally fine. I slipped, that's all. God, it's not the end of the world. Put your father on the phone. Okay. Dad, it's Mom. Don't worry, hon. Logan slipped in the shower and bumped her head. She has a slight concussion, but I'm keeping an eye on her. Lucky I heard her fall. She could have drowned. Jesus, David. Že se mohla utopit, že ještě, že jí slyšel spadnout. Ty vole. She's fine, really. But what about you? You sound stressed. No, it's just weird case, that's all. Well, if you need a hint, my years of board game victories tell me Colonel Mustard did it. I'll keep an eye out for him. To byl cringe, to vám nebudu překládat. Love you, Dave. Love you too, honey. Want to say bye to Logan? Just tell her I love her. Bye for now. To je zajímavý, to mělo nějakou návaznost na to, že nám říkala ta číšnice, že se naše dcera utopila. No nic, máme Alana. Pojďme to rozjet to story, pojďte nám to naservírovat. Jsem připraven. Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. They'd be in danger. It'll come. Hele, já upřímně Trondheim taky se začínám bát. Protože jsem slyšel jako spoustu, vole, chvály na to od lidí, co to mohli hrát 20 hodin předem. Ne jako nikdo z Česka, jakoby, možná to byly nějaký fakeový mrtky, no. Ale jako, hele, uvidíme. Protože ten začátek je rozhodně suchej. Ale teď si myslím, když už máme Alana, tak to na nás rozjedou. Teď to začne. To je můj předpoklad. A hlavně, ať už mě zakra nechají zahrát za toho Alana. Okay, let's talk about something else. Robert Nightingale. Do you know him? You were both here in 2010. Nebo ty jsi to myslel jinak? Myslel jsi, že se zbál tu dceru, nebo? The dark presence got him back then.
That's the last time I saw him. 13 years. Jo, že ho dostala ta temná prezence toho Tell us agenta. about the pages. Nightingale. You have what looks like a title Na to jsme se dívali v recapu. Return. Is this the name of the story on these pages? The writer's name has been scratched out pretty violently, but your name can still be made out underneath. Jo, takže to napsal Scratch, Mr. Scratch. Scratch. Což je jeho alternativní zlý ego. Alanovo. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember. It's a crazy jumble, like a nightmare. It doesn't. Tak to jo. It doesn't make sense. I remember. Tak. Konečně hrajeme za Alana. Po 3 hodinách ve hře, ty vole. Nebo po 3,5. It was out of control. I didn't need another mugshot in the fucking tabloids. Had I already done the show? Was that a recording? Tak jo, tak jestli tam tomu budeme brát jako takový úvod za tu ságu, tak teď nám začíná Alan Wake, jo? Let's go. Let's go, let's go. Oh man, it is so good to see you, Alan. This must be an exciting time for you. Tell me, does it ever get old? Sorry, does what get old? Publishing a new book. Are you okay there, my friend? You look like Se ptá, jestli se někdy, jestli mu už někdy přijde starý, že vydává furt nový knížky. Jestli se mu to někdy jako ohraje v uvozovkách. I've waited so long to get my hands on the sequel to Departure. You left us on quite the cliffhanger. We've all been dying to know what "it's not a lake, it's an ocean" really means. You and me both. Well, our way. It's not a lake, it's an ocean je věta, kterou řekl Alan Wake na konci první hry. Není to jezero, je to oceán. A myslel tím to jezero. U toho, v tom Falls. Over. Your new book, Initiation, hits the shelves tomorrow. What? That's exactly what every reader will be asking. This book is mind-bending. It's so cerebral. I mean, how would you describe? Alan se tomu zase diví, jak kdyby tady tu knížku nenapsal. Experiment, a horror story, a postmodern detective story. Wait. This isn't right. I haven't written anything. Jako tohle video mi přijde, jak když si nějaký youtuber udělal prdel a jenom natáčí video a dělá si na Wakea prdel. Jako fakt, to mi tam nějak jako vůbec nesedí, co to je. I'd remember if I'd written a book, right? Or
Maybe it was written by your evil double. Trošku jo, Tremheim, trošku jo. Ještě znám malinko. 13 let od první hry, no. Very meta indeed. You see, Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written. The book is set in New York, but it might not be New York at all. He is tormented by his... On povídá, že ten díl Alan Wake Initiation je o tom, jak je Alan Wake v nějaký temnotě a snaží se tam najít knížku, kterou zapomněl, že napsal. Dark doppelganger, guided by visions of a fictional detective he has written. That's right. Alex Casey is in this book as well. Takže je to takový mix těch jeho předchozích děl. But isn't that what you sign up for with autofiction? No, but seriously, I found the structure of the reality you build in the book fascinating. It reminded me of the Matrix. I mean, the writer is physically in his writer's room, trapped there, and he projects himself out to this dark dream of New York. Je také rozdáruda, tohle co to je? Co nám tím chce říct tímhle? Astral projection. Did I get that right? Yeah, that's exactly right. Go on. I should be taking notes here. This is great stuff. Notes to that other Alan Wake in that room writing this as we speak? Are we all in your story, Alan? A jestli jsme všichni v jeho příběhu? No, I wish you every success with your new book, Alan. I hope it's as successful as your best-selling Alex Casey series. Initiation hits the shelves tomorrow. After this, I'm sure we'll all be eagerly awaiting the culmination of this hero's journey trilogy of yours. A book called Return, perhaps. Yeah, thank you for one of the strangest interviews of my entire career, Alan. All this talk of meta-narratives. I'm expecting to disappear once this scene ends. Hello? Ach, ještě že je konec, to bylo... Something's not right here. Já když to srovnám třeba s Control, tak tam byly takový minifilmečky a ty se mi strašně líbily, ty vole, to bylo super. To byly takový vzkazy od bývalého ředitele pro vás, jako pro novýho ředitele. A tam byl jenom týpek, co chodil před kamerou, kouřil a povídal. A bylo to fakt neskutečně zábavný a dobře napsaný. Co bylo tohle, ty vole? Needed to get home. To Alice. What the hell was that interview? Some kind of joke? Initiation? I never wrote a book called Initiation. This felt like a bad dream. Could make a good horror story. Oni to chtějí asi stáčet do toho, že jakoby je spisovatel, který napsal o spisovateli, který pak napsal o spisovateli, který pak napsal o spisovateli. A už se v tom úplně jako ty vole ztrácí, podle mě, nebo já aspoň jako. A když to srovnám třeba s tím úvodem, co byl v té první hře, jak se mi jaký líbil víc. Mně se hodně líbilo to, jak jsme šli za toho Nightingale, jak nás zabil ten kult. To bylo super, to bylo takový dobrý. Ale jako... Už bych chtěl nějaký pořádný strach, survival, nějaký pořádný fight. I was a mess. I'd never heard of this talk show or Mr. Door before. None of it felt right. Was I losing my mind? Jo, Alan se tady baví o tom, že nikdy neslyšel tady o té talk show, že nikdy neslyšel o tom hostovi, jestli ztrácí jakoby svůj smysl, jo, že nikdy nenapsal tu knížku, kterou... To je o Initiation, který tam říkali. Jo, mě by spíš zajímalo jakoby o té temnotě, o tom... Jakoby furt nám tady dávat nějaký, vole, psaní
o někom, s něčím, s někým. Tady je ten týpek dokonce z toho FBI. Aj. Neříkali třeba datum, kdy má vyjít ta knížka nebo něco takového? Tak počkej, potřebujeme 3 místní heslo. Zane, tady je zmínka o tom původním spisovateli, co byl v té chatce před Alanem. Ale čísla tu žádné nejsou, ne? Nikde, to bychom si všimli. A rozhodně nebudou čísla, dáme na té vole ledničce. takže nic. Tady bylo jenom tohle. Navíc to je ten z toho, ne? Z toho kontrol. Ten doktor, podle mě. Dobře, ale žádný číslo teda. Old Gods of Asgard. Jo, to jsou ty dva týpci, jasný. Šest, 6, 5. OK. Tak mám to ještě nějak procházet, tady něco sbírat? Ty vole, mě se vůbec nechce, ale... Já už chci trošku nějaký zážitek z toho mít. Já jsem s tím měl zatím jakoby problém asi od té márnice. Do té márnice se mi to líbilo, v té márnici už mi to přišlo takový... Dobrý, tady nic nemáme, jdeme dál, jdeme do dveří. Já počkej, to jsou špatné dveře. There was something here. A broken transmission I couldn't quite make out. What was that? A message? Impossible to say. Takže vede jenom jediná cesta, přátelé. There was something in the studio with me. I had to get out. Waking up from the nightmare, I felt like a drowning man gasping for air. This place felt familiar. A ghost of a memory surfaced, about writing here for countless days. Za těma oknama se posouvá podle toho, jak se na to dívám, jo? Jasně. My jsme asi v té temnotě. V tom jezeře.
Můžu odejít? I couldn't leave. This wasn't the way out. A plot board for mapping out a story. On the index cards, the nightmare that just happened to me. A summary of the story so far. But other notes as well. Warnings. I had written them. I couldn't remember what it all meant. The name Scratch filled me with dread. I could trust these words. I had to act on them. You must write to escape. I had to write more. I didn't remember much, but I knew my thoughts and ideas could manifest as reality in this dark place. I'd use my writing to project myself out of this room, like a deep sea diver to go deeper and explore the depths of this prison for a Že napsal do toho příběhu to, aby se on dostal z té místnosti. Stejně jako potápěč, který se vynořuje z hlubin. Nechcete, abych šel znova do té show, že ne? No tak. Ne. Welcome back to the show. So, Alan, as the creator of the character, how do you feel about this? Sorry, what? I know it can be an awkward question with the man sitting right next to you, but I mean, how do you feel about him in the role of Casey? Does he look the part to you? He looks exactly like Z toho dělají takovýhle jakoby cringe to piče. Thank you. That means so much to me. I'm a huge fan of your books. So, what's the problem, Alan? Because on more than one occasion, you voiced your reservations about the adaptations. It's not that. They're their own thing. They've gone with choices that are different from mine. I feel protective about my stories, and these adaptations... I don't know. I guess I just wish I could have been more involved in making them. Well, in that case, you won't have seen this either. We have a clip from the new film, Murder Case Casey. Should we roll it, or do you want to say something first, Sam? Nah, just roll it. This city was an old scar that refused to heal. The rain made it fester. It needed the sun, but there was only the night. I was tired. Insomnia covered me like a plastic film.
I was watching the world through a rain-slick window, my own reflection haunting the view. I was trying to track down a missing writer. My only clue was a table lamp, shaped like an angel, the only thing that shed light on this sordid mystery. That's great! Murder case, Casey! Great job, Sam. Very exciting and very meta. I'm looking forward to seeing more. Wait, stop. What was that about a writer? About a lamp? Já si dám propití. Tak. Tak jo, tak koukám, že nám dají tu samou místnost a dvakrát hledat heslo. Tak jo. Tady když to není 665, tak je to 565. Jasně. Hello? Já nevím, proč to spojou s kontrol pořád, jakoby. Já bych si rád zahrál Alan Wake hru, ať mi sem necpou kontrol. Ale to je týpek z kontrol zase, ten janitor, no. No nej, there you are, Tom. Yeah, not so much evil that not a bit of good as well. Not one without the other. Good to see you. Hey, I can't seem to find my way out of here. Can you point me to the exit? No totta helvetissä. Of course, Tom.
The work will instruct its maker. I was gonna get something from the basement for you, but you can get it yourself now. The more cooks, the worse the soup. No, jsem zatím z toho zklamaný, Letis, no. Nebo říkat, že ne. Je to zatím jako velmi špatný. Je to hlavně horší, než byla ta jednička. Ta jednička se mě aspoň jako udržela do té půlky, ale tohle, vole... Jako nevím, no. Já jako vydržím, no. Třeba se to rozjede, ale... Jako tady už to podle mě spoustu lidí zabalí. I když ne, protože uvidíte zase dementy jako vole na Vortexu a takhle, jak budou říkat, jak to je 9 z 10, jak to je úžasný, jak to je super příběh. Fakt. To je prostě, za to si můžeme sami. Že prostě už se dělají hry vole takhle z půlky občas. Jo. Mně to taky, mně to nepřijde moc zajímavý, to, jak propojili ty světy. Jo, já jsem se podíval na všechny ty prostě jakoby... Jak to bylo na sebe napojené a přijde mi to jako prostě sračka story, jak je napojen ten kontrol na Alana Wakea. Že Alan Wake napsal ten his, který potom řešíte v kontrol, prosím vás. Já nevím, kdo je tam na jakých drogách, ale tohle to není zábava. Jako vůbec. What do you want me to get from the basement? And my name's Alan, not Tom. Ja, mutta katsopako a man, but a man with a tool makes two, Tom. Eikö niin? And a man with a tool can build his own exit. It's in a shoebox, in the basement where you left it. Safe as in the Lord's purse. Here's the key. Tohle je totiž marketingovaný jako survival horror a to ani náhodou není. To fakt jako není. To není survival horror ani náhodou. Já i kdyby mi dali recyklaci Resident Evil, tak já bych byl nadšený, já bych byl rád. Fakt, jakoby i to jsem tak trošku čekal. Ale tohle, co to je? Jo, to už jsem říkal. Any suggestions? He who mulls about his troubles is the prisoner of his troubles. Have we met before? Are you trapped in the dark place too? You remember Ahti, the janitor. You can't be lost if you don't worry about where you are headed. So don't worry, Tom. The sun will shine even into a heap of twigs. Just remember to turn on the lights. It won't take long when you get to work. The janitor was a bit out there, but still a friendly face. I had to trust the basement would get me out of here. Já už bych to dávno vypnul, kdyby to nevypadalo tak pěkně, jakoby graficky. Ono se na to fakt jako hezky se na to dívá. Ale to je zatím jako celý. Postavy mi nepřijdou nějak special. Voice acting mi přijde jako nic moc. A to tam máme Maxe Payna, chápete? Úplně jednoho z nejlepších jakoby těch. Jenže možná, že on nic jiného než Payna zandat prostě neumí. Jo, příběh je zatím hrozný. Přitom začal tak zajímavě, prostě vraždy u jezera po 13 letech. Boom, vole. Nic, já nebudu pičovat, jdeme dál, třeba se to fakt rozjede. Já jsem viděl v tom traileru záběry, které ukazovaly fakt zajímavý gameplay z toho, za toho Alana, tak nevím, co je tohle za bludiště. Jenže víš co, podle mě kontrol bylo mnohem, pro mě třeba osobně, se to nemůže rovnat s kontrol, protože kontrol bylo nehorázně zábavný, pro mě strašně zajímavě vymyšlený. Ta akce tam byla celkem zábavná. Jo, jak jsi tam mohla přitahovat, házet toho, ty bitky. Jo, jako akce tam byla rozhodně lepší, než to, co jsem zažil zatím tady. A to tak 5krát. Jo. No, třeba to pojede. Já už jsem byl takhle dost zklamaný z UFCčka, že jsem dal 2000 za druhou serici a za stolik času v tom asi nenahraju. Nechci, aby to byl Alan Wake. To už jako... Jo, já procházím strašně hezky udělanýma prostředíma.
Vypadá to skoro jak film, ale nic tady není. Nic se tady neděje. An old lamp in a shoebox. Was this what the janitor had left for me? The lamp felt significant. A tool for bringing light to the darkness. I felt a magnetic pull between the lamp and the light overhead. Whoa! When the light jumped into my lamp, the whole room changed. Like something in a dream. Opening a way forward, the lamp was humming. The bulb glowed. It held the light now. Jasně, tady ta naše lampa umí chytit světlo. A teď je to tu teda jinak, jo? Já takže jako mám hrát tady ty červený světla a vždycky pak dát to F-ko nějak, nebo... No, zatím to vypadá, že měla Tága vole lepší gameplay než Alan teda. Zábavnější aspoň. No. Ha, teď v pořádku. Já tady tipnu cígo. Dám si jeřmánek. Já bych byl třeba tak rád, aby jsme byli zaseknutí na nějaký části, kde je hodně enemáků a já to nemůžu udělat a musíme tam najít nějaký dobrý strat. Ty vole, já bych byl úplně šťastný. Místo toho tady běháme kreten. Nic, takže asi zpátky do té místnosti, kde jsme byli, protože s tou lampou asi musíme ještě něco udělat navíc. Nebo tady třeba, nebo... Ne. Jo, takže pojďme zpátky do té roomky. I felt another surge from the lamp. I could use it again. The glow in the lamp went out, shifting the light in the room. The light carved out something new from the darkness. Já musím se zase chytit zpátky, jo? OK.
Nechte mě si zastřílet, prosím. Pošlete mi sem pár enemáků, please. Please. Já nechci hrát další walking simulátor, ty vole. I needed to find another way out. Wants to drown me. I'm losing myself. I have to fight it. I have to remember. Ale Artworks je to špatný, ty vole. Je to fakt zatím jako, je to moc pěkný vizuálně, ale to je jediná chvála, kterou můžu dát. Je to nuda zatím, hrozná. Scénář, nuda. Prostě fakt je to zatím jako hodně nudný. Hrajeme 4 hodiny. A zabili jsme 3 enemáky za tu dobu, jo. I lost it, but I have the lamp now. The lamp the switch was cut from. This place is a nightmare. Not real and yet more real than anything. Hele, ta atmosféra tam byla na začátku, když jsme hráli za tu FBI agentku, tak ty lesy a ta mlha tam je určitě fakt hodně silná. Ale já jsem se už modlil, ať už nás nechají hrát za Alana, a zatím za toho Alana je to teda tragédie, no. The danger and the horror are real. It feeds off my mind, twisting whatever it takes into psychotic reality. I'm trapped here. I write to escape. I've tried this many times, written countless stories, forgotten how many. I keep failing, but I must keep trying. I use the story to dive deeper. Every word I write is a step forward on this spiral in the darkness. I dive to the bottom to find the answer. Ale budu k tomu přistupovat pořád s otevřenou myslí. But how do you open a door that's not a door? At the bottom of an ocean that's not an ocean, and a lake that's not a lake. To chytání toho světla je docela nice mechanika. To se mi celkem líbí. Až to udělám zpátky, tak nás to dá zase takhle. Akorát mě to nebaví, jako to hledání pořád té cesty do prdele, no tak. Teď tohleto fakt přece na tohleto staré lidem po 13 letech čekání dalšího Alana Wakea, jo. Tohle je ono. Tady ta bloudění po filmovém studiu, jo. Ty vole, uši, to je jako nuda, ale. Ty krávo, ty vole. Tak. No charges. Jako už půl hodiny hrajeme za Alana a fakt tady jenom běháme po studiu, právě.
Tohle to budou nějaký hlavolamy, no. To jsem nadšený. Já nevím, co tady. Tady dolů? Jo, a teď to chytit. Jo. Teď tudy. Chápu. Já vám říkám, když mi dáte 2 dny, já vám napíšu takový story pro Alana Wakea, že se z toho poserem všichni. Co tohle je? Co je tohle? Co to je? To jsme zase na začátku, ty vole. No jako jestli někdo říkal, že ten Starfield rozjíždí hrozně pomalu, tak ty vole, tak to nehrál Alana Wakea 2. Protože já se musím fakt hodně držet, abych to už tak před půl hodinou nevypnul, no. Tohle. Já jsem si ještě říkal, dáme si těžkou obtížnost, fighty budou těžký, tohle, ty krávo, no. Já fakt nevím, kam tady jít dál, kam mám tady dát žárovku, kam s ní mám zasvítit, ty krávo. To je hrůza, tohle. Já musím vždycky, když někam projdu, tak to musím hned vzít zpátky, to světlo. No, to je sice hezký, jo, ale jako... Co s tím? No jestli tohle je mechanika pro celou jako hru, pro celý zbytek hry, že všude s Alanem budu dělat tohle, tak to je v píči, no. Tak to teda potěž prdel. Protože to je, vole, co tohle je za styl zábavy? Já tomu adle absolutně nerozumím do píče. Co je to v Remedy napadlo udělat takovouhle sračku, ty vole? Proč? Tři a půl hodiny necháte toho hráče čekat, než si zahraje za Alana Wakea, a když si za něj zahraje, tak mu dáte tohle. Tohle jako první zážitek. Běhat po studiu s lampičkou, vole, s lampou stolní. A svítit na zdi, kurva, jo? No to si děláme prdel, ne? Ty píčo. A kdybyste slyšeli, kolik jsem slyšel pochcaných lhářů na tom YouTube, jak říkali, že to je super. Že vás to vtáhne, prej ten příběh. Jo, no, mě to vtáhne, vole, do zdi možná, tak ty vole. Jako to je joke. To si myslel, že tohle jako bude někoho bavit, jo. A já už to vidím, ty pochcaný mrtky na netu, co vole, úplně to vidím. Úplně vidím ty videa, jak je Alan Wake 2 masterpiece, jak je to úžasný, jak to má být hra roku ještě dalších 25 let. No ty vole.
To je ještě mnohem horší, než byl ten první díl. Je to ještě horší. Já fakt nevím, kam mám jít, jako já se půjdu podívat na net, mě to absolutně nebaví. Nebo jsem jenom prostě už nasranej a frustrovaný a zapomněl jsem tady vysát někde to světlo, no. Ale jako, kámo. Počkej, já zkusím ten exit. Tak musíme se řídit tím exitem, to je určitě pro nás nápověda, jo. Takže to potřebuju teďko někde... Jo, já se potřebuji dostat tamhle... nahoru. To bylo to samé jako ty sračky v té jedničce, nějaký to psaní těch slov a tady těch hoven. Já už nevím, já už nevím. Už nevím. Už pro vás nedokážu udržet takovou ten pozitivní vibe a tu náladu, to prostě nejde. Ta hra je teďkon... Tady v té fázi je ta hra strašná sračka. Prostě jako podívejte se na to, jo, vole. Tady běháme jak největší čurák, vole. Tak, tady teda jdu sem, tady už jsme byli, vole, jo. Tak jdu ještě až sem. Ne. Tak, tady je exit. Tady co? Tady co, vole? Jo, takže oni chtějí nejspíš, abych tady šel na ten balkon, přepnul to, jenže já se nebudu moc vlastně vrátit z něj. Jo, můžu, dobrý. Ale komu budou ty dveře otevřený? Hlavně ti nedají žádnou indici, jakoby nic, jo. Prostě vyliš si prdel a běž tady, vole. Já to musím dát třeba od znova, nebo od nějakého load pointu, nebo... Takže tohle je špatný, ty píčo. To musím dát prostě znova, jakoby od posledního načtení, protože... Ach jo, ty vole. The lamp felt significant. A tool for bringing light to the darkness. I felt a magnetic pull between the lamp and the light overhead. Whoa! When the light jumped into my lamp, the whole room changed. Like something in a dream. Opening a way forward. The lamp was humming. The bulb glowed. It held the light now. I felt another surge from the lamp.
I could use it again. The glow in the lamp went out, shifting the light in the room. The light carved out something new from the darkness. No, teď jsme tady. Asi logicky tady. A teď se tam mám jako vrátit, nebo... Že tady nahoře je to zamčený, tady to zamčený i bude. I needed to find another way out. No, tady je exit, ale nemáme ten charge. To znamená, že já si ho musím získat tam z toho balkónu. Place wants to drown me. I'm losing myself. I have to fight it. I have to remember. The clicker. The light switch. I lost it. But I have the lamp now. The lamp the switch was cut from. This place is a nightmare. Not real and yet more real than anything. The danger and the horror real. It feeds off my mind. Twisting whatever it takes into psychotic reality. I'm trapped here. I write to escape. I've tried this many times, written countless stories, forgotten how many. I keep failing, but I must keep trying. I use the story to dive deeper. Every word I write is a step forward on this spiral in the darkness. I dive to the bottom to find the answer, the map, and the key, and the compass. It's combined to form a door leading out. But how do you open a door that's not a door? At the bottom of an ocean that's not an ocean, and a lake that's not a lake. Tak. Takže byla celou dobu cesta tady ven, jo, vole. Jenom prostě nebyla vidět, jak to mají nasvětlený, podsvětlený čuráci furt. Navíc já jsem byl takhle předtím, takže jsem znovu udělal tohle a tím pádem se mi ta cesta zavřela, no, jasně. Ach jo, tomu říkám ty vole kokocký design, jako. The payphone was ringing. Somehow I knew the call was for me. Hello? Alan Wake? Yes. Do you know who I am? No? Who is this? We'll get to that later. There are spies all over. Shadows. A
A sense of deja vu washed over me. Had I had this conversation before? Alan, listen to me carefully. Caldera Street Station, the subway. You need to go there. I'll call you again later. Make sure to pick up. Do I know you? I know you from somewhere. You've just forgotten again. We're in this together. Don't worry. I got you now. We've been working great. I'm losing you. Hello? Hello? The man had said Caldera Street Station. I had to go there. Fuck. Okay, don't mind me, just passing through. Shadows stirred like there was someone there, but there was no one. I wanted to keep it that way. Tak, máme najít subway station. The story determined where I could go and where I couldn't. The Caldera Street Station sign was there, but the entrance was missing. I had to make it appear. Maybe I could use the lamp to reveal the station entrance. Tak mě tam puste, ne? Kurva. Jo, takže já musím někde vytáhnout světlo, pak ho někam dát. Zase. Tady už jsme mohli bojovat, ty by nám dali nějakou zbraň. It was locked from the other side. Za Alena je to zatím fakt těžký chodící simulátor, no. Já potřebuji někde nabrat to světlo, ale když jdu za jakoby bílým jasným zdrojem, tak tam to nejde. Žlutý taky nejdou. No. Tak to nakonec zase tak dobrá mechanika asi nebude, to bude po každý, my budeme po každý furt muset hledat nějaký cesty díky tomu, kvůli tomu světlu. Ale tak předtím jsme třeba stáli za plotem a mohli jsme to světlo si vzít na dálku. Tady taky jakoby, jo, tady to můžu... Tady je přece světlo pro to, ne? Tady. Auto, ne? Otevřu, vole. Jasně. Tak tamhle je světlo jasný, v dálce.
Nebo tamhle. Jo, tady z té televize ho můžeme vzít, ne? Já to překládám, protože on furt mluví o tom samým, on furt píše, jenom píše, aby se odsaď dostal. Píše, aby se odsaď dostal, chápu. No, super. Světlo. Is this the way it was on the page? What the hell? Oh, hey. We met at Door's show. Alan Wake, the writer. I'm Alex Casey, looking into a murder. Come on, what is this? There's a piece of evidence, a manuscript of a novel. You wouldn't know anything about it? To mi taky trošku vadí, no, že ten Alan je strašně hloupej, vole, v tom. Že to je klasický případ toho, že ten náš hrdina bude strašný dement. Jo, tam jsou všude plagáty, Caseym, takže i nám došlo 150krát už, že tady není ten herec, se kterým se viděl v té talk show, ale že tady je ten charakter, který on napsal. Ten Alex Casey, ten detektiv. Alan před ním stojí a bude se ho ptát, bude se divit, co se děje. Přitom je jasný, že není v realitě. Furt říká, že musí napsat příběh, aby se odsaď dostal. Mě začíná strašně vadit, jak se chová jako úplný dement ten Alan Wake. To mi hrozně vadí. Jo, jak se on sedí, on je prostě jak retard úplnej. Manuscript? What manuscript? I need to see it. Rumor had it the manuscript contained the details of the murders. A murder cult was following the story to commit their gruesome acts. Was Wake their leader? Had he written it? How far would he go to create a perfect work of art? Or would he be the next victim? Stay here. No, wait! I need a gun! No chance. No, konečně se něco děje. Díky bohu. Casey! Konečně. Teď je to zajímavý, ne? Úplně mi tady ta hra dává vibe, že bych chtěl dalšího Maxe Payna z New Yorku, tyjo. Jako tady furt slyším. No, tohle bylo zajímavý, let's go! Trofej za to, že jsme našli baterku, jo. Teď to ani nejde nenajít, co to je za trofej debilní, ty vole. Nebo studa. Tak super, teď už budou animáci. Tak, super, to jsem potřeboval. Aby jsme měli zbraň, baterku, teď už po nás můžu jít animáci. Let's go. A líbí se mi, že prší, vy víte, že miluji, když ve hrách.
it out. Until they didn't. Yes. Nechte mě střílet aspoň a bude to dobrý. The gun and flashlight, I could fight back. Tak, let's go, musíme najít subway station. Takže zpátky těm blikacím lampám. Tak, teď už mám trošku pocit, že hraju Alan Wakea konečně. Jsme si přebít? I needed to find another light to go deeper inside. Další světla, abych mohl jít dál. Jo, tak to budu milovat, tady tu mechaniku, vole. Že se budu vždycky vracet pro světlo, vole, kurva. Tak jo, tak jdem back. Tak, kde najdeme další světlo, přátelé? Co třeba tamhle? Možná, že už nás to pustí k tomu autu. Odteď si to stáhneme. Pojďte nějaký enemy mi poslat. No, tady slyším. Čekám, musím šetřit munici, jo? Tak, cestu kolem toho plotu, jasně. Tak... Tak mám někam vylézt nebo něco? Ne? A tudy. It was locked from the other side. Takže já musím to světlo tady vzít zpátky. Donést ho nejspíš tomu plotu, tam zase změnit prostředí. Dostat se... Takže tudy. Hele, já nejsem jako proti těm hlavolamům v těch hrách, ale tohle to nejsou podle mě hlavolamy, to je jenom prostě zdržování, jo? Tak na mě mluví, ne? Sebereme si zásobičky, takže my můžeme jít tady nahoru. A tady do těch dveří, tak. Nebo počkej, oni jsou možná zamčení. Ne, můžeme. To znamená, že nejdřív nahoru. Jo, hej, ten nový Max Payne. Já právě víš, jak tam vidím ty jeho rysy, já vidím tam tu podobu toho Sam Lakea. A slyším tam ten hlas, tak úplně ty vole mi to dává vibe úplně Maxe Payne. Čiže ten Max Payne 3, to pro mě takový úplně moc Max Payne nebyl, no. Nevím proč, prostě... A co je tohle? Align the echo by approaching it from specific angle. Co? I had written books about Alex Casey for years. Something lingered here.
A line from a half-forgotten story. The rain tried to wash away the sins of this city. But some sins, the evidence of the crimes committed, could never be erased. Not by the rain, or any amount of therapy from Dr. Jack Daniels. It remained bruises under my skin, like tattoos. Bruises in my soul. And I never stopped drinking. Jo, to celý děláme kvůli světlu, abych ho přenes vole na jiný místo. Kdybychom ještě dál, tak to beru jako v pohodě, ale všechno kvůli světlu. Co pak máme tady? Hello. Oh. Hey, Alan. You snuck up on me. Co dělá tady, ty vole? Šerif. Sorry. Have we met? Memory problems again, huh? Yeah, we've met. Tim Breaker. Hey, Timmy. We've shared notes. Timmy. I've made some progress on the map if you want to take a look. No jednička a dvojka jsou taky jakoby hry mýho srdce. Dokonce je teďko hrajeme znova při retro večerech. Už máme, myslím si, 2 nebo 3 streamky. Tady ten víkend uděláme pokračování Max Payneově jedničce. Takže, no. Jsem miloval. Miluje pořád. Teď, když to hraju, tak si to užívám pořád. Fakt, i když je ta hra 20 let stará, tak to má prostě furt to své kouzlo. Úplně mě to baví. You're making a map. Trying to. It's hard to map a dream, though. I keep ending up in unexpected places. I find interesting things like those strange markings that react to the light, but never the one thing that I'm looking for. Feel free to check the map out. Oh, I've been stockpiling supplies while I poke around. If you find a stash, take anything you need. I appreciate the help. Who's this mystery man? Oh, it wouldn't be much of a mystery if I knew. All I have is a name. Warland Door. The talk show host? No, that doesn't sound like him. The guy has many disguises, but a talk show host? No. I'll keep looking. No oni chtěli, abychom, nebo jakoby vyšetřili tady toho týpka z toho talk show, no, ten byl extra nudnej. To mě fakt vůbec nezajímá. Ani malinko. Cokoliv třeba ohledně případů, ale tady ten dement, vole. A nebo počkej, teď mám napsáno kurva poctivý průchod do prdele. Jo, takže není to nějaký jenom výplod fantazie. Ten šerif je tady fyzicky, protože on tu píše, že si pamatuje, že byl v té márnici, že se chystal dát důkazy FBI a pak zmizel, že jo. Že ho sem dostali nějaký dveře do této snové reality. Proč? Kdo, kde, proč, motiv, proč já? Na toho hosta té show. A tady, fakta. Neubíhá tady čas. Nemám žádný vzpomínky. Až doteď. Skončil jsem tady vždycky? Zapomenu, že jsem se dostal ven? No, to je docela zajímavý náhodou. Byl jsem unešený. Vetřelci, dveře, UFO. Polyhedrons, to nevím, co je. Sny. Já, ale ne já. Další, který já znám, ale jsou... Nebo ostatní, který já znám, ale jsou jiný. Red-headed woman, žena s červenou hlavou. Tyhle, ten tady má dost jako
k řešení týpek. Je dobrý, ten šerif, ten herec, mám rád. To je dobře docela. Tak jo. Tak jo, šerife. Díky za náboje. Tak, teď se potřebujeme dostat nějak... k tomu autu. Počkej, to jsem přišel z té střechy, jo, tady jsem si to ukládal. Tohle městě mě docela baví. Že se jako to, že se ta teď hra odehrává tady, to město je docela dobrý. Má dobrou atmosféru. Tady nic nej? Ne. Jenom ty akce tady zatím moc jako není, teda. Ale ten vibe, co dává to město, je dobrý. Ještě v tom dešti, to se mi moc líbí. Proto úplně mě mrzí, že tady nejdeme teď s Maxem Paynem novým do píči. Představte si Maxe Payna tady, jo, teďko úplně v tom New Yorku, v tom dešti, ty vole. Tak pojďme se kouknout tady, jestli se tu něco neválí pro nás, nějaká bedínka, něco. Teď už mi nechají si otevřít ty dveře, jasný. Telefon nic. Počkej. Tak, teď musíme přenést jedno světlo sem. Vzít si ho tady odsud, přenést ho dolů. Přijde mi, že ten Alan má lepší ten boj než ta sága. Ale možná, že to je tou zbraní, že máme revolver, který má takový větší jako impact, větší kop. The gates to the platform were closed. I had a ticket. Počkej, my si to můžeme dát těch quick slotů, hele. Tak to uděláme. Jednička. Dvojka. Let's go. The door was locked. Počkej, Alan říkal, že má jízdenku, ne?
Something about the station platform felt significant. It would work in my writing, but I needed more. Something lingered here. A half-forgotten memory. An echo. Something was here. A vision about to reveal itself. I needed to look at it from the right angle. Kámo, co tady vymysleli za zvláštní mechaniky do piče? To jenom bolí oči, kurva. Já bych rád viděl něco, co není udělané mechanicky nějak nudně, nebo něco tady, kurva. Co to je tohle, jak mám poznat, jestli se přibližuju nebo ne? Takže to vibruje víc? Přátelé, to je tak blbý, ty vole, tohle, ale... Píč. Tak jo, tak já zkusím třeba druhou stranu. To ne, to je prostě, musíme se dívat směrem sem. Já jsem se zkoušel dívat nahoru, dolů, doleva, doprava, vole. Tyhle, přátelé, já tak strašně ztrácím nervy u tohohle streamu do píče, ale... To je tak špatná hra zatím, ty vole, to je tak nudný. Co to je za mechaniky, to s tím světlem, vole, nás zdržovat. A teď tahleta mrtka? Co to je? Co to je? Mám mít to nějaký epilepťák nebo co do píči? Proč to je takhle špatný, kurva? Prostě, když mi chcete vzpomínku, tak ať sem přijdu a ukažte mi vzpomínku, ne? Co tohle je za mrtky, ty vole? Už já nevím, jestli to dám. Chápete to, co to udělali za shit? Po 13 letech dáte lidem tohle? Z toho nejde poznat, jestli se dívám správně nebo ne. Já... Fakt tohle je šílenost. The cult was leaving me clues to follow, connecting the dots from one murder to the next, inviting me to draw an obscene picture on the city map. Caldera Street Station. The name made me think of the exit wound of a bullet. I had a flash of inspiration. The ghost of my fictional detective. A story thread I could use in my writing. Ale proč my se musíme dívat na nějakého ducha charaktera, který Alan napsal, vole, dřív?
Našli jsme náš první plot element z echa. Můžeme ho přepsat do reality. Na plotboardu. Okay. I had a location. I had a story thread. I would put them together, write them into my story to create a path deeper into the dark place. Tak, máme si zvolit FBI Agent Plot Element, aktivovat to s Enterem a přepsat realitu v Caldera Station scene. Tak jo. The scene here had changed. The dark place reacted to my story. The way into the tunnels was no longer blocked. A proč? Nebylo by lepší prostě tady dát pár enemáků, udělat mi tady nějaký survival fight a prostě jít dál? The tracks led into the tunnel. That was my way forward. Já třeba u té ságy tomu rozumím, že nám to chtějí říkat ten příběh přes ten detective board. Ale tady to je takový nezáživný. Já bych tady radši bojoval s temnejma a počítal náboje a prostě, no ale tady. The blood trail continued deeper into darkness. The dark place wouldn't let me go that way. Dobře. Jdeme dál. Teď co udělám, asi dám potom jeden drink, ať to tady vleze zvládnu toho Alana Wakea. Já jsem se moc těšil za to, až nám dají hrát za Alana, ale jako zatím mě teda víc bavila ta sága, no. Že ty akce je tady pořád minimum. A mně jasný, že to nebude Doom Eternal nebo Call of Duty, jo. Mně jasný, že to je Alan Wake, že to je adventura. Ale když se to marketuje jako survival horror, tak ty vole. A máme to na nejtěžší obtížnost, tak... tak co? Tak... To bylo dobrý. Jsem se trošku i leknul. To bylo nice. No. Lepší, než to musíme hledat v tom menu. Ale zlepšuje se to, už to není taková nuda, jako když jsme běhali v tom filmovém studiu. To už je rozhodně lepší teďko. The tunnels were a maze. The blood trail led me on. A mně to působí tak, že tady ty animáci i měly být, jakoby, že to je prostě takový velký, že to je tak udělané, že jsme to neměli přece bojovat. Či ono to místo zatím není moc děsivý, to byly děsivější ty lesy. Jakoby, jo, přirozená temnota v lese, zvířata, jo, tak tam to bylo víc scary, než je to tady v tom světě. A tohle to je svět noční můry. To je trošku zvláštní. Another place to use in the story. I needed to search the tunnels for further visions. Inspiration for the story that would lead me deeper. Jakom půjdeme prostě a přepíšeme, že ten tunel není zasypaný.
story. And with that, the dark place changed. It's bad luck to be on this case. The cult can get you anywhere with that black magic shit. Let the day shift handle it. What happened, anyway? Some Fed came looking for the cult, but it was a trap. A satanic blood sacrifice. Anyone who gets involved with the cult, they're next. I heard their leader is this famous writer, Alan Wake. Their unholy motherfucking messiah. Sounds like a load of bull. Tady z toho příběhu se asi zrodil potom ten kult. Tady si myslí i, že my jsme jakoby lídr toho kultu. Story was affecting the scene. Ale já furt jakoby zdráhám najít ten důvod, proč tam dávali tyhle ty věci. To je prostě, zatím mi to přijde taky jako k ničemu. Protože nám to změní to prostředí. Jo, jakoby, že oni prostě navrhnou nějakou cestu, dají tam zeď navíc, my musíme prostě přepsat scénu, aby ta zeď zmizela a šli jsme dál. To je takový jako, proč? Co je jakoby... Ten... Já už mě totiž zase tady nechávají moc dlouho bloudit a nic se tady neděje, proto já už zase mám čas přemýšlet nad píčovinama, co se mi na té hře nelíbí. Another echo lingered here, a source of inspiration. What do you know? Word is your research can help me, ma'am. What do you know? There's more than one urban legend about the cult of the word. The murder cult used these tunnels for their ritual sacrifices. They say the cult reenacted the murders in Alan Wake's crime books. That Wake was even involved somehow, under a false identity, Mr. Scratch, which is, of course, a nickname for the devil himself. It was disturbing finding myself in the story this way. But I was desperate, and it felt right for the story. Že to jsou jenom stíny a ne nemáci. jsou jenom stíny. Protože samozřejmě každá hra, každý film, na který se díváme, tak to je taky vymyšlený příběh. Ale dívat se na vymyšlený příběh ve vymyšleném příběhu je taky zvláštní. Protože ve vymyšleném příběhu Alan Wake 2 nás zajímá, co ta saga, co Alan, a jakoby, jo, máme nějakou návaznost k tomu. Ale když se díváme v Alan Wakeovi, což je vymyšlený příběh, na vymyšlený příběh, tak jakoby jako ztrácíme nějaký jako napojení nějaký, aby nám na tom záleželo, na tom příběhu, to ztrácíme. Já chápu, že oni nám to tady spíš asi jakoby říkají kvůli tomu, aby nám dali ten lore, jakoby jak se vzal ten kult, z jakého přesně příběhu toho Alana to pochází, ale to přece nás jako asi nikoho nezajímá, ne? Nás zajímá, jestli Alan přežije, jestli uteče z té temnoty, jestli prostě se mu podaří vymanit prostě tady z té noční můry. Nás zajímá, co saga, co ty vraždy, co to město, jak to tam, jo? Nás přece... Jo. Oj, tyhle. Oj, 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 oj. Heal. To, jak se k vám portnou, to je hodně dobrý. To je fakt děsivý, to se vždycky leknu jako sovině. Já když nemám baterky, tak jsem jako v řiti. Ona se mi sama nenabije, ta baterka. Ta? Fakt to.
Já nemám baterku. No, tak já běžím. There was something hidden here. Light would reveal it. No počkej, ale jak já to mám dělat, když prostě já mě se ta baterka nenabíjí sama, já myslím, že se nám aspoň nabije. Tyhle, tak to je moc pěkný loading screen, ale to se mi moc líbilo. To bylo pěkný. Taký dobře creepy. No, takže mě, když se vybije baterka, tak jsem řítí, vole, a nazdar. OK. Počkej, jdu teď vůbec správně. Počkej, já jdu teď zase úplně kam do prdele, že? Počkej, ještě jednou, ale je to strašně nepřehledný. A zase už se tam pitváme v tunelách, do píči, nic se tam neděje, sakra. Ach jo, zatím teda ty vole nic moc, no. Jsem z toho spíš zklamán zatím. Tak, můžeme už se teda někam posunout. Co? The tunnels were a maze. The blood trail led me on. Another place to use in this story. I needed to search the tunnels for further visions. Inspiration for the story that would lead me deep. I had changed the story. And with that, the dark place changed. They'd love to be on this case. The cult can get you anywhere with that black magic shit. Let the day shift handle it. What happened, anyway? Some Fed came looking for the cult, but it was a trap. A satanic blood sacrifice. Gets involved. Another echo lingered here. A source of inspiration. What do you know? Word is your research can help me, ma'am. What do you know? There's more than one urban legend about the cult of the word. The murder cult used these tunnels for their ritual sacrifices. They say the cult reenacted the murders in Alan Wake's crime books. That Wake was even involved somehow, under a false identity. Mr. Scratch. There was something hidden here. A phrase repeated over and over. The words resonated with meaning. Had I written this? It was disturbing. Stronger, you can assign them in the writer's room. But I was desperate.
and it felt right for the story. Tohle by se nám hodilo Lucky Strike. 25% až 50% šance na to, že dostaneme zpátky flashlight charge, když zabijeme nemáka. To si myslím, že by se nám velmi hodilo. The rain tried to wash away the sins of this city. This new plot beat would carry me deeper into the story. Yes. I couldn't add a new element from here. I'd have to go to the scene. Jo, takže zpátky sem. Takže co, oni chtěli, abych šel zpátky k tomu tunelu a tam zase udělal jiný ten, jo. Bad luck to be on this case. The cult can get you anywhere with that black magic. I was making my way deeper into the story. I could imagine this murder cult performing their macabre acts beyond the collapsed tunnel. The cultists laid the Casey novel onto the altar with reverence. Their twisted Bible. Co teď? Co teď si find more signs of good activity? Oj! Ty vole. Ale no tak, to já teď půjdu se znova, jo. Ty píčo. Ty píčo. To já se asi tu obtížnost pak přepnu, to ty vole, to mě nebude bavit vůbec. Ježišmajra. Zase znova o tamto, no ty píčo. Nebo se nám to uložilo aspoň? Neuložilo? Ta náplň té hry je totiž fakt jako nudná.
Já tady zase běhám v prázdném metru, ale jsou tam 3 stíny, se kterými se můžu přestěhovat. Another place to use in the story. I needed to search the tunnels for further visions. Inspiration for the story that would lead me deeper. Jo, jasný. Ještě se jim to nějak seklo zase, ty vole, mě jebne. Ach jo. Changed the story, and with that, the dark place changed. It's bad luck to be on this case. The cult can get you anywhere with that black magic shit. Let the day shift handle it. What happened, anyway? Something came looking for the Another cult. echo lingered It was here, a trap. a source of inspiration. Blood sacrifice. Anyone who gets involved with the cult, they're next. Can help me. That word is your research can help me, ma'am. What do you know? There's more than one. There was urban something legend hidden about the here. cult of the word. Light would reveal it. Use these tunnels for their ritual sacrifices. They say the cult reenacted the murders in Alan Wake's crime books. That Wake was even involved somehow, under a false identity, Mr. Scratch, which is, of course, a nickname for the devil himself. It was disturbing finding myself in the story this way. But I was desperate, and it felt right for the story. The phrase repeated over and over. The words resonated with meaning. Had I written this? Oni za váma nejdou ty stíny, oni jsou jenom v těch oblastech. To je dobrý vědět. Some Fed came looking for the cult, but it was a trap. A satanic blood sacrifice. Anyone who gets involved with the cult, they're next. I heard their leader is this famous writer, Alan Wake. Their unholy motherfucking messiah. Sounds like a load of bull. Tak přátelé. Když to já se nebudu předělovat epizody, na to sedu, to uděláme v jedný. Tak. The plot element I found would drive the story forward. I was making my way deeper into the story. I could imagine this murder cult performing their macabre acts beyond the collapsed tunnel. The cultists laid the Casey novel onto the altar with reverence. Their twisted Bible. Tak, a teď máme Fight More Signs of in the Tunnels. The water was gone. The way forward was open.
Jsem se chtěl podívat. Tam někdo je? Se mi líbí, jak na nás mluví, ty stěny, to mají udělaný pěkně. Alan Wake. To je dobrý. Já říkám i ty věci, co se mi samozřejmě líbí, no, když jich tam za stolik moc není. Suka chlebskaja! Počkej, ale tak to já se musím vrátit, ty vole, počkej. Já se musím vrátit a jít se podívat, kdo tam byl, než půjdu dál. Kdo to je tenhle? Alan. Tim Breaker. In case you don't remember again. I know, Tim. I'm remembering more now. It's good to hear, man. Takový hodnej. Tim je dobrý, Tim se mi líbí. Taky sympatiák, ale... How's your search for Mr. Door going? It's not great. This dream we're in. Putting a lot of roadblocks in my way. The sketch you have does look like the Door I know. The talk show host. All I know is the Door has something to do with what's happening to me. And he knows that I know. He's like some sadistic mastermind torturing me. Ten host z toho TV show? Jo? Okay. So you think this is a dream? I'm not ruling it out. You know, my dreams have always been incredibly vivid. They feel real until the second I wake up. In the dreams, I'm often someone else. A different person with a different name, living a different life in a different world. It's alternate realities, maybe. But certain things don't change. Like Door. Okay. Tohle je nová poznámka. Co je tohle za místo? Sen. Připadá mi to, jako že by to je skutečnost. Jakože to připadá mu to jako sen. Že to není reálný. Že to není žádný konkrétní místo. Ani ostatní místa, ani všechny místa. What? Jakýkoliv místo. A jestli ty dveře jsou jako gatekeeper? To už mu přestává dávat smysl, no. To, co on tady píše. A pak už má napsáno jenom dveře, brána, portál, port, otvírání, přístup, okno. Takže z toho vám asi moc loru nevyčtu, přátelé. To má něco společného s těma overlap místama, jak Alan říkal, že to jsou místa, kde se třeba dějou nějaký věci, kde ještě neodejdou duše, nebo kde straší potom duše. Nemu se to stalo v Márnici, no. Ale co s tím? Co s tím? Takže to je všechno, kámo, jo?
Tak jo. Tak jo, pokračujeme na cestě ven s Alanem. Baterčičky, ty se nám hodí. Save místnost, ta se nám taky rozhodně hodí. Už jsem si trošku říkal, kdy tam bude. The train blocked my way forward, but it was here for a reason. It had a role to play. I had a new scene to use, a new setting. Teď tam zase budu zkoušet. Tak asi bych měl dát FBI agenta, ne? Hello? Anyone there? Dead. No tak asi ne, tak spíš ten kult teda. This would move the story forward. Jo. The cult poured the gasoline over the train car. An iron cage that would soon become a coffin. Týpci z toho kultu polili ten vagon, aby pak mohli ty lidi dovnitř zapálit a udělat z toho rakev. Ty píče, to je docela drsný. Ale ohořelý to není, tak nezapálili to.
This is where the history of the cult gets genuinely disturbing. The cultists track down the torchbearers living in the tunnels. They lock the poor folks up in a derailed subway car, douse it in gasoline. Yeah. Charming. It turns into a bit of a ghost story after that. They say the dark smoke from the fire still roams the tunnels searching for new victims to devour. There are no happy endings in this city. The story thread felt important. I could use it in one of the scenes I'd found. The new story beat fit the story perfectly. Takže Torchbearers to přepíšem, jo? OK. It could not be opened on the side. Tak jo, takže Drill Train, Torchbearers. My writing was affecting reality. The subway car had become a burnt husk. I could get through it now. Teď už je to spálený, jasně. Teď jsem se lek, kurva, to bylo dobrý. Sice jsou to zatím takový jenom ty číplekačky, že vás prostě vylekají nečekaným zvukem nebo obrázkem, ale aspoň nějaký. No, tohle bylo taky dobrý, to jsem měl až trošku husinu. No, to se mi líbilo. Jak tam dali ten zvuk přesně, se to tam dělo, ty vole. Dobrý, dobrý. Jsem rád, že se tam něco děje, že se tam něco zlepšuje trošku. Menší detection na nemáky. Let's go. Jo, takže ty šipečky vždycky značí k těm slovům. Tak to jsem určitě nějaký prošvih. Protože v tom studiu byla sprdele nuda. Wake.
Oj. Proč bych si teda nemohl napsat, kurva, že najdu, vole, 20, vole, krabiček s nábojema. To tam není moc vymyšlený tohle. Že si Alan může dopsat cokoliv, tohle. Víc nábojů si asi dopsat nemůže. To bylo všechno, no, a myslím, že tady bude něco to, no, aspoň nějaká akce. Za každou akci jsem tady fakt rád. My path was blocked. I had to find a way through. The lights would help me. Já se ale ještě nejdřív podívám. Tak. Teď jsem už kurva úplně zmatený. Jo, počkej, jasný. Takhle jsem. Tam nejdu. Tam nejdu. Tam byla jenom tma a zlo. Ale co když tam bylo třeba nějaký slovo? Nebylo. Žádná šipka tam nebyla. Strašně moc se tu v té hře prostě jenom chodí a bloudí.
The echoing hall had a story to tell. Tak jo, další scéna, další přepisy, vole. The new scene I had found was important for the story. To asi nebude ono, no. The hall had changed into the murder cult's hideout. The cultists were close now, a dark presence rising from the depths. Okay. Tady jsou všude nějaký symboly, ty vole, to bychom si asi měli zapamatovat, že? No, zkusíme poslední. Ach jo. To je zase zábavy, vole, 3 kopce. Jasně, tohle je nahrávka Nightingale, který tu teda byl, no. No, tak já nevím, no. Máme najít inspiraci v Subway Station. Já hledám inspiraci, proč to hrát dál, ty vole, akorát. Chci vám to aspoň ukázat, no, už jsem za to ty prachy dal. Tak já budu stát tady, ať mě to někam nevyhodí. Mě stejně vyhodí, ty vole, tak co je, ale už. Co pak tady chcete? Jo, počkej, já potřebuji vyjít nahoru po těch schodech. Aha, počkej, tak už asi vím, co musíme zkusit.
Musíme koukat tady na ty schody. Nejspíš. A ono se nic tady nemění, ono se změní jenom prostě ty vole tady to. To je tak ještě vidět, jak je to průhledný, ale no tak hoši. Jenom co tady mám teda dělat, no. Mám tady najít inspiraci, vole. Tak, já nevím, jak mám tady najít inspiraci, vole. Jo, zálená je to hrůza. The scene changed with the story. No, toho jsem si všimnul, ale ne. Jo, takže tam je nějaká vzpomínka. Tak tady v tom se posuneme, takže potřebujeme murderkult. Something here that made him run scared. Whether the summoning ritual had been a bona fide supernatural event or the mass psychosis of stark raving lunatics, it didn't change the facts. The cult was messing with things no one should mess with. The ritual was a vital part of the story, the key to reaching the murder site. Tak jo, jdeme dokončit rituál. Collapsed tunel. Počkej, to zase... Co? Počkej, tady ještě nějaký... Jo. Tak, ale já potřebuju teda změnit tu scénu zase zpátky, abych se mohl dostat k tomu Collapse Tunnel, ne? Jinak se k tunelu nedostanu. A nebo ještě zkusím dát ten rituál sem, co to udělá. I had a new beat for the story.
story had to go on. Your friends will meet him when you're gone. Wake. Wake. To bolelo, no? Turns out the cultists weren't the only ones using the tunnels. Hidden graffiti signs marked secret routes. I kept hearing whispers around burn barrels of an underground society of mystic outsiders with hidden knowledge. Oni se tady těma scénama trošku snažili napodobit to Control, ale to se jim bohužel nepovedlo. To měli v Controlu udělaný prostě líp, když mluvil ten ředitel. A tam taky mluvil, myslím si, že Max Payne, tam byl taky Max Payne. Jako ten herec, co ho mluví. Tak počkej, já jsem se tak trošku ztratil, vole, teďkon.
Počkej, tyhle, to je zase blouzení jak silně. Teďkon jdeme dobře, jo. Aspoň myslím. Tak něco novýho, detektive? Teda seržante? Nic. Kurva, tady se jim to seká. Počkej, to jsme zase úplně někde jinde, ale... Kurva, to je nuda. To je nuda. To je šílený, ty vole. Ček, možná jsem prostě špatně, že mám jít tady. Jo, tady. I couldn't hear the dark presence. It was gone. I ten Alan to říká všechno strašně, jak kdyby tam vůbec nebyl. Vůbec tam neprožívá, jo. Prostě... It was gone. Jo, jakože prostě nějakou úlevu nebo něco. On mluví prostě, jak kdyby fakt, vole... seděl u toho stroje, no. Ale tak když to my za něj hrajeme, tak... The tunnel was open now. Běží hrozně pomalu, ty vole. The dark presence. I had seen it before. I remembered now. It was always out there, hunting me.
victim's heart was the key. Jo, my jsme teď došli na to místo, kde oni zabili toho týpka a to srdce je ten klíč, který to spojuje. Tak jo. Tak jo. Shifted. I felt an overwhelming closeness to home. An FBI agent? Who are you? What is this? Who are you? She can hear me. I'm Saga Anderson, FBI. This is Alan Wake. I'm trapped here. The dark place. Under Cauldron Lake. Cauldron Lake. On říká, že je uvězněný pod tím jezerem kaldrským. I'm in danger. The dark presence. Help me. Please, help me. I could sense it. I was closer to home. Had the woman in the vision helped me somehow? Počkej, já chci vědět, ale co bylo tam? My jsme mohli jít tam dozadu za tím žlutým. Já se ještě podívám. Když jsme sebrali to srdce, jak jsme mohli jít tam dozadu. To chci prozkoumat. Bych fakt jenom změnil, že když utíká před tou entitou, tak ať utíká. On utíká strašně pomalinku. To působí tak jako hrozně divně. Jo, tady na ty sekce by to měli zrychlit ten pohyb minimálně. Já chápu, že ve hře nechtějí, aby jsme utekli těm stínům, ale tady na ty sekce bych to zrychlil. Presence. I had seen it before. I remembered now. It was always out there. Takže Alan se snaží prostě, aspoň nám to malinko už zapadá do sebe. Alan se snaží dostat z toho místa pryč, píše si ty různý příběhy, aby se dostal dál. Když se dostane k tomu místu, kde se stala ta rituální vražda, stejně jako ta FBI agentka, tak se mu nějakým záhadným způsobem podaří navázat ten kontakt. Tím, že ona zabije toho Nightingala. My jsme to setkání viděli až na pláži, až potom, co jsme Nightingala zabili. A tady on leží pořád na tom stole, jakoby. Tím, že ho zabila ta sága v té realitě, tak nám ho vrátila teda jakoby, nebo dala nám ho sem? Jak to chápete vy tohle, přátel? Když budete koukat na záznam, tak dokumentů samozřejmě. Já se chci podívat nejdřív tamhle. Stepping to the murder site, I'd felt it hanging in the air. A meaning, the violent emotion of the act, like a cloud of wrath.
The dead eyes of the victim staring at something you couldn't see, and yet making you aware of it. Something had soaked into this place on a molecular level, overlapping with your meaningless existence. Regression to something you had managed to forget. Marking you, taking you for a ride, making you crazier. To mě zavedlo úplně jinam. Jakože to je zkrátka... Já jsem úplně na začátek, jak jsme prošli tím portálem. Teda portálem, tím gatem na ty lístky. Aha, jasně. Tak to ono, já jsem čekal, že tam nějaký monstrum nebo něco, na to byla jenom prostě vzpomínka. Zlepšíme bročku, kterou ještě nemáme. I had a new beat for the story. Tak jo, tak jdeme dál progresnout. Jako než budeme hrát asi nejspíš zase za tu ságu, no. To musím říct teda, že tato část za toho Alana taková nic moc, no. Pár nemáků potkáte cestou. Spíš se jako chodí, bloudí. Ne, škoda. Something had shifted. I felt an overwhelming closeness to home. An FBI agent? Who are you? What is this? Who are you? She can hear me. I'm Saga Anderson, FBI. This is Alan Wake. I'm trapped here. The dark place. Under Cauldron Lake. Cauldron Lake. Who are you? I'm trying to escape. I'm making progress, but I'm in danger. The dark presence. Help me. Please, help me. I could sense it. I was closer to home. Had the woman in the vision helped me somehow? Something had changed. Outside. Parliament Tower. Where I'd lived with Alice. It was out there. Waiting for me. Ne, není ještě konec Alana, nice. Tak to je dobře. Třeba se nám to ještě víc trošku rozjede. The station had changed. I was closer now.
Parliament Tower, our home in New York. Was I really this close to being home? Going up to our apartment? Would I be home? Or was this just an echo of the real thing? Even then, the murder site had brought me one step closer to escape. Tak, chtělo by si to nazbírat nějaké náboje. A tady už jsem všude předtím les, takže tady asi nic nebude. A možná nás to nepustí. Telefonik. The payphone at the edge of the plaza was ringing again. Hey, Alan. Thank God it picked up. I thought I lost you again. Who are you? Why are you helping me? Did you go deeper? To the overlap? Are you talking about the murder site? Yeah, I did. That's fantastic, Alan. We're closer to getting out. We're making progress. Well, we would be if you would answer my damn questions. Last time we spoke, you were pretty worried about Alice. Did you ever check Parliament Tower? To make sure she really got out of the dark place? Well, of course she got out. That's why I'm here. That's the whole goddamn point. Be very careful, Alan. The dark presence is stealing from you. It can already manifest as your double. Scratch will come. Wait, hello? Tak jdem. Maybe he was a victim. The cult, using his words. Or maybe he was the monster behind it all. Either way, Alice Wake, his ex, she knew things. It was there in her art for all to see. A cry for help. The darkness she'd witnessed. And that put her in danger. Was Alice here? In the story? Tak jedem.
Alice's photo equipment, set to go off when the door opens. Get out! Leave me alone! Alice! Alice! This is the door to my study, where I wrote my books. This symbol wasn't here before. Jo, no, ten symbol je z toho, že jo? Z kontrol. Ten byl taky na těch dveřích tam. Alice's video camera. No memory card inside. Part 1. What was Alice working on? When I was younger, photography was everything to me. I moved to New York thinking I'd make it as an artist. And then I met Alan. We had a good thing. We were both dedicated by our creative ambitions. The only difference was that Alan's work made money. He brought me work when he could. I took his promo shots, created covers for his books. I'm sure he forced his publisher into it. I was taking photos, just not Ona se baví o tom, jak dělala fotky pro Alana, když psal knížky, jak dělala pro něj ty obaly těch knížek a tak. Things got complicated sometimes, but that's life, right? We loved each other. A že se navzájem opustili. Alan hit a block. I brought out a meaner side of him. One I didn't like. I set up a trip to see a doctor in Washington. I didn't tell him until we got there. A ona se baví o tom, jak zařídila jakoby výlet do toho Washingtonu na tu návštěvu toho doktora, což bylo v Alan Wake 1. Penny was just gone. Drowned, allegedly. A že pak byl prostě pryč. Utopený. Že si spoustu lidí myslelo, že je to její vina. Že si to občas myslí taky. Já to nepřekládám, protože tam není prostě nic jako zášivnýho, no. About 6 years ago, I started hearing noises in the night. Že před 6 lety začala slyšet zvuky. Zvuky, jakože hlasy, zvuky psacího stroje. Že byl Alan zpátky a by jí strašil. Pak to začalo být násilný. Byl to Alan. Ale přesto to bylo monstrum. Ona se baví o tom jeho zlým dvojčeti, tom panu Scratchovi. Že nastavila foťáky v tom bytě. A že tam dala blesky a takovýhle věci. A že to promění v umění.
její noční můra jako umění. To show people the world is so much darker than they ever knew. Aby ukázal lidem, že svět je mnohem temnější, než si myslí. I'm calling this exhibit the dark place. A tenhle exhibit nazývá temné místo. Alice. Scratch was terrorizing her. Why? Dark Place, Art of Alice Wake. Jako tenhle ten finální art je docela dobrý, jak tam stojí to jeho zlý dvojče. Ale jako by mně přijde ten nápad s tím jeho zlým dvojčetem strašně stupidní. Už když s ním přišli, jakoby no, prostě. Já nechci jakoby znít nějak, jakoby. Já nechci hejtit, já jenom prostě fakt říkám svoje upřímné pocity, jo, z toho příběhu. Víte, že mám moc rád příběhy, ale prostě. To bylo trošku zajímavé, jak si dala ty foťáky, aby to fotilo, prostě to, ale proč? Proč to musí být zlý dvojče Alana Wakea? Prdele. Ten samý týpek jenom má trošku jinak vlasy, jo, chápem se. Tam byl docela děsivý. Ale jako se tam zavítil ten týpek, jak se diví, jak kulí oči. Mně přijde ten herec prostě špatný, vole. Já mu to nevěřím. I sat in the writer's room and wrote a story. Initiation. To project myself through the dark place. To look for a way out. Že napsal příběh Initiation, aby se projektoval skrz to temné místo, aby se dostal pryč. A že ho to dalo zpátky. A že v tom příběhu, co psal, se dostal do fáze, kdy vešel do místnosti a psal. Akorát, že tam nebyl nikdo, kdo by psal. Return by a tam je Mr. Scratch prostě. Jak je to přeškrtnutý. Přitom třeba tady ty záběry, jak se tam mixuje ta hra s těma filmečkama, tak ty jsou udělaný jakoby pěkně, jak říkám. Vizuálně je to hrozně krásný. Ale prostě to story mě zatím nějak jako nechytlo. Nepřijde mi nějaký jako zajímavý. Mělo to dobrý start s tím kultem a tohle, ale... Já se potřebuji vypnout to upozornění na ty trofeje. To mi fakt strašně vadí. Tak jsme zpátky u ságy. Okay. Let's recap what you've told us so far, Alan. For the past 13 years, you've been trapped in a nightmare dimension called... Prdele. The dark place. Yeah. It's like New York, but it's not New York. And can be reached from the bottom of Cauldron Lake, but it's not really under the lake. And after all this time, you've managed to get out. Yeah, yeah.
But so has your evil doppelganger. Mr. Scratch? Or is it the dark presence? Both. It's interchangeable. He's Scratch when he looks like me, but he can change into this other form. And Scratch, the dark presence, wants to rewrite the world in his own image. Which would be in your image, as he looks just like you. And turn the world into a fucking nightmare. During Deerfest, which is scheduled to take place in a couple of days. You got out of the dark place by writing a novel, the pages we've been finding. But your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over people, making them crazy, bringing the dark place to Bright Falls. Yes. Jo, oni mu říkají, že ten jeho dvojník zlej prostě proměnil ten jeho příběh, díky kterému se Alan dostal do toho Dark Place, aby se měl s tou ženou, tak ten jeho zlej dvojník, ten Mr. Scratch, to proměnil na horor, ten příběh. A teď on to prostě dělá zlo ve světě, nebo tady v tom Bright Falls, a začíná to pohlcovat lidi a tak dále. Fiction coming in contact with the dark place can change reality. The story is coming true, soaking into everything like darkness when night falls. But last time This will be back in 2010. Yes, last time it didn't happen all at once. The story came true bit by bit as it unfolded. And that dark presence was still bound to the lake. I stopped it before it got the ending it wanted. Before it broke free. Based on that, there's still time. Which brings us to your magical light switch. The clicker. Magical doesn't quite cover it. Scratch wants it to bring about his ending. That can't happen. If I can get the clicker, I can send him back to the dark place, make all this shit go away. A teď se bavili o tom, že Alan potřebuje získat ten vypínač, jak jsme viděli v té bedničce, v tom recapu, ten utržený vypínač, aby mohl to svoje zlý dvojče poslat zpátky. Look, I know it's batshit crazy. My memory is full of holes and I'm not sure how much I can trust. Jo, prostě ve hře jako je Alan Wake o spisovateli, scénář jako I know it's bad shit crazy mi přijde strašně jako neumětelský, jo. To prostě... Chápete mě asi, jak to myslím, jo. It's like a half-forgotten dream. Proč takhle stejně piju to kafe? Mr. Wake. Alan. We've seen our share of batshit crazy in the past 24 hours. What I want to know is, why am I? Why are we written into the story? I think I saw you. Or a vision of you in the dark place. I think you helped me reach out and escape somehow. With that in the story, Scratch would have edited it to get to you. To hurt you. We are all in danger. It's insane. And there's so much of it. Přitom je zvláštní, že když je ta scéna v té hře teďkon, tak je ta místnost nasvícená jako v pohodě. Ale v té ukázce byla prostě strašně zatmavená. No. Have you ever heard of the cult of the tree? Creepy bunch. In the habit of wearing deer masks, performing murder rituals, victims turning into monsters possessed by darkness, possibly inspired by a horror story written by a certain author. Ring any bells? The cult. Yes. Yes. They have the clicker. Takže kult má ten clicker, jo? Okay. If the cult has the clicker, does that make them Scratch's followers?
How are you so certain they even have the clicker? They could be working for Scratch. I don't remember. It's all confused. Alan, if I'm gonna act on this information, you need to be honest with me. Yeah, of course. Is he confused? Or is he hiding something? Wake has a double. Mr. Scratch. Where is he now? A cloud of wrath wears my face. The dark place in your place. Scratching out my body of work. Scratch is here. In Washington. He's hunting Wake. Já totiž, abych to nějak jakoby popsal, tak pro mě ten Mr. Scratch, ten jeho dvojník, prostě není vůbec žádná hrozba, za mnou to nic nedělá, jakože nemám strach, že nás loví a tak dále, protože prostě je to postava, co se najednou objevila, vole, z vymyšleného příběhu, to je prostě... Já nevím, no já prostě asi nejsem člověk, co... Mně teda přišla jakoby fakt ta první hra jako mnohem jako lepší. Co se týče příběhu. Samozřejmě tak tady ta je vizuálně moc pěkná a tak dále, ale jako... Ty vole, tohle je tak zvláštní. Prostě zlý dvojče, který, vole, se vzniklo, vole, se zhmotnilo z prdele z prázdna. Kdyby to tam aspoň jakoby nějak trošku víc prodali, jako to třeba bylo teďkon v tom bytě, jo, jak tam ta žena měla ten záběr na toho Scratche, když vyšel z toho výtahu, nebo když tam byl v těch dveřích, tak to byl chvilku takový jako fakt děsivý záběr. Ale jak to nemají moc jako vysvětlený v těch příběhách, tak prostě jo, celkově, když to vemu zpátky na ty DLCčka a tak dále, tak... A vemte si, že oni tam nemají ani pořádný žádný recap, jo, ta hra je 13 let stará, hodně to navazuje na ten první díl. Jo, což je prostě... Pojďme dál, no. Pojďme dál. A zatím nikdo to jakoby... Všichni dneska, co tu byli na streamu, třeba kecali jsme, tak to pochválili jako vizuálně, ale jako co se týče nějakého příběhu nebo toho, co se tam děje, tak jakoby mi jediný divák nenapsal, že se mu to líbí. Jo, zatím jsem měl odezvy, že to je prostě takový nudný, že se tam to nic moc neděje, že čekali lidi trošku víc. Já jsem teda čekal hodně víc, no. Když se vemu, jak strašně zajímavý příběh mělo to Control, a jaký superový příběh má prostě Max Payne, tak ten Alan Wake... A ta jednička ještě jako budíš, ale tady už jako by z toho dělají moc velký takový jako sci-fi mi přijde. Bez toho, aniž by to mělo nějaký zajímavý třeba vysvětlení. Jo? Přijde mi jako takový strašný jako amatérství. Jo, protože ten Mr. Scratch, toho jste vlastně řešili v těch DLCčkách. Jo. A vy jste to tam udělali tak, že jste se ho jakoby zabili, nebo že jste se ho zbavili pomocí toho klikru, pomocí toho urvaného vypínače od té lampičky. Já to říkám takhle, protože je to takový zvláštní předmět, no. A vemte si, že přijde Alan Wake 2 a prostě v tom příběhu jdete znova řešit toho jeho dvojníka a znova chcete sehnat klikr, abyste ho zničili. Jo, prostě recyklovat tady story, který měli v DLCčku. Mi přijde takový jako suchý. Na mě ten začátek, když jsem tu hru pustil, tak to na mě mělo takový vibe jako z Death Stranding a z True Detective z té první série, kde je Rust Cole a takhle. A prostě stalo se z toho takový jako najednou nic, jako. Já jsem čekal, že tady budeme vyšetřovat nějaký vraždy a prostě lesy a nějaký psycho, prostě kultisti se zvířatama prostě a tohle a jako... Když si jdete, že to hrajeme nějakých 7,5 hodiny a z toho tam jakoby reálně bylo tak
20 minut toho fajtění. Jo, tak a ta hra se jakoby tváří jako survival horror. Tak prostě to přece není ono. To přece není to, co jako dáme, ne, těm fanouškům. A to já, jak jsem tady zmiňoval na začátku streamu, já jsem třeba ten Control nedohrál, ale prostě byl super, ta hra byla fakt super, byla strašně zajímavá. Já mám i z nějaký streamy z ní udělan, takže na to můžete kouknout, jak jsem z toho byl hotovej. Jak jsem tam zkoumal skoro každý, vole, obraz a poličku, vole, v té hře, jak prostě to má tak strašně zajímavý příběh. Ale Alan Wake 2, jako mi tady zatím recykluje DLCčka. Pan Scratch, vole. To, jak jsme tady předpokládali na začátku, že ten Nightingale bude nový stvárnění té temnoty, tak i to si myslím, že by bylo zajímavější. Jo. A nebo se stala výjimka a poprvé, vole, za život nechápu nějaký příběh té hry a třeba je fakt super. A já prostě tam nevidím v tom. Nebo já nevím, prostě jo. Jedem dál. Wake said the cult has the clicker. How does he know? The writer is the reader. The next chapter, the next chapter, the next chapter. Keep the pages safe, the dark shining of the words. Wake is hiding pages. That's how he knows the cult has the clicker. No, si pojďme přeložit. Saga říkala, že Wake nejspíš schovává nějaký ty skripty. Nějaký ty manuskripty, takže ví dopředu, co se stane. Proto ví, že má ten kult, ten vypínač, ten clicker. Scratch looks just like Wake. Why? Don't wake up the dreamer if your life is a dream. I swam to the shore, but the water is rising. Wake and Scratch are clearly connected. Maybe Scratch got out because Wake did. Or vice versa. Ten scénář, no, je totiž tragický. Jo, my jsme tam slyšeli teďko něco, co tam říká Alan. Já tady nebudu překládat, protože to absolutně nedávalo smysl. To nebylo nic souvislého, to byly nějaký prostě řeči z nějakého blouznění. A ona řekne, jo, takže jasný, takže oni jsou spojený, tohle. Jo, takový jakože... Já kdyby Remedy udělalo hru jenom s tou ságou, prostě s agentkou FBI, která jezdí vyšetřovat ty vraždy, jo, zkoumáme ty spisy a přidáváme si do toho, tak mě to asi nemá bavilo fakt mnohem víc. Mnohem víc, mě tam baví tohleto, co tam je, to vyšetřování s tou sagou, ale nebaví mě tam ten Alan Wake. A to je ve hře Alan Wake 2 podle mě problém. Jo, mně přijde zajímavá ta FBI agentka, přijde mi zajímavý vyšetřování vražd. Jsem rád, že máme prostě namluvenýho parťáka jako Maxe Payna. Jo, prostě je to příjemný, ale jakmile je tam v tom ten Alan, tak ty vole, to pro mě ztrácí tu zajímavost. No. Alan má zase pěkný prostředí, jakoby, jo, to prostě, i ten les, no, ono to prostředí je pěkný, ale prostě ta náplň té hry, ten směr toho story, ty hrozby, jo, ten jakoby, já z toho necítím ani horor, ani survival. Já zatím vidím prostě zajímavou FBI agentku s takým dobrým nápadem na detektivní hru. A pak tam vidím zmatenýho Alana Wakea, který furt, vole, mele o psaní příběhu a o přepisování příběhu a že, vole, týpek píše příběh o týpkovi, co píše příběh a to vlastně... Nerozumím tomu. Že s tímhle přijde Remedy po 13 letech. Ještě to, že to vypadá, že hlavní, jakoby... Protože my budeme, ta hra má mít kolem 20 hodin, my máme odehraný nějakých 7 a něco, takže budeme za chvíli v půlce. A jestli bude hlavní, jakoby, podstata hry a hlavní padouch Mr. Scratch, prostě z DLCčka příběh znovu, že budeme znovu po Mr. Scratchovi a znovu ho budeme vypínat vypínačem. Já snad tam mají v záloze nějaký, jakoby, nějaký ESO v rukávu, nějaký, jakoby, zajímavý stočení toho příběhu, protože... Já jsem zatím zklamán, je to pro mě tak 4-5 z 10, ta hra. Okay, Mr. Wake.
I know you have more pages of the manuscript on you. You don't understand how vital these pages are. They're the only way I can know what's coming. You're not the only one trying to solve this. This is our job. Okay. Here. Now, this is all I have. Be careful with them. Inside the trailer, at the outskirts of Watery, Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time, in the hands of the cult of the tree. A cultist stared at her. She drew her weapon. Navíc já furt nemůžu pochopit jednu věc, která mi v tom story strašně nesedí. Já rozumím tomu, že oblast kolem toho jezera a že prostě to městečko, že je pod vlivem té temné energie, ale nechápu, jak může odsaď Alan prostě ovlivňovat lidi z celého světa. Jak mohl prostě napsat příběh tady o té agence a přivolat jí sem do toho Bright Falls, tomu nerozumím. Prostě jak to, že to má vliv mimo tu oblast, prostě, víte? Jestli máte někdo odpovědi tady na všechny ty věci, co říkám, tak prosím vás mi je dejte. Já vám budu hrozně vděčný. Ať už koukáte live, nebo koukáte na záznam, protože fakt ty vole, já je nemám tady ty odpovědi prostě. Tak, my jsme slyšeli zkratku, teď si teda dáme jako poslechnout celou. Inside the trailer at the outskirts of Watery, Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time, in the hands of the cult of the tree. Her mind reeled from what the horror story was now claiming about her. Her life, her past. She didn't accept it. She stepped out of the trailer. She needed air. But she wasn't alone. A cultist stared at her from behind a deer mask. She drew her weapon, shouted, ran after him. Ono totiž, Alan píše tady ty manuskripty jakoby pod tlakem v noční můře prostě, jo, píše to rychle, nemá to nějaký jako rozvinutí příběhu, píše jenom tak, aby se jakoby to někam posunul ten příběh, ale problém je, že ta hra má úplně ten samý pocit, jo, že prostě, že ta hra se řídí nějakýma prostě pár větama, který dá Alan Wake rychle dohromady, aby ten příběh nějak jakoby šel dál pro něj. Ale přesně tak působí právě, že i to story z té hry na mě. Tak, takže teďkon asi co? Teďkon tady máme, že se máme dozvědět víc o tom klikru. Takže máme jít zase tady na naší stěnu a rozmísťovat fotečky. Tak jo. Alan Wake interview. Gave us a lot of information, but this clicker seems like a good place to start. If we find that, then we find the cult. Já si myslím, že tady s tím se mnou nikdo hádat nemůže. Prostě udělat Alan Wake 2 o tom, že budeme schánět clicker, když o tom byla jednička nebo DLCčka, tak prostě to přece není kreativní. To přece není kreativní. Proč to nemůže být tak, že prostě to teď vymyslím hned z hlavy, jo? Jen tak z prdele plácnu první nápad. Proč to nemůže být tak, že prostě řešíme ty vraždy, snažíme se nějakým způsobem snížit tu kontaminaci té temnoty v tom městě. Jo, jakoby pomáhat různým lidem tam prostě, jezdit na různý chatky, jo, tohle, brání to tam, když tam na ně budou útočit prostě temný. Je třeba si vybírat, jaký ty případy budeme muset udělat, protože nebude tolik času, nebudeme moc pomoct všem. Prostě proč je to o tom, že budeme schánět zase utrhnutý, vole, vypínač od lampičky? Prostě to kde je klikr, vole? U kultistů, no. To by mohla být teda zase zajímavá aspoň část. Jestli půjdeme do nějakého, vole, doupěte kultistů, tak tam by to mohlo být dobrý. Tam by nás to mohlo bavit. Takže mám aspoň naději z tohohle. Jo, ono to nedává moc totiž smysl. Jakože prostě, já chápu, že nám takhle chtějí říkat to story, ale na takovýhle píčoviny,
Jo, nám Adam řekl, kde je clicker, my to víme a teď to musíme jít poskládat v tom Mind Palace, v tom jakoby našem paláci uvnitř mysli. Ten slouží k tomu, aby jsme tam mohli vyřešit věci, které právě, na které neznáme odpověď. K tomu slouží ten Mind Palace. Jo, bylo to použitý ve spoustu filmech, používají to detektivové, jakoby, asi víte, co to znamená, jestli jste tady to trošku, jakoby, se o to zajímáte nebo něco, jako já. A ten Mind Palace slouží k tomu, že si tam máte, jakoby, zachovat důležité informace, abyste vyřešili odpovědi na otázky, které nevíte, které jsou těžké. A ne, že nám Adam, vole, podá stránku, tam je napsáno, že mají prostě clicker, vole, kultisti a my to musíme znovu dávat na nástěnku. Proč? Když už to víme. Jakože třeba u těch vražd tomu rozumím, jo, protože tam je důležitý každý důkaz, kde jsme ho našli, kdo tam u toho bylo za svědky, tam je dobrý mít jakoby napsaný i některé kraviny, protože se z těch kravin může potom vyklubat něco důležitého, něco, co nám dá stopu do budoucna, jo, jakoby u vyšetřování vražd tomu naprosto rozumím, že tam chceme mít každý detail, ale tohle, proč? Zdržovat hráče. Zbytečně. Proč? Jo, daj nám 2 fotky a 1 možnost, kdyby tam třeba aspoň jakoby, ten hráč to musel nějak řešit, jo, jakoby kdyby musel udělat nějaký detektivní dedukci nebo něco, ale když je to na odvyprávění příběhu, tak přece sem nemusíme dávat takovýhle kraviny. V přívěsu? Že by to bylo v přívěsu? No tak asi jasně, když jsme slyšeli v tom manuskriptu, že uvnitř přívěsu Sága poprvé uviděla ten. Nebo budeme najít ten přívěs a z toho to bude vás na ten kult. Hra, která trvá kolem 20 hodin, když jsme v 8 hodinách. Máme těžkou obtížnost a měli jsme tam 15-20 minut fightů. Já jsem se na to těšil, že to bude ta naše zábava v tom. Že se naučím to pěkně, vole, přežívat ty situace, že budeme bez smrti pak třeba dlouhou dobu. Navíc mám pocit, že tady jiný animáci než ty stíny nebudou. Že to budou furt jenom týpci, stínový. Jeden trubka, jeden sekerka a prostě tam to hasne, jo. Přitom to můžou být kultisti posednutý zvířatama. Jo, prostě to můžou být jakoby, jo, prostě tyhle, tam vyšlo vymyslet tolik přece děsivých věcí. Jo, to si lidi, co by lítali tam v těch lesích, tyhle, imitovali by, nevím, prasata, jeleny, vole, cokoliv. Víte, jak by to bylo děsivý? Kdyby měli na sobě ty jejich kůže, jo, a tohle ty jejich hlavy. Třeba to tam budou mít, ale aby jsme neměli celou dobu jenom prostě animáky, vole, stíny, na který není ani pořádně vidět. Tak, teďkon. Cult of the Tree. Cult could be followers of Scratch. They have clicker after all. Jo, takhle. Jo, ne? Tak. Sem. No, protože ono je samozřejmě něco jiného věci hejtit a něco jiného umět poukázat na to, co je pro toho, kdo vám to v tu chvíli hejtí technicky jakoby špatně nebo kreativně nedostačující, prostě. Já mám Remedy rád, protože to byli vždycky lidi, co uměli prostě udělat věci zajímavé. I to Control bylo fakt, tyve, jestli jste hráli Control, přátelé, tak tam spoustu lidí třeba řeklo, že ten příběh jakoby byl takový nic extra, mě tam přišel celkem jako zajímavý. Ne nutně úplně, že by se někam vyvíjel, ale jakoby ten svět, prostě ten mrakodrap, ta Federal Bureau, prostě, že to, celý to bylo strašně zajímavý. Tam třeba, když tam byly ty videa, tak jsem úplně hltal, já jsem hledal každý video od toho ředitele, protože pak jsem si sednul, v klidu jsem si třeba na to jakoby dal nějaký pití nebo tohle a poslouchal jsem si i několikrát ty pásky od toho ředitele. Jak tam povídá o těch entitách, o tom, jak řídí tu agenturu, jak se mu to tam rozpadá, jak prostě wow. A tady prostě ukázky jsou takový jako prázdný, nic moc nám neřeknou, nic moc nám nedají. Je fajn slyšet hlas Maxe Payna, jo, ale nic z toho. It's all on the page. Tak. The clicker, the cult. Okay, I'll head to Watery and find this trailer. Casey, you stay here and keep an eye on Mr. Wake. Got it. No, you need me there.
No dice, pal. This is an FBI investigation, and I don't see a badge on that flannel. Že jo, teďka můžeme přepínat mezi Alanovo a ságy příběhem přes kýbl uklízečovo místnosti. Máme hrát v jakým chceme pořadí. Yeah. Já asi za Alana zatím hrát nechci, mě to stačilo. Já si dám sagu, to by mohlo být zajímavý. Jedeme za kultem, hele, tam si zastřílíme určitě, tam by to mohlo být dobrý. To by mohlo být fajn. No, já nechci, já chci za ságu. You wrote these pages in the dark place. Tak. So why are we finding them here? I think I wrote them. I remember writing an endless amount of pages. When this happened before, the pages were being sent from the dark place to help me. Maybe the same thing is happening here. That's all for now, Mr. Wake. Thank you for your cooperation. Tak. Tak jo, jedeme do tedy. Let's go. And we don't do ride-alongs. And if Scratch is after you, then so is the cult. We don't know who we can trust here. Dad, you are making a mistake. I'll be sure to add that to the list. Jenom je zvláštní, že tam chce jet sama bez posily, jo. Protože Casey volal zpátky na agenturu a říkal, že potřebujeme nějaký posily co nejdřív kvůli tomu případu. Takže se divím, že třeba nepřijela nějaká posila, která by hlídala Wakea a Casey by mohl jet s náma. Protože to bylo takový dobrý, jak jsme šli jako dva parťáci. I by to dávalo větší smysl, jo. Prostě agentka by jen tak asi za kultem do lesů, vole, se sakarkama s jebnutou psychikou asi by nejela sama. Co si budem. I didn't want to say this in front of Wake, but are you sure this is a good idea? Going on your own? Casey se ptá, jestli je dobrý, že jedeme sami. We believe the page. I need to check this out. We need to find the cult. Anyone we meet here could be a member. A ona mu na to odpoví, no jestli důvěřujeme těm stránkám. The evil doppelganger? It must be true, or else this guy can't write for shit. The quality of his writing aside, if this page turns out to be true like the rest have, this could be a breakthrough. We might solve this thing before backup even arrives. Yeah, but they're taking their time, so just be careful out there. Meanwhile, I think me and Wake will have a chat. Maybe I can shake something loose. Okay. But remember what happened with the salt shaker? Yeah, real funny. I need to piece this together on the caseboard. The page placed me in a trailer, somewhere in Watery. I should ask around. Local girl. OK. Tak co je do píči, Joši, berou tady. Co? I don't know about all that, but idle hands are the devil's playground, so... Well, us fishing types appreciate you all, at least. Stala se ztratila. Ty vole, co to je za optimalizaci zase? The flooding is even worse here. More like underwatery. I'll have to tell Casey that one later. Řekla, že se máme zeptat místních. Teď jsem byl u 3 lidí, kurva, nikoho se nemůžu zeptat.
Hey. Hello. Do you have a second? Ah, long time and no see, Miss Anderson. Thor and Odin are not here. They are old tricksters always sneaking off. Sorry, no, I wanted to ask you about something else. Do you live around here? I live in Bright Falls. You've seen me around. I am Mr. Blum. You call me Vladimir. I work at a nursing home. I take care of your old people. We are on day trip, music, sauna, the good times. I bring them here in the bus. The elderly are very important. And it's a very nice bus. Thanks. Je to tak, důchodci jsou důležitý a je to krásný autobus, no. Si vám to nemusím překládat, ne? Can you point me to any trailers around here? Sure. Watery Lighthouse Trailer Park. Ilmo Koskela owns it. Owns many things in town. And where is Ilmo? I saw Ilmo and his brother at the bridge. Well, what used to be the bridge. Mě malý týpek uspal těmi vole tónem. Tak, co tady máme dále, pane? Nějaká špína tady? Jaký kokainek schováváte do lodi, jo? Ale hele. Se hodí, protože my nemáme žádná náboje. No jistě, tak jdem do kafe, tam si s někým ještě určitě budeme moc ještě tady. Paní jste podezřela, agentka FBI. Co tu děláte? Vy hlídáte ty sudy tady? Je v nich něco? Něco zajímavého? Proč se tak... Ty vole. Přestaň se sekat. Co tady se děje? Mom's family was from Sweden. I've always imagined it kind of like this. Saunas, lakes. Seems nice. Surströmming, všechno. Tak jo. Tak asi ještě pojedeme, ne? Ještě budeme hrát, přátelé? Je jedna, dáme ještě třeba hoďku 2. Tak jo, tak já dám je, počkejte, já mám vlastně stream tady. Tak jenom 3minutová pauza, já si jenom srovnu. Jestli tu mám někoho, komu se chce psát, tak můžeme pokecat. Co na to zatím říkáte vy? Já se aspoň trošku protáhnu. Srolíme si jedno a dáme ještě. Ještě to vydržíme. Tak dám si led. Dáme si studený pití pěkně.
Yeah. Tak, pití máme. Já se dám na chvíli nohy hore. Se protáhnu drobě. Chtělo by, aby se to pořádně rozjelo, ty vole. Ono to má vždycky, třeba teďkon to i vypadalo u toho Alana, že se to trošku rozjede víc, ale vždycky je to jenom na chvilku. Tak snad tady tím kultem. A to je zvláštní, že můžeme teďkon hrát, jakoby, jak chceme, i Alana, i Ságu. Tak kdyby už od teďka ty jejich story na sebe nějak nenavazovaly, nebo... To taky uvidím, jak mají vymyšlený. S Alanem nás potom bude čekat, že půjdeme do toho... Ne, my už jsme vlastně byli v tom bytu. Takže tam absolutně nevíme, co nás bude čekat. Na druhou stranu, když už jsme viděli, jak se Alan jakoby dostal pryč z té temnoty. Což aspoň, že tohle to nám ukázali. I když teda ta logika toho je taková... zuby hadr. Ale tak aspoň, že to tam ukázali. Tak co teďko nám bude říkat? Co teďko bude mít Alan za příběh? Že se budeme vracet zase jakoby do minulosti ještě? Nebo... Nebo je možné, že on spadne do nějaký temnoty zase tady v těch Bright Falls? Což by nebylo špatný. Já bych ale hlavně dvě věci prostě chtěl vidět během co nejdřív už. Ať se víc rozjede ta akce, ať tam máme víc těch soubojů, víc situací, kdy prostě přežíváme, snažíme se ubránit. A aby se to story už trošku jako nastartovalo, ty vole. Nějak trošku víc, než jenom schánět klikr a vole řešit skreče. Škrabáka. Taky někteří lidi říkali, že vůbec nepotřebujete si zahrát Alana Wakea 1, abyste si tohle to užili. A to musím říct, že teda hrubě nesouhlasím. Neříkám, že je nutný si ho dohrát jako sám, ale rozhodně je nutný se podívat na to story a vědět prostě, co se tam dělo. Bez toho si myslím, že ten člověk tady bude ještě víc ztracený. A ještě víc ho ten příběh nebude zajímat, protože nebudeme ten kontext k tomu, co se tam dělo předtím. Třeba ho tam udělají děsivě, toho Mr. Scratche. Zatím, jak tam vidíme na fotce jenom toho herce, jakoby, co hraje toho Alana v těch reálných záběrech, tak tomu zatím moc prodaný nejsem. Když tam bude víc záběru, jako bylo tam, jak ho vyfotila ta žena, na to její umění, tak to už bych z něj docela jako i strach měl. Tam vypadal fakt jako děsivě, to byla taková děsivá chvilka.
Já kdybych dělal to story, tak rozhodně neudělám prostě zlý dvojče Alana Wakea, který je takovej spíš jako takový hodňous, jo, jakože prostě nedokážete si představit jeho zlý dvojče. To bych prostě udělal radši nějakého toho vraha z těch jejich příběhů, prostě toho nejhoršího, nejbrutálnějšího. Tak to bych dal, aby prostě se nějak zhmotnil, aby prostě to tam strašil. I need to figure this out on the case board. To už si myslím, že by i spíš bylo zajímavější, kdyby jsme třeba měli víc rozvinutý ten příběh toho Zejna, toho spisovatele, co byl v té kabině a v tom jezeře před Alanem. Ten třeba, kdyby se nějakým způsobem znova zjevil, prostě cokoliv si myslím, že by bylo prostě zajímavějšího, vole. Tak. Papírky tu nemám, sakra. Kam jsem jebnul?
Tak, hotovo. Zaběhnu na záchod, můžeme pokračovat. Tak. Výborně. Výborně. Já to sklepnu a jedem dál. Teď mám docela naději. Teď by to mohlo být dobrý, když pojedeme za tím kultem. To by mohlo být nice. To by mohlo být děsivý, mohla by tam být dobrá akce, ale i třeba nějaký story, jestli se nám poštěstí. Navíc tam těžko prostě vysvětlíte to, že on by prostě přece mohl napsat zase něco jiného. Mohl by napsat, že se mu ten vypínač vole zdvojil, že se mu objevil vole v kapse a objevil by se mu přece v kapse. Já vím, že to musí mít nějaký balans, jakoby, jo, oni to tam říkají, ale ono to je totiž tohle ten styl, jak to mají vymyšlen, tak to je takový hrozně jakoby lehce napadnutelný logikou a všema možnýma věcma. No. Tak, zapneme webku, pojďme dále. Pojďme dále. Co teplota u karty? Trošku ji přidáme. Tak. Enjoying the sauna? You bet. The steam is amazing on my creaky old joints. I'm just waiting for Ati to wrap up his show so we can crack open some beers. I've read that taking a sauna is good for preventing dementia. Yeah, and so is beer.
Ever heard of the cult of the tree? The half-deer, half-man monsters? Oh, sure I've heard of them. They're the reason I can't risk taking walks in the forest anymore. If one of them shows up, how am I supposed to get away? I can't run with a bad hip. I'd be killed for sure. I could maybe use my crutches to defend myself. Do you think that'd work? You're the professional. Probably smart just to stay in the sauna for now. Záživný. Hey, Seva, a sauna doesn't fix what ails ya? You're a goner. They also say silence is golden. Whew. Hot. Ti to necháme chvíli spotit. Tak jo. Have you heard old Pat's radio show lately? Yeah, I fear he's losing his grip on reality. I don't care to listen to pointless jibber jabber. Not a Hey, Saga! Over here! Hey, Ilmo. How did your walk in the woods with Steven go? Another satisfied customer. I just hope he remembers to write a good review on the webpage. Great to see you back in Watery, Saga. Everyone in town missed you. Super nice to see you again, Saga. They act like they've known me for years. This keeps happening. Are you familiar with the cult of the tree? Yeah, we always thought it was an urban legend. Kids drawing creepy symbols to scare each other, but, now it's gotten pretty damn real, huh? It's terrible what happened. We're all in shock. Well, we're looking into it. Hoping to get things back to normal soon. We're all for that. As normal as it ever gets around here. Zapálíme si svíčku. You own the trailer park, right? Mind if I take a look inside? Yeah, I'm pretty sure the owner of the Watery Lighthouse Trailer Park, me, can help you with that. It's good to have our funniest resident back. Resident? I don't understand what you mean. If this is your way of getting out of any outstanding bills, don't worry. They've been handled. Must be hard coming back to where you and your little girl lived. It's like they remember a different reality. Is the horror story messing with their memories? Určitě no. So what is Coffee World? You mean you haven't seen our commercial for it? Coffee World is a smooth blend of rides, food, and fun. We even had a real moose. Until recently. Plus, right next to Coffee World is the workshop of our own Kalevala Knights Motorcycle Club. We're busy building the floats for Deerfest. Don't go peeking, though. You know, we're saving the big reveal for Deerfest. Určitě no. Ten horor, který napsal ten Scratch, tak v tom je napsaný určitě, že tady žila ta sága s dcerou a že se jí tady ta dcera utopila. Proto na ní všichni i tak jako reagují, že jo. Ta čišnice, teďkon tady ty dva.
So, your commercials. Aby se jí ta cena nakonec celá neutopila, fakt. Saga. Our goal is to both entertain and educate local viewers about the fine products and services we provide. And, Yako here really comes alive in front of the camera. Really. Fuck off. I'm just there for the free beer. Not sure what Ilmo's excuse is. Hey, I'm writer, producer, co-lead, director. Do yourself a favor and, check them all out. Have I profiled every subject? Flooding did this? No tak už jsem vlastně byl. Jo, dobré. Tak jsme to prolezli celý. Ilmo made it sound like I lived here. Does he really believe that? Light, laughter, and love will guide you home. Saga and her daughter. Oh boy. Happy faces raise property value. Family comes first, Ilma. We take care of her trailer while she's gone. She's one of us, Yako. Her spare key is safe and sound. The Koskela brothers have happy memories of me living here. This must be the story affecting them. I'll play along for now. I need the key to that trailer. Třeme klíč tomu přívěsu. A ty bráchové se na nás pamatují, jakože jsme jim pomohli. Dokonce ten Ilma říkal, že, nebo ten, nevím jak se jmenují, ale ten s tou šotovkou říkal, že jsme jedni z nich a že se nám o ten trailer musí postarat, dokud tam nejsme. O ten přívěs. OK? Elmo thinks the cult is just an urban legend. Or does he? There are things that go bump in the night. It's all true. It's all true. Sound the alarm, brother. Gather the troops, brother. Yako, the shadow of the forest is creeping closer. They don't think it's an urban legend at all. They understand it's dangerous. To je zvláštní, no, to by... To asi nějak nevysvětlíme, že ona má prostě takovýhle, nevím, vole, napojení na vyšší sílu a vidí takovýhle informace, i když to tu lidi před ní neřeknou, nebo prostě k tomu není žádný náznak. Jak jsem říkal, oni nám chtějí díky tomu prostě jako vyprávět ten příběh, no. OK. Trailer park is a good place to look for a trailer. Keep it simple, Saga. Tak. Wake says the story will change reality around us. If that's true, then I need to know what's real and what's fiction. To bychom měli. A ještě tady. The pages we've been finding are from a horror story called Return, written by Alan Wake. And the contents of this book are coming true. Why couldn't it have been a romance?
Tak, si skládáme ty důkazy pěkně. Tady to třeba tabulku chápu, jak jsem říkal při tom vyšetřování. Že tam aspoň se potom vyznáme líp v tom příběhu, i když už spoustu věcí víme. Keep trying. Tak, všechno? Tak to domů. A ještě tam bylo... Jo, už jenom si umím promluvit. Dobře, pojďme. Hey, Saga! All joking aside, yes, I would like to see my trailer. Do you have a spare set of keys? Good for you. Yeah, I have a spare set. Jo, Elmo je ten, to jsem řekl správně teda. Čako je ten s čepkou, fousatý. The spare keys are in the gift shop safe. I'll call ahead and have someone get them out for you. Oh, the road's flooded, but if you just follow this trail behind me, it'll lead you there. Call the gift shop so they can give Saga a hand. Yep. There's Coffee World. Need to get across the river. Tam koukali, jestli to není další bedínka někde. What was that? Show yourself! No.
ale začíná to být zajímavé, já jsem říkal, že ten cool bude dobrý. Oj, oj, oj. More people turning into Taken. Is this the cult? Let's go, víc, přátelé. Fighty, super, víc fightů. Pojďme. Já jsem tak rád, že tam nějaká akce. To bylo dobrý. Sice jenom 2, ale dobrý moment. Takový děsivý malinko, hele. Když mi ta hra bude dát aspoň takovýhle momenty, tak já budu spokojen. Ale za 7 hodin 20 minut fightu to chce prostě víc, nebo tak 30 minut fightu, jo. Ale ne, já bych řekl tak těch 20, vole. Víc tam fakt nebylo. The cult is leaving supplies around for themselves. Jo, já jsem si chtěl taky vybavit do Quickslotu něco. Takže... Tak, už máme náboje na bločku nějaký. To je dobře. Asi bych se mohl vyléčit. Ať ještě nějaký lunchbox najít. A to je místo na safe. Jo, enter. Another locked box. The manuscript? Saga was beginning to see why Casey disliked the woods so much. They felt oppressive here. Too many places to hide. The distorted carnival music drifting from the amusement park ahead did not help.
What the Koskalas had said about her living in Watery with Logan unsettled her. For the horror story to involve her was one thing, but involving her daughter was crossing a line. Something darted across the path ahead, too fast to see. Saga drew her weapon. Her eyes searched the woods. A noise overhead. Saga swiveled to look. A local. A man on the ridge above her. No, not a man. A monster with a hatchet in each hand. It shouted down at her. Hunting season was a bust! Tam jsme se nic extra nového nerozvěděli. Jenom to, co už se stalo. Tak, co máme tady? The crossbow out, put back in the stash when you're done. I changed the code as asked. Takže to bude 5, 7, ne 5, 2, 7. Podle počtu šípů. Oj! Nice. Počkej. Tak, lunchbox nikde nic. Nikde nic. Pojďme tedy dál. A to už bude naše. No, bez nábojů. Tak to bude sranda, ne?
sensation, national nightmare. No, ty se hrají blbě, ty lunchboxy, co? Počkej, tam byl nějaký kontejner, který jsem mysnul? No tak jedem, ty vole. Doufám, že to není ten, co už jsem se vybral. Jo, není. Nádhera. Co to je? A little clothespin doll. Perfect weird souvenir for Logan. There's something written here. A poem? Or a riddle? Reminds me of the nursery rhymes I read to Logan when she was little. Jo, počkej, to mám asi se sbírat. Tak to ještě musíme sbírat nějaký figurky nebo něco, ne? Když máme jenom 2. Another Alex Casey lunchbox? Ah, nice. Saga was sure she had hit the Taken in the head, but had not even slowed the monster down. She took aim and fired again. Another headshot. This time, the Taken staggered. On to přidal do příběhu, OK. Co si musím vypnout, ten zvuk těch trofej, ten je tak otravný.
Snad to bude stačit. Something feels different. I should look around. Oh shit. Can't forget the rolls. Get them again. Oh. Tak ty jsou hustý vlčci, vole. Ty jsou hustý, uši. Tak jdem, kurva, to je načítání, ty vole. Jak za starých časů. Something feels different. I should look around.
Já už nemám ani ammo na ně, vole. Ještě můžu vzít tu kuš, no, ale jako... Se musíme trefit do hlavy se všema. No to víte, prostě posadnutý temnotou ty nejsou jen tak, vole. Easy dole. No dobrý, já jsem si říkal, že tam bude zase jenom nějaký hlavolam. Jsem rád, že tam má nějaký fighty k tomu. Tak jo, pojďte, jdu se snažit na vás, hoší. Something feels different. I should look around. Oh shit. Charm. Cute. It'll go great on the bracelet Logan made for me. Huh. That was strange. Gotta keep an eye out for more of these rhymes. Tak, máme se na našeho slotu. Against being staggered or interrupted. OK. A to udělám jinak s těma quick slotama. Do prvního půjde pistole. Do druhý půjde kůž. Jo, tak do první kůž, do druhý pistole. Ne. V tom nebude bordel. Pistole. Kůž. Jo, a ještě... Rovnou se vyhýlujem. To je na hovno, to se tam pak bude pléct. Tak. Dobrý. To vyšlo. Takže mám teď pokládat ty sošky tam prostě různě na tu desku a ono se to bude měnit, jo. No, když nám to nějaký dobrý další fight, ale proč by ne?
To bylo jako ono? OK. Tak jo, takže radioteoru máme prozkoumaný, jdeme dál. Jo, já si vlastně tam nemůžu nabrat ty šípy, ty vole. Proč jsem to neudělal? Chyba. Je pozdě, už hrajeme dlouho, ale to jsem si měl uvědomit. Takže mastím pro ně. Tak, to je hned lepší. Teď bych to mohl možná znova vložit. Co to je? To jsem rád, že nám dali už nějaký nový weapon. Už bylo na čase. Je to takhle za tu sagu, v tomhle se fakt docela baví. Zatím bohužel prostě víc než za toho Alana. Ale to se snad změní. Třeba bude mít Alan víc a víc crazy dobrodružství a víc po něm půjdou. Tady se to teda načítalo, jasně. More of those kids' lunchboxes. Tak, dobrá. Ty vole, tam se chci podívat. Do toho zatopeného baráku, tam se chci kouknout. Jo, jenže my tam nevylezem, to bychom museli jít tou vodou jedině.
Jo, tady mě nenechají. Ale tady myslím si, že jo, ne? Nenechaj. Tak jak se tam mám dostat? Jo, ono to je prostě zatopený, takže smůla. Jasný. Chápu. To vypadá tak divně ten zábavný park, co? Tak na tom místě, jak jsem vůbec jakoby nezapadá, tak je takový děsivý, ty vole. Nepustí nás tam. Další manuskript. Tam bude popisovat ty vlky, ne? Scratch stalked through the forest, a terrifying dark presence in the night, more sensed than seen. Darkness boiled in his skull, like a storm cloud crammed into a bottle. The woods were alive with those he had taken. They were coming with him, directed by him, his army of darkness. His singular purpose was a sharp, pulsing black hole in his head, waves roaring out of it to whip his flock into a frenzy, filling them with his purpose. The clicker. He wanted it, to make his horrific ending to the story come true. The art was there. The clicker would push it across the final threshold, a detonator to send out a tidal wave that would spread to overtake reality. He was so close to claiming it. The Taken gibbered and shouted, straining against their invisible leashes, filled with bloodlust. Scratch let them go. They launched themselves into the night with violent glee. He ripped a signpost from the ground, swung it in his hands as if it was made of air. Ahead, the music started. It called him. It called him on. Let the final deer fest commence. Jak čemu to tam furt svítí, kurva? No to je jedno. The Coskellas think I lived in the trailer park. With Logan. The story really is changing people's memories. Jak může někdo pojmenovat holku Logan? Vždyť to je tak divný. Jak se může holka jmenovat Logan? To je prostě zvláštní, ne?
to máme hezky rozstřízený. Creepy dolls, mysterious rhymes. No weirder than anything else going on, I guess. Co? Jo, na to musí postupně, jo, jasně, jasně. Nope. Tak. Ne. Jo, Strange, už to vidím, Strange Dolls. Think, Saga. Jak to, že to tam vole nejde nikam? Jo, to jsem. Dobrá. Takže všechno. Profiling a ještě telka. A je to vše. Tak. Hello? Anyone here? Nope. Did they get out? Did the Taken get them? Or were they turned into Taken? I'll need to get the key to the trailer park myself. Ilmo said the key is kept in the gift shop safe. Tady v tom parku se jim to dost jako seká. To v předchozích oblastech nebylo, to bylo třeba jenom když jsme tam přišli, že se to načetlo. Ale tady se jim to dost jako štípe. There's another cult stash. Sedm, 8, 9... Only striped cups.
Takže 4. Sedm. Čtyři, 7, 1. Takže jedno z toho. Tak zkusíme 1, 4, 7. Dobře, díky. Nic jsme nepřehlídli, přátelé. Pojďme dovnitř. Locked. Needs something to jimmy it open with. A list of maintenance work. A screwdriver. Huh. Takže jdeme hledat šroubovák, I guess. Mě to možná psalo, že se něco zaseklo, ty vole. No asi si to budu muset přečíst pořádně, no. Another one of those cult boxes. Can't be opened on this side.
No power. Must be a fuse box around here somewhere. To je hezký prostředí, ten závodní park, ale zase tady budeme hledat jako kokoti, no. Šroubovák, pojistku, vole, všechno. A fuse is missing. Can't operate the ride without it. Jasný. Takže jdeme dál, I guess. Budeme koukat po pojistce a po šroubováčku. Ty vole, abych to asi měl přečíst pořádně, co? Teď tady nelítáme k píče. Ale já ho najdu. Já toto stejně chci projít jako všude, že jo? To vypadá jako další ta zvláštní figurka. When you ask, Merceda will speak. Takže se jim to tu tak seká. And another lunchbox. Kde je na ten lunchbox? Jo, tady. Let's go. No tady šroubovák není, já se tam tak jako koukám. Co tu najdu? No, tohle už jdeme dál. Takže zpátky. Zpátky do parku. Počkej, možná si můžeme udělat? Můžeme. Magazín na 24 nábojů. Já bych možná spíš vylepšil tu kuši. Větší damage, to je docela dobrý. To si beru jako první. Strained to pull the string of the crossbow back as far as she could. To her surprise, the latch adjusted to accommodate her. The next bolt would stop a monster. Dobrý, jak to tam ten Alan takhle dopíše. To je dobrý detailík. Pojďme pochválit, když tam má něco takového, co se mi zdá takový pěkný. OK. Tak, no já si musím pořád přečíst ten dopis, oni tam napsali, že se něco seklo, tak to určitě bude u toho. Tady už jsme byli.
Tak dobrý, můžeme dál? Počkej. Tady chceme. Tak, šípe navíc se hodí rozhodně. Plný inventář. A sakra, tak se sem pro ní musím vrátit. Jesus! Calm down, Saga. It's just a pot of coffee. Have a beautiful day. Já počekám, jestli to na mě sesype, ty vole, protože věřte mi, že jo, když jsou tu ty lampy, že aby jsme se pod ním mohli pak schovat. Jo, nechaj mě tam mít. Škoda. No tak jo, tak jediný, kde jsem nebyl, jsou ještě tam ta jedna atrakce tady. Okay, then. Jak to by mohl být šroubovák, ne? Dobrá. Dovnitř nás nepustí. Šroubovák. This should get that gift shop open. Tak jo. Takže v gift shopu plus tam byla ta truhla, že? Vzpomínáme si někdo, kde byla ta truhla? Byla někde tam...
Jasně. Tady už máme kamarády. Oj. Já to věděl, že mi jdu dozvat, ty vole. Kurva! Počkej, jak to, že z nich nemám? To je nová variace animáka, jak rychlej, ten je dobrý. To jsem rád, že vidíme nějakou variaci aspoň. Okay, I think that's all of them. Vypadá docela dobře. Nemyslím to červený, ale myslím jako ty oči a tohle. Ty tejkni, když se ude, tak vypadají docela nice. Tak. Vystřílel jsem šípů, vole, úplně moc. Ale tak potřebovali jsme přežít. Já jsem tě říct, jak to, že nemáme na zemi tam ty šípy, já už jsem si je sebral, nebo tam, co se tam stalo do piče? Sebrat si ty šípy, to je asi, vole, už piči, co? Dobrý. Jo, ale. Aspoň nějaký. Tak já mám pocit, že ta druhá byla někde tady. Jo. Co, to nemůžu použít, jo? No jist, tak jdeme do toho gift shopu nejdřív. Hezky postupně. Počkej, tam jsem taky nebyl. Jo, tam se vlastně nejde. Nejde tam jít. Jo. Ty krále bludiště. Z hradiště, ty vole.
No a proč takhle nemohla uříct tu truhlu tam Now, dole? where is that safe? Sorry, we're at a Bright Falls blend. Anna apologized to the customers. I'll just grab some from the back. More coffee coming right up. She suggested they ride the percolator while they waited. She passed Ilmo at the Espresso Express. Big smile, Anna. Coffee world is all smiles. Anna nodded, smiled. She smiled until her face hurt. Anna stopped walking, realized she was standing next to the Huatari well. Must have zoned out, she thought. She was about to go, but something in the well caught her eye. A shadow shifting in the dark. Anna was overcome by vertigo. The world tilted, and then she was falling down, down, down into the shaft. The darkness opened up to swallow her. Locked. Okay. What would Ilmo use for a code? Škoda, že se tady musí furt jenom něco hledat, no. Takže tracker, lookout a cleaner, jo. Coffee World staff. Hope they're not all monsters now. Tracker, lookout, cleaner. Tady nikdo není tracker, vole. The photos have stickers on them. Tak to asi potřebujeme jít do paláce, že? Nebylo tady něco? Ty už mám přesazenou prd. I need to open the safe. What's the combination? People hate the puzzles, Ilmo. Why not just use keys? People love the puzzles, Jaakko. Only very smart people can think up good puzzles. Just look around and you will find the answer. Dedicated staff will be rewarded. The combination to the safe is somewhere in the gift shop. No neříkej. Ty vole, to bych bez toho nevěděl, holka. Coffee World.
The most caffeinated place on Earth. And yet nobody's here to help me get that key. Makes sense. Using screwdrivers to break into gift shops isn't exactly standard procedure. I got the key to the trailer park, but the situation is getting worse. More taken. I bet Ilmo's the kind of guy who likes Sudokus. Okay. Tak. To je napsáno teda tady. Tohle nic. Lookout fixer supplier. Tracker lookout cleaner. Takhle jsem found by mohlo být lookout. Tracker je Jonas, security. A co tam mělo to třetí? A cleaner. To bude janitor. Takže tracker, lookout a cleaner. No, tracker by mohl být možná spíš Robin, takže 2. Lookout je security, takže 4, takže 2, 4, 6. Zkusíme jako první. Ne. Cleaner je jasný, ale tracker... Tak co 4, 1, 6. Je král.
Tracker, lookout, cleaner. S tím cleanem je to jasný, no, ale... Confession stand? Tak zkusíme 1... 4, 6. Myslím, že to by šlo udělat nějak fakt zábavněji, z toho to je jenom fakt zdržování toho hráče hrozný. No. Teď to by šlo udělat nějak zajímavejc, ne? Nebo prostě kombat, dejte mi kombatu víc, ty vole. No, ale já bych ještě rád našel tu pojistku, přátelé. Tu pojistku. Jo, taky bych si to mohl uložit. Ten se hodně hodí, ten bude na to kuši. Tak jo, tady byl exit, to nic. Já potřebuji najít tu atrakci, jak tam to byly ty pojistky. To nebylo, no. Nebo jo? Že to bude určitě kousek od toho, kousek od té bedínky. Ne, to nebylo ono. Tak si dáme zase bloudění chvíli, ale to je spíš moje chyba, já mám jakoby tady v tom vole blbý orientační smysl. To není zase taková chyba hry. To třeba některý lidi budou přesně vědět, kam hned jít. Já teda kurva ne. To byly takový ty jezdící vole labutě, nebo co to bylo? Lodičky. Se můžu podívat na mapu, ale ono mi to řekne jako hovno. Ale tady ještě point of interest, tady ještě point of interest, to si pojďme hezky vybrat. Ale slyším tu prasáka. Kurva, zrovna vlka. Počkej, nemůžu se to nejdřív uložit? Šlo to uložit tady v tom? Nešlo.
Proč se... Tak, to by bylo. No, a už bych mohl najít kurva ty pojistky. To není totiž Alan Wake 2, přátelé, to je, vole... Hledám 2. Tak, saveneme. Saveneme. Mám tady ještě nějaký kontejner? Jo, to je ten shoebox, co se nemyslí. Nebo ne? Kolem tu nic nemají. Dobrý, Dubek. Třeba najít tu jednu atrakci, do ní lupnout pojističku. A jít do hejzlu, ještě jestli nebude tady něco. Ne. Bych si přál, abyste ta mapa načítala tak dlouho, abych mohl prostě máčnout, vole, a vidím. To trvá strašně dlouho, prdele. Tamhle něco je prostě ještě. Tady se ty věci tak strašně špatně hledají v těch prostředích, to. Já jsem zase úplně někde v prdeli. Hej, musíme jít prostě, vole, pečlivě jak dementi. Jeden by měl být hned tady na zdi u toho gift shopu. Dej to náhodou ta nástěnka, ty vole. To bude ono. Že jo? Víš se, jako k tomu stoupnu? No jasně. To znamená... Tohle je co? To je ta mapa venku? Tohle to mě strašně ubíjí u té hry, přátelé. To je hrozný. Ne, vole, na druhou stranu... Znova se podívám, ať to nepřejdeme, ty krám. 45 minut, než se nám načte mapa, vole.
Já už fakt nevím. To bylo tak těžký to trošku, já nevím, nějak vyznačit, nebo něco trošku víc, ty vole uši. Ať to není úplná demence. Aby nemusel po každý otvírat mapu a 3 minuty čekat. Ty já ani nechápu, jak jsem to dneska vydržel takhle dlouho. No tady to není, tak já jdu na druhou stranu, vole. Jo, podívejte se na to, ty vole. To je prostě 40 sekund, než se to načte do píči. Tak a když jdu sem... To je ono, jo. No dobře, děkuju. Tak jo, tak to jsou vyřešeny tady ty 2 otazníky, výborně. Tak, ještě půjdeme teda... Tady... A musíme najít tu pojistku do toho fuseboxu. Tamhle už jsme byli, to muselo být někde úplně schovaný, ty vole, že to vždycky přeběhnu. Tamhle je ten exit. A přitom on to tu zase tak velký není, ale ty vole. Něco tu najít. Strašně nepřehledný, no. Tady nebyl to náhodou ten Express? Jo, to byl on. Tak, tady je... Tady je bedna s pojistkou, jo. To znamená, že tady někde poblíž se bude válet náhradní pojistka. Ale já už mám na kraji trpělivosti zase s hledáním. Už potřebuji nějakou akcičku zás. A nemůžu tam dát třeba tu, co už mám? Počkej, to jsem ještě nevyzkoušel. Když ona řekla sama, že potřebuje najít fusebox, co? Já jsem to nezkoušel. Jo, použitý. Jasný, jasný. Že jediný momenty, které mě z té hry zatím baví upřímně jsou, když jako je nějaká ta akce, no. Jinak tohle je... Asi je budu dál, ty vole, seru na nějakou pojistku, jestli ji tady nenajdu do chvilky, tak na to jí jebu. To mi připomíná Assassin's Creed Mirage, vole, tady ty sračky. Hledání mrtek, zdržování hráče, ty vole. Kdyby to bylo třeba aspoň nějak logicky, jo, po tom světě poschovávaný. Když se mi to, že já tady hledám, běhám po tom parku už nějakých, vole, 20-30 minut a pořád jsem na tu pojistku nenarazil.
Tak schválně, ukaž, mrdám vás, vole, bych se tady unudil z prdele, vyrostly by mi tady 4 generace dětí, než to najdu, vole. Tak, ukáž. Jo, je to v nějaký Kalevanites workshop, jo. Jo, tam teprve půjdem. Tak jo, no. A ještě tam psal, že se dá něco sebrat na tom? Tady v tom gift shopu? No, asi ne, to byla nějaká sračka. Tak jo, ještě ta truhla, co? Otázka je, jestli nám ji teďkon dokáže otevřít už jeden zámek vylomilé. Myslím, že jo. Že to je vymyšlen, takže my jsme to museli jakoby první zámek vylomit a teď už to půjde. Když se mi načte mapa, abych se kouknul, kudy máme jít, ty vole. A ještě se načítá takováhle obráz, že se tak dlouho načítá, taky nechápu, ty vole. Tak, půjdeme rovně, pak se dáme doprava. Já se radši kouknu, protože tady budu být ještě 5 minut a vole, švihne mi. No dobrý, tu dál. Staru na to. Jeden zámek můžeme vylobit šrobovákem, druhý ne. Must be locked from the other side. Tak a my tam tady máme dostatek. Už zase začíná být tam se strašná nuda, ty. Nijak. Goes. Jo, my musíme jít totiž druhou stranou, já už to tady vidím. Musíme jít ven a pak po té silnici a jít tam tudy. A tady pak můžeme vyšetřit i ten svůj trailer. OK. Jo, zase v tom parku byli prostě 4 animáci, ty vole. 3 lidi a 1 pes. To doufám, že tam ještě bude něco.
Jo, ještě koukám, že máme, vole. Co jste mohli říct? To jste mohli říct. I need bolt cutters. Potřebujeme štípačky najít. To bychom se pak mohli dostat i do té místnosti, jak je v té policejní stanici. A tam by mě zajímalo, co je. Tady máme nějakou muzičku, že bude nějaká akce, to je super. There's another lunchbox. Výborně. Tak, co mi tady teda? Asi jdeme do toho trailer parku. Pak se sem budeme nejspíš moc vrátit se štípačkama. Tady je cesta, ne? Jo. The page said I'd run into a cultist here. On your toes, Saga. Mayor Setter is not afraid of the rough questions. Drink the water or take a bath ever again. Moonshine. Only drink the moonshine, brother. Don't
look like cultists. That's not helping! I don't feel like myself. Don't know how to fight it. We're too old now. Excuse me. I'm looking for the Anderson trailer. What? Sweetie pie, right on time. Like we were just saying, it's not true. The lies to hurt you and make you weak. Don't believe a word. They believe because deep down, they want to be told what to think. We're different. Rebels! You must stop it before it turns real. Don't be part of the story. Make the story. Start the hell of it! Příběh zase helvete. These old drunks don't seem affected by the horror story like the other locals are. Do they know what's happening here? How do you know about the story? Same as you, of course, sweetie pie. We are family. The Andersons. Vikings. Gods. It's so good to finally see you, Saga. I am your great uncle Odin, and this is your long-lost mortified Thor. Počkej, že to nebyly ty kultisti spíš. He is your grandfather, and I am the old father. Just as crazy as everyone else. Just as caught in it. I need to stay focused. I need to check out the trailer. You have things to do, sweetie pie. We don't want to keep you from your business. You can come see us anytime at our resting place, Valhalla Nursing Home. Another one of those lunch boxes. Reeks of booze. Addressed to me from years ago. Wake was right. The horror story is changing reality, not just people's memories. Ta pizza tady to vypadá chutně, co? Oh, ho, ho. This card has Mom's handwriting. Everything here reminds me of Logan. This could be her room. This is getting too real. Too personal. The Nordic Tales book Mom gave to Logan when she was little. Bon. Logan used to love her music. My newfound relatives. Cozy with the cult of the tree. And that's the clicker. In the hands of the cult, just like the page promised. Carlyvala Knights. That's the motorcycle club the Koskela brothers are in. I'll take Odin and Tor up on their offer and visit their nursing home, right after I find this biker workshop. No.
It's not true. It's just a fucking story. It's not true. Logan's back home. She's fine. Fuck. She's at school. David. I'm in the story and it's coming true. Wake said Scratch would try and hurt me with the horror story. But he said there's still time to stop this. That he can stop this with a clicker. Hey, this is David. Leave a message. David? Is Logan okay? Call me back as soon... Mulligan? What the fuck? Hey! Stay where you are. Mulligan is a cultist? What the fuck is going on here? Čekaj, jsme ještě neskončili s průzkumem. Tady potřebujeme taky bod, Cutters. Já musím jezdit v suda, mám takový nepříjemný pocit. A ještě se podívám do zbytku tady toho. Did I leave the bureau in this fictional reality? A pun book from Ilmo. Are we close in the story? Ale proč nás ještě... Ne. A tam už jsme byli v pokoji, takže tady jsme to projeli celý. Jo, ještě tady. Tady nic. Dobrý, prošli jsme to poctivě. Jdem po Parchantovi.
Ty vole, teď jsem se leký jako svině. A my nemáme ty štípačky, jo. The headline about Logan wasn't real. Don't think about it. The cold has the clicker. Get it? Fix this. Ty vole. Ti mě fakt umí vždycky vylekat. A je to i pěkně udělaný, jak se vám ukážou ty ksichty černobylí. To se mi moc líbí, jak mají udělaný tu scare mechaniku. To je fakt nice. This is the workshop from the photo with the cultists. This is where they had the clicker. If it's still here, I need to find it. Locked. They must be in there. There has to be a way to get this lock open. Další zámek, jo? Tam byly zase ty symboly, takže musíme to tady někde vyčíst. Hey, stop right there. The shape stumbled out of the dark toward Deputy Mulligan. Thornton was doubled over, coughing. A chunk of cold pastrami caught in his throat. Bring it, fucker. Mulligan fired. Thornton hacked the pastrami out of his windpipe, opened fire with his partner. The monster fell. They kept shooting. The thrill of domination. This was the cult of the tree. Not one tree, a forest. Secret knowledge in a deer mask. A last line of defense. Yippee-ki-yay, motherfucker. Bright Falls' fucking finest. They crept over, pulling out their flashlights. The horror. This is Monica from the tackle shop. An innocent woman. Thornton's pastrami came back up. Jenom pro upřesnění, tyhle ty policajti, co jsme ikon viděli, tak to jsou ty ze začátku, jak nám ukazovali to první tělo. Tělo Nightingale. Aha. Takže šipky.
Už tady začne ta muzika? Hej, tak už jsem unavený do piče, tak co je? Myslím, že to je kousek. Jo, to je šipka nahoře dole. Pak jsou takhle protnutý a pak jsou taky nahoře dole. Jasně. This is the cult's hideout. Their headquarters, even? There's a basement. Tady nikdo není, vole. The Nightingale ritual wasn't completed. This is the cult's process. Their ritual. The cult isn't well organized. People aren't following orders. Jo, takže jim se ten light switch vyplavil z toho jezera. Jasně. Tak ho ten gang získal. Tím pádem to víme, super. Jasně. The cult is leaving supplies around for themselves. This will be handy. That's it. Okay. This is one weird cult. Rose. She's that waitress from the diner. Jí sledovali. Číšnici. Okay, ještě něco? Takže do toho sklepa. A creepy basement. Prej nikdo najde jí mrtvolou, tyva, to bylo děsivý. Já si je pošetřím. Hey! Freeze!
Ono zhasne? To je ten vypínač. No! They took it! They're playing with me. I was so close. No. Tak blízko a přitom tak daleko. A taken is upstairs. This was a trap. Já jsem si to říkal, že to bude pasno. Kurva, to je nějaký velký taken, ne? Tak odkud tady na nás vyjede? Teda tady ta oblast je hodně špatně optimalizovaná, no. Ty vole! Počkej, zase kokot s kladivem. Where's that parade float? Tohle je ten damage, co jsme udělali, jo? Ok. Ok. No, ale pojistku nemáme. Pojistku pořád nemáme. Ani štípačky. A tady už jsem to prošel. Takže teď baborať, vole. Možná bych tam mohl dát zase ty klíčka, co? No, se mi moc nechce, abych to nejdřív radši... A tak jo, tak to uděláme. Tak pojď. Tak. Jo, počkej, tady. For later. Okay. Se jim to sekaje v tom menu tady v té oblasti, ty vole, to je taky nepříjemný. Prdele, vole. Tak, číšnice.
think, Saga? That's not right. Protože byl ten rituál přerušen. No to by mělo být... Jo, tady jasně. Tak. To by bylo. Doesn't look right. No, Logan's not dead. Think. Tak, to taky máme. Ty vole, to je papírování, kurva, to je administrativa. Tak. Mulligan and Thornton have the clicker. It's in another overlap. Here in Watery. The clicker was there the whole time. Fucking Mulligan and Thornton. Tohle máme. Tady je ta pojistka, jo? Aha, OK. Mulligan and Thornton are members of the cult. Who's the leader? Brains leaking out like milk. The thrill of domination. Not one tree. A forest. The word. A secret like this doesn't die. Ty hlasy jsou dobrý těch takeů. Tak. Všechno. They took the clicker into the overlap. How do I get it back?
Tak kde je fuse? Proč se tu ty věci musí tak debilně hledat? Proč? To nemá být hlavolom do píči najít pojistku, ne? Přece. Kurva. Jak se pojebal fakt z tohohle, ty vole, to je tak špatně vymyšlené. Nic, to bude snad teda nad náma, no. Ne, to je prostě u toho. Jo, tady ještě manuskript a tady je kult stash. Tak tam se dojdu. I feel bad for these guys. Co hodí tyhle, tady taky nic není, ale... Tak to bude dole teda? Tak je to dole všechno. Všechno je to dole. Ale já už fakt nevím, ale... Tohle je jako šílenost, píčo, ty vole. Jo, počkej, oni to tady psali, ne? Že to je v té poslední... Jo, takže na jedný z motorek. Jo, ok. No tady na stole. To prostě... A to jsem tu kolem toho stolu chodil několikrát, prostě toho si člověk vůbec nevšimne. A fuse. Oj, I can oj. use this to get the espresso express working. Oj, oj. Tak a teď mi ještě ukažte tu stežku a ten manuskript. Ještě dneska, please. Je přímo u zdi, jo? Před náma malinko napravo.
Ale tady nic prostě není. Já jsem nikdy v životě u žádné hry neviděl takhle špatně udělaný systém nějakého sbírání, hledání. To je prostě úplně... To je dno, tohle. To je dno, vole. Nebo že by to bylo ještě v té kapli teda. Tak je to v té kapli a přehlíd jsem to. Asi jo. Tak já tam ještě jdu. Já už ani nevím kam jdu, vole. There was another overlap here in Watery. The parade float was the key. Mulligan and Thornton had gone there, taken the clicker, left this monster here to stop her. There's an overlap here, like there was at Cauldron Lake. Mulligan and Thornton are like Nightingale. Inside, waiting. And a parade float is the key. Saga had read about it. The trap. She knew what was waiting for her. The moment she saw the giant, she knew she wasn't ready. You let Logan drown. The weapon it carried could crack her skull like a brittle egg. Brains leaking out like yolk. Everything she loved, lost. Everything she was, lost. We will watch it eat your mind. Reading this made her sick, but the fear was sharp when she faced it. There was another overlap here in Watery. The parade float was the key. Mulligan and Thornton had gone there, taken the clicker with them, left this monster here to stop her. My nám to rovnou mohli přečíst celý a nejenom tu zkrácenou verzi, ať to nemusíme pak pouštět znovu. Mulligan and Thornton were fine earlier. How did this happen? A terrible mistake. Shadows crept over Mulligan and Thornton. Shadows on their faces, filling the shape of them. Bright Falls fucking finest. Shitty pastrami sandwich. Mulligan and Thornton became like Nightingale. Tak, a ta stežka? Ta je buď mimo, zvenku z té budovy. Já ona bude asi zvenku. I když... No tady nalevo ji nemám, to bych musel mít nad sebou. A tam taky není, že jo? Dobrý, tak můžeme jít pryč tady z té dílny. Hele, možná bychom to mohli ale uložit a načíst, protože já mám pocit, že se to seká víc, než by fakt jako mělo. Ta hra je tak funkční hezky, co? Já pustím znova.
Dobrý, jdu ven. Tady toho skladu jsem si užil dost. A za celou dobu tam jeden týpek s kladivem, no, který byl hrozně easy zabít. Škoda. Kde by mohly být ty bolt cutters, co? Počkej, kam vede tamhle to? Jo, to jde zpátky do toho parku. A to je zase nějaký hledání, ty vole. To bude ten lighthouse. To bude ono. Je zvláštní, že psali, že ta pojistka byla na jedný z těch vole motorek, co? Nevadí. Tady bych teda čekal, že najdeme bolt cutters, no. And now, I just want to clear something up from our last broadcast. There was some talk, an off-color joke of sorts about Winnie Davis of Davis Family Beef Jerky being dead, which of course is a bunch of hogwash. Takže to je nějaký stealth, ty vole, nebo něco. Tak to bylo hrubě vedle. Oj, oj, oj. Teda to mě mrzí, jak tam mají takový ty
Ty hranice hned kolem toho obličeje s tou krví, to má skoro každá ta mrtvola. To je dost nedodělaný. No, dáme jsem zapomněl belínku. To je spíš pro Alana, ne? Potom na ty znamení. No, to takto nemám chuť řešit. Another cult stash? Je takhle. Jo. Počkej, takže... Nevím, už půjdu spát, už jsem dneska z toho fakt unavený, z toho věčného hledání, ty vole. Ještě mi přijde, že cokoliv ti jakoby tomu náč nějak naznačit, prostě, že tam mají fakt, že to vymýšlí nějaký dementi, ty vole. Jak to uděláme spíš teda tady odseď. Tamhle to jako nic? Nebo... No, nic. Jdu to zabalit, přátelé, dneska. Už jsem z toho unaven. Já většinou i ty hry dokážu udržet, jako prostě tady je další nějaký. No. Když jsou zábavný, ale tady fakt, tyhle, i po těch 10 hodinách je to pořád takový, jaký to bylo, no. Nic moc. Takže to jdu uložit. Jdem to zapíchnout dneska.
Je škoda, že je tam tolik času věnováno těm prostě za mě moc nezábavným věcem, no. Protože kolik máme? 11 hodin odehráno. Měli jsme tam nějakou pauzu, tak 10,5 hodiny máme odehráno. A za tu dobu tam byl zajímavý příběh tak půl hodiny a akce taky půl hodiny. Jo, takže z 11 hodin cca to bylo hodinu jako fakt dobrý, ale jinak je to prostě celkem nudě, no. Za mě. Zítra budeme pokračovat, no, uvidíme, kam se to stočí. Snad to i za toho Alana bude lepší, no, ale prostě... Takováhle hra musí mít to story fakt podle mě jako zajímavý a zábavný, aby to toho člověka jako chytlo. A tady to mi přijde takový zatím prostě nepromyšlený, no. Hodně blbě se hledají věci. Fighty v té hře prostě téměř nejsou. Je to strašně vzácný, že tam na někoho narazíte. Škoda, no. Jako fakt, furt se to nezměnilo, furt je to pro mě jako 5 z 10, no. A rozhodně bych to nedoporučoval kupovat, ale doporučil bych na to kouknout, když se vás zajímá ten příběh. Takže tak, no. Už jsem unavený, zítra se o tom pobavíme dál. Dostaneme se dál, uvidíme, jak to bude vypadat v té druhé půlce. Protože první půlka začne pěkně a pak se to strašně táhne. Bez nějakých zajímavých story momentů. Takže tak. Tak jo, přátelé. Mějte se krásně. Přeju vám dobrou noc. Jeli jsme do 4 do rána. Progres jsme udělali celkem dobrý, i když si myslím, že by ta hra mohla fakt jako utíkat mnohem jako rychleji. A to já mám rád, když jsou hry delší. Ale tady prostě děláte strašně moc věcí, co jsou úplně jako zbytečný. Což mi přijde hrozná škoda, no. Takže tak. Tak jo, přátelé. Opatrujte se, uvidíme se zítra, nebo vlastně dneska, či už jsou 4 ráno. A do té doby, peace.